Zdraví vás Maldru dalšího streamu ze Starfielda. My teda pokračujeme na levelu 55. A to jest misi Karminový flotily. Alias příběhovou linku. No a to není příběhová linka, on je to spíš jako vedlejší. Je to vedlejšák, ale i tak. Takže co pak tady máme? Frakce, důkazní břemeno, jasně, odníst důkazy a tady pokračujte na povrch Suvorova. Jdeme na Suvorova. Máme si vzít něco proti chladu, což mám. About time you got here. I told you you were wasting your time, Del. Yeah? We will see. And Mathis, I am running things around here, so keep your mouth shut. You got that? Fine. All right. Listen up, because I am only going to go through this once. We are here to dig up any info about Grix's legacy. We are not here to scrap for loot. Whatever you pick up, don't think, don't get creative, bring it straight to me. Before he touched off the riots, Crick spent time behind bars at the lock. If he cooked up any sort of a plan about his legacy, the trail has to start here. Oh, I don't know. I was really hoping for a huge sign on the wall saying, Crix's legacy clues here. Do I have to spell everything out? Look for data slates, notes, terminal entries? If you wrote a poem on a piece of toilet paper, I want it.
If that was supposed to be a joke, I am not laughing. Don't worry about laughing, Delgado. It'll be a goddamn laugh riot when I split open his head with a crowbar. All right, that's enough. If either of you want to fly with the Crimson Fleet, then you need to follow one simple rule. When you're on a job, you do exactly what I say. No questions asked. If that doesn't work for you, just say so, and I will leave you on this ice ball without a ship. You will be dead within hours. Yeah. Oh, and there's one more thing. Your little friend can tag along until we get to the outer doors of the prison, but I will be damned if I'm letting them inside. We have a lot of ground to cover between the landing area and the lock, so let's get moving. Můj robotický přítel může jít jenom chvilku se mnou, ale pak ho už ho tam nepustí. To je bída. Desítky. OK. Lepidlo. Nekecej. Lepidlo beru. Kdeže to jsme? Suvorov, systém Krix. To jsou 20. Smažíme tím, že jo. Laserem. Nebudeme na ně plejtovat náboje. A zdravíčko, Rady. Stále nepěstuješ lepidélko, čím si ty letadýlka slepuješ, k čemu je cucháš. No, nemám, no. Ještě jsem si nepostavil nějakou tu hydroponickou tu blbost na kytky a ani nevím, jakou kytku bych tam měl dát. Přesně. Kde se kupují semena, nebo jak se to pěstuje, vůbec netuším, hele. Ty jsi včera zašel pro lepidlou hups. 600 lepidla, to si děláš srandu. Kolik se sklízí z toho? Kolik se sklízí z jedné kytky, nebo to? Já bych jako lepidlo docela potřeboval, no. Hele, na New Game Plus už tuhle chybu napravím. Exoskeleton damaged. Didn't even break a sweat. Jen ve skleníku zvolíš, co chceš aktivovat. Aha. Je to jako těžibka, udělal jsem 3 střední skleníky, 3 extraktory na vodu, propojil to, vše napojil na jednu velkou bednu a už jen čekáš. Jasný, takže proto třeba jsou planety, kde prostě máš jakoby těžbu té vody a takhle. Já jsem si říkal, proč na to lidi takhle jako to. A ono jde o to, že s tím potřebuje zalejvat ty kytky. OK, chápu. Here we are. The place where Jasper Griggs laid the groundwork for finding the legacy and eventually the Crimson Fleet. The lock.
Na tom Gagarinu máš krom toho lepidla ještě možnost výplně a vlákniny. Hele, vlákninu tu zesbíráš úplně všude. Výplně? Popravdě mě to furt ukazuje, že ji na něco potřebuju. Ale když pak vlezu do toho, do jakoby výzkumů, tak prostě nic. Membrána, toho je taky hromadu, ale polymery. A našel jsem planetu, kde vyloženě jsou kytky, z kterých padají polymery. Tyjo, tam toho je úplně mrtě. A zároveň je tam i jakoby potvora, z který padá lepidlo. Je to Arcturus 2 v systému Arcturus. Tam jako je to úplně super. Tak, oseční paměť, inženýrství zahrnuté, místo staré, nemůžu věřit, že ještě stojí. Yeah? Oh, good. I don't want the place collapsing on us. I've been down here several times in the last few years. As long as we keep the damage to a minimum, we shouldn't have any problems. All right, let's keep moving. Standing out here isn't doing us any good. Tak si tam udělat skleník a výběh a můžeš těžit obojí. Je pravda, že mě strašně ale omezuje polymer a lepidlo. Jako tato lepidlo potřebuju úplně na všechno, abych mohl jít dál, jo, ale... No a taky mě omezuje samozřejmě skill point, jo, protože třeba nemám... Co je tohle? To je taky asi dobrá věc, ta geologie. Neobvyklých a neorganických zdrojů, nebo třeba botanika. Třeba botaniku nemám, takže já stejně ani nemůžu pěstovat, viď. Pomocí skeneru se o nich rychleji dozvíte informace, no. Kdybych možná měl botaniku naplno, tak nepotřebuju oskenovat tolik kytek, ale stačí jich jenom trocha, no. Já se fakt těším na New Game Plus, jako. Skafander, chemii ještě vůbec nemám, hele. To je právě to, no. Zoologie taky, jo, tudíž nemůžu prostě chovat zvěř. Záleží, čemu se chceš věnovat, no. Jsou vlastně dvě omezení, naskenovat danou kytku zvíře a postavit to na stejné planetě. Jo, takhle, takže ty to nemůžeš prostě postavit někde na jiný. Nedej bože na nějaký nevhodný. A couple of hundred at least. Might not look like much, but it was better than trying to survive on the surface. Even with the heating on, this place looks like a goddamn dump. Now you know why the prisoners got fed up and looked to Cricks to lead them out of here. And that's how the Crimson Fleet began. Yeah, I've heard the story. It's not a story, Mathis. It's history. Remember that. Now, keep you. Ty do toho New Game Plus vůbec nespěcháš, když vidíš, kolik toho hra nabízí, mám obavy, abych se o něco nepřipravil. Nemůžeš na jiné planetě, ty to nabídne zase místní faunu a floru. Je to jako se surovinou, nemůžeš ji těžit na planetě měsíce, kde není. Aha, chápu. Could you imagine being stuck under a ton of ice like this for the rest of your life? Yeah, sure. Must have been awful. Better them than us, though, am I Až right? do kecaj, tak něco povím ohledně toho New Game Plus. Did you hear that? Something's out there. Jo. Metabolický činitel, lepidlo, ale hlavně musím polútit, no. Tady z nich je lepidlo, z těch potvor.
A dost lepidla. Nepoužíváš sílu, tady by se to hodilo. To je pravda, no. Já mám nastavený kyslík a ta gravitace by byla asi fajn, no. Takže si dám inventář. Třeba ta gravitace by byla cool. A těch sil už mám víc. No, jinak co se týče toho New Game Plus, abych dopověděl. Tak hrozně lidí se do toho hrne. A někdo mi tady říkal, že v tom New Game Plus je prostě něco. Ale nevím to, jo, nevím co. Nemám to spoilernutý. Jo, protože jsem to nechtěl vědět. Ale prostě je tam něco. Vím, že tam získáváš mnohem rychleji XP. Potom v podstatě tam máš... Zůstávají ti ty perky, takže tím líp. A tím, že dostáváš rychleji XP a i ty perky. Samozřejmě logicky rychleji získáváš, tudíž prostě jsi silnější. Ty brďo, Explorer batoh 70, odolnosti do všeho, pěkný. Něco tam prostě ještě je, no. Já nevím co. Proto já teďka chci udělat ještě tu flotilu. A ono pak už jako asi nemáš co zase. Jako hromadu věcí máš dělat jakoby ve stylu, že prostě můžeš chodit po planetách a objevovat, jakoby dělat to, co prostě dělá ta, že jo. To, co dělá Constellation, to znamená prostě synchronizovat si je na 100%, to znamená prostě wow, 176, 180, 184, hezký. To znamená poskenovat všechno, rostlinstvo, faunu, nerosty, pokud to tam je, že jo, a takhle udělat všechny planety, které jsou ve všech systémech. To je jediný, o co se ochudíš, ale tak to stejný můžeš udělat i v tom New Game Plusu, že jo. Mimozemský čaj boba. Hezký, no. Ale jako zase na jednu stranu máš pravdu, že nemá smysl se tam hrnout brzo, že do New Game Plusu je dobrý se vrhnout, až když máš třeba nějaký perky ještě, víš, já bych potřeboval tak aspoň 10 levelů. Ještě prostě rozdělit zhruba 10 perků, pak klidně, pak už by to bylo v cajku. Říkala mi, že tam nikdo není, jo. K tomu tak moc nevěřil, ale... Polytextilie, komunikační relé. Už to bohužel víš, takže se tam nehrneš, dokud máš ty větší úkoly tady, jasný. Ale já v podstatě, jde o to, že já už budu mít hotovo, že jo. Jo, já v podstatě už, jakoby co se frakcí týče, já mám vlastně ty frakční úkoly. Tak mám hotový ten Ryujin, mám hotový UCčko, mám hotový Freestar Collective, Constellation je jakoby s hlavní příběhovou linkou, takže to se prostě bude dělat. A teďka momentálně dělám teda tu karminovou flotilu. A víc jako podle mě tady asi frakcí není, nebo nevím o žádný jiný další.
Tak jo, pokecáme s šéfíkem. Must be a nest. I bet these things are crawling all over the place. Yeah, and their buddies probably heard us firing from about a kilometer away. Vanguard, jo. Hallelujah. To je UC Vanguard, ne? Jsou ti UC? Já jsem si poslední 2 rychlé sloty, co jsou na 0,2 dal bind na F1, F2 a mám tam 2 nejpoužívanější. S tím můžeš mít víc sil, takhle bindovaných. Já myslel, že sílu máš prostě jenom na jednom. Come on, haven't got all damn day. Think about it, genius. We just unleashed hell on these things. Dobré ránko, Shiloh. Dobré, How dobré. far the sound of gunfire carries, especially on a barren ice ball like this? If we weren't on this job with Delgado, I'd drop you for saying that. Enough already. I should have known better than to bring both of you at the same time. Now let's see. Looks like we are inside some sort of prisoner transfer area, but everything is locked down tight. Since you are such good friends, why don't you and Mathis head up to that control room and see if you can get some more of these doors open? Jako by to bylo pár hodin, co jsem ti naposledy slyšela. No ono je to pár hodin, Shiloh. Jsou tam nějaké závorky na klávesnici. Kde pak to je? Nastavení. Mapování kláves. VSAD. Primární, sekundární. A tady máš prostě sílu, že jo? Jo, takhle. Primární, sekundární. Ne, primární, sekundární, to je to stejný. Buď toto funguje na Zetku, nebo to funguje na numpadu. A pak máš takhle rychlý tlačítka, no. Já nevím, jako jestli sílu můžeš vyloženě přiřadit takhle. Jo, dáš si oblíbené, no fakt, je to tady. Takže jo, ty těch sil můžeš mít kolik chceš v podstatě. Svým způsobem. Takže kyslík si můžu dát na 3. Antigravitační pole můžu nechat na 2. Ukáž, funguje to? Nefunguje. Kyslík se prostě přehodil jenom. Když podržíš G, já mám G granát. Já to mám na Qčku, ne na Gčku, ale... Jo, tyhle ty závorky, jo. Tu rychlo spouští Z, ale pomocí F1, F2 přepínáš. Jo, takhle, jasný, rozumím. Jo, vlastně, jo, už chápu. Ono to nutně nemusíš mít na závorkách. Já to můžu mít jakoby tady, numpad 1, 2. Jo, to je, když přepínáš granáty a to. Jo, ty si vlastně navolíš třeba 4 síly a můžeš je mít klidně 4. Jo, já si to můžu dát, já mám totiž razer nagu a mám na palci 12 tlačítek, takže teoreticky si vlastně na 1 můžu dát gravitaci, na 2 kyslík, na 3 ještě klidně něco jiného. Teoreticky. Jo, a já jsem si teď vlastně přepl na kyslík, přestože jsem měl tu
Přestože jsem měl gravity. Jasný. Počkej, takže numpet 4 bych si mohl dát třeba 1, 2 tady. No to ne, protože já to 2 chci aktivovat. Já vlastně zetkem střílím 1, 3 a 2 použít. Takže tady budu mít atmosféru a tady to si přebinduju. Takže jenom vteřinku mi dejte. Počkat, ovládání, mapování kláves. Jo, síla aktivace je 2, ale my chceme tady. Numpet 1 a 3, super. Takže teďka, když dám inventář, dáme sílu a antigravitační dám přiřadit na 1. Tak teďka vlastně přehodím 1 a použiju. Jasný. 3 použiju a kyslík zase. Jo, nemůžu, protože mám vyplejtvanou tu, ale mělo by to fungovat. Včera zkoukala na pár minut prvního Sinking City, jestli to takhle půjde dál, v novém roce bych to mohla mít hotové. To jo, no, jestli jenom na pár minut, tak to je špatný. To chce zhlídnout vždycky jeden díl. Zdravíčko, ty si jdeš pro další loď. Nevím, jestli od Karmínové flotily nějakou dostanu, ale minimálně další loď jsem dostal. A jakože dobrou loď, když normálně doděláš Freestar Collective. To bych doporučil prostě jít jako první, tam dostaneš fakt skvělou loď. Na konci, když to doděláš. Je teda pravda, že ten konec je takovej možná těžší. No, těžší v uvozovkách. Je tam prostě hroznýho boje. Budeš přetížený jak cip. Ale prostě, když to dokončíš, tak jakože wow, co za loď tam dostaneš, jako není lepší než ta moje, ale pokud nic jiného nemáš. Já nevím, jestli se teď dá dostat do lodí. Jo, dá, hele. Tahle, Star Eagle, podívej se na to, jo. EMko, lasery, rakety, prostě. Jako jde to přehodit ty zbraně, ale prostě motory, štíty, taky slušný gravitace. A je tady cargo 3000. Trup je 900, jako, a je to jenom Ačková loď, jo. Jenom Ačková, takže ji můžeš řídit hnedka. Jako tohle mít prostě ze začátku, tak prostě bomba. A jej dobře vypadá, no. Nevím, jak se s ní lítá a tak, ale prostě vem si, že si uděláš ze začátku Freestar kolektivy a dostaneš tuhle bombičku, tak prostě ušetříš strašných prachů. Nemusíš dávat 300 000 za Dragonfire. Ale ten je zase dobrý, jako no. Ale zase ty prachy můžeš jako udělat tak, že si postavíš svou loď, že to předěláš, no, nebo budeš používat tuhle, nevím, no. Otázka je, jak moc těžký je ze začátku dokončit ten Freestarter kolektiv, no, ale tak nemělo by to být snad nějak těžký. Tak jo, jdeme dál. Tady jen tak jako neslakuju. Ježíš, mě to tady zavalilo s tímhle šmoulou, jo. This ice and rock must be several meters. Damn it, we're cut off. Hey, Del, can you hear me? Del. Shit. Tádaň mě může slyšet. Well, this is just great. The hell we supposed to do now? Držíme se plánu. Who gives a shit about the plan? Let's face it, we're on our own now. Why? Because that's what his loyal little soldiers are supposed to do? The hell with that. I have a better plan. We use this opportunity to take out Delgado, and at the same time, make some serious credits for ourselves. Yeah, we're doing this right now.
Or maybe we should wait until the next time we're on an alien world and separated from Delgado by an icefall. Jestli teda Franku tady za Karmínovku potom je další loď, tak jedně dobře, no, protože do achievementu pak máš aj, že musíš vlastnit 10 lodí. Tak aspoň je nemusím kupovat. Ale může aspoň nakrást, takže jako taky se to dá. We bide our time, and when the moment's right, we hit him with everything we've got. Even the almighty Delgado won't stand a chance if we work together. Oh, come on. We're just a couple of rooks. When are we ever gonna have a chance like this again? Let's pretend for a second Delgado's correct, and there's information here about Crix's legacy. Once we get rid of him, we'll dig up the garbage ourselves and sell whatever we find to Neva. We'll be rolling in credits. No jo, ten přemýšlí samozřejmě úplně přesně jako pirát, no, prostě jenom kredity. Těžká zrada, všechno. Hell no. Come on, we both know anything we find here about the legacy is going to be a dead end. If Neva wants to spend the rest of her life chasing ghosts, let her. We got more important things to do, like spending all of our money. No way. Listen to me. We're going to be handing Neva leadership of the Crimson Fleet on a platter. She'll be thanking us for getting rid of Delgado. I mean, come on. I'll bet you a month's share that he's never been this vulnerable. It's perfect. Are you crazy? I'm no rat for Delgado. I'm busting the ass to become one of the Crimson Fleet captains, just like you. And in case you missed it, that icefall trapped both of us in here. Unless we find a way out, no one's reporting anything to anyone. Ever again. Oh, fine. Suit yourself. You know, for a second there, I was almost starting to respect you. Now, let's find a way out of here. Získat čekající následovníky, takže co pak to tady teda máme? Jdi do řídící místnosti. Bedna se zásobami. Super, batoh a to je všechno. Nějakej nabroušenej frajer. Sadím se, že mě bude chtít zradit. Začne do mě kropit, nejlíp dozad někde, prostě nevím. Aha, roboti to odnesli. Screwing around and pick up. Damn it. Is anyone there? Use the intercom up there if you can. Jasný, jsme tady, ale já teď lůtím. Na tebe nemám čas. Waiting to hear back. Answer if you can. Anyone still alive up there? Come on, we need these doors open. Hello? Hello? So the two of you made it, huh? Well,
brush the dust off and listen up. We have obviously been cut off, so I need you to do two things. First, I want you to keep looking for a way to open the rest of the doors down here. Otherwise, I'm not going anywhere. And second, try and dig up whatever you can about Jasper Cricks. You both got that? Huh. I like your attitude, Rook. I'm going to be keeping a close eye on you. And tell Mathis not to get any bright ideas, or I will gut him myself. Přesně, takže mu je jasný, že ho chce zradit. Tak. Co pak tady máme? Zpráva. Přemístění vězně 5. třídy, extrémně nebezpečný, vysoce násilný, Jasper Cricks. Všechny dveře byly odpečetěny. Paráda. To znamená i tyhle. Attention. Lockdown mode has been rescinded. A vy už máte karmínovku někdo hotovou? Řekl bych, že Frank asi jo. Když říká, že si jdu pro další loď. Uvidím, OK. Tak, žádný časák jsem zatím nenašel, což je škoda. Takže další zpráva. Jsou takový nějaký ptákoviny, to jenom proklikáme. A obnoveno napájení bloků. Looks like there's a guard tower overlooking the cell block. We should check it out. Zatím je to v klidu, člověk by řekl, že nás tady budou teďka napadat nějaký ty potvory. A ono nic. No co? Oh my god, tože jako vážně. Brokovnice s částicovým paprskem, to je přesně to, co mám, ale jakože ta damage? 300 plus 102? Oh my. To ne. To ne. Tak to hnedka vyměníme, hele. Ukaž. Ukaž tu krásku. Kde seš? Tohle je moje, jo. Jenom 79 a 230. Vím, že jsem měl nějakou, nebo možná tam je vylepšení zásobníku, který mi tu damage ještě zvedne. Ale prostě jakože... To je úplně to samý, že jo. 1 ze 7 a tam má 0 ze 7 modifikací. A prostě damage úplně... To štípne, no. To někoho hrozně, ale hrozně štípne. Počkej, já tady mám někde ještě... Ten rotačák, ne? Nebo jsem ho někde zahodil? No, já jsem ho asi zahodil, no. Nevadí. Ta prostě bude úplně... Hezký.
Kam jde frajer? Nebo spíš nejde, už jde. To je úplná škoda to na ně tady plejtvat. Dopis, autentický rozdělovač, nulový drát. Tady je konec. Ok, tak jdu dobře, nebo? Tu jsi teda nenašel. Ta mauna ještě půjde víc upravit. Právě no. Ale ta broxna, ta se dá ještě právě upravit víc a tam právě máš nějaký, že ti to ještě o dost víc zvedne damage. Nějaký to rozšíření zásobníku většinou to dělá, no. Jsem vzal nějaký nový zboží, no. Puška, jo, Beowulfka. 99 fyzickýho. Žádný jako podezřelé ukradené zboží. Aha. We got a tip from an inmate about some equipment being stolen from one of the supply rooms. We did a thorough sweep of the place and came up with 2 mining lasers and several power packs missing. After the alarm was raised, all of the inmates' cells were searched, but we turned up empty-handed. I have no idea how the inmates were able to get into that storage room and hide that gear without being picked up on camera. I'm starting to suspect that the inmates could be receiving help from some of the staff of this facility. Jako co jsem měl možnost vyzkoušet, tak právě ta bouchačka, nebo tahle broxna je jedna zatím z nejvíc brutal zbraní asi. Nějaký kredity, náboje, poznámkové bločky. Jinak tady jsou asi hrozný ptákoviny, jinak no. Poškozený interkom. Pokračujeme, ať se někam dostanem. Když to se těžko říká, jako no, když tady jsou prostě takový dobrůdky všude. Se tady prostě nechce nechávat, no. Nehledě na to, že tady můžu najít, aha, vyžaduje klíč, jo. Nehledě na to, že tady můžeme najít, teď to chci říct, časopis. Ceny v obchodě se trvale snižují o 2% a trvale prodáš předměty o 2% dráž, kromě všech ostatních bonusů, super. Takže to je něco, co můžeme mít přímo z perků. Potřebuju to všechno. Tak si nestěžuji. Tak, náboje do broxny, já nevím co všechno. Kredity. Tady už asi nic jiného nenajdu. Tady zamrzlý sprchy. No jo, už jim to netopí v kotli, tak prostě smolík, no. Lepidlo, lepidlo, přesně to se mi hodí.
Teď jako popravdě nevím kam přesně. Aha, potřebuji tamhle na tu věž, to znamená... Všechno, co je tady, bych měl spíš jako... prozkoumat, no. Tak. Teda tady je lékárníček a všeho možného, to je děs. Digitální paklíč. A různé jiné ptákoviny. Kdyby mi dali radši nějaký jiný věci. Dají se mi se běžet ještě jednou? Já myslím, že ne. Hleda, že by si třeba zrušil těsně před koncem. Pak asi jo, že bys dal jako abandon. Já myslím, že to jde, ne? Ale ještě se musím podívat, nejsou si tím úplně jistý, jo, takže... Počkej, dá se to takhle a pak takhle. Určitě bych chtěl papat z téhletý vidličky, no, která je tady strčená v tom hajzlíku, no. Vyžaduje počítač, jo. Aha. To je zajímavé, že jsem neotevřel všechny cely. Ale... jsem zrovna nechtěl, ale stalo se. Třeba kyslík, no. Vzhledem k tomu, že už jsem právě přetížený, tak... Hej, to je zase bludiště tady, úplně ale šílený. Jo, a tady už jsou zase pod tou věží někde. Jsem přišel zase z nějaký úplně jiný strany. Ach jo. Z toho by se člověk... Jo, ale ve výsledku se můžu dostat i tak k té věži tady zleva.
polymer z nich aj padá, jo, no nepovídej. Takhle. Nějaká jednička tady je, hele, není tady žádná jednička, takže to nemůžu udělat. Ale můžu udělat tohle a teď tady 2. Super. Pak potřebuji 1, 2, 3, 4 od sebe. Což by mohly být... No, tohle odmykání, to je utrpení. Prej to tady někde půjde, ale zatím jsem se netrefil ani do jedné. Tady. Pak potřebuju takhle 4. Ach jo. Hej, tohle je utrpení. To je docela těžký ten. Počkej. 1, 2, 3, 4. Ty potřebuji tady 2. Tam vůbec nevidím. Takhle to tam nejde, takhle to jde. Tady dám jeden automatický slot. Prejo. Bingo. Tak jsme malinko pokročili. Tři a 1. A pak tady 1, 2, 3, 4. Tohle je šílený. Tady jo, takhle kvůli té zbraní, co jsi našel.
Jako já nevím, já jsem to nikdy neskoušel, ale jako quest se myslím zrušit dá. Ještě se radši podívám jednou. 3 a 1. Takhle 3 a 1 nemám. Ale 2 a 2 naproti, jo. A ty tam nepasujou. A bože, mě už z tohle hrábne. Takhle 3 a 1 nejde. Dobře, dáme to takhle. Jo, a takhle. OK. Automatický sloty někdy fakt pomůžou, protože tohle je... Někdy fakt jako nedokážu vymyslet. Nárazový granát. To za to ani nestálo. No nic, hele, pokračujeme k té věži. Tvrdím na to. Tady toho je tolik, až to hezký není. No a i když nahodit tady nějakou tu energii by nebylo špatný. Ale vyžaduje klíč. A já klíč nemám. Leda, že bych prostě někde ho našel, no. Neděl bych se, kdyby byl v té věži. Další zbraně. Jako pokud je nějaký mod na nějaký odmykání, tak já si ho asi fakt stáhnu, protože... To hrozně zdržuje tohle. 1, 2, 3, my jsme bratři, tak hotovo. Tady jsem už byl, že jo? Jelikož jsou tady otevřený ty cely. Tak jo. So, have you changed your mind yet? Nemůžeme se k Delgadovi přiblížit, o čem to mluvíme, přestan to vytahovat, nebo nás oba zabije. Yeah, right. You saw it back there. Those things, whatever they were, they've probably ripped him to shreds by now. Did the job for us. And if they haven't, we can still handle the job. We just have to get our hands a little dirty. Wouldn't be the first time, am I right?
Of all the people to get trapped here with, why the hell did I get stuck with you, huh? Fine, have it your way. So, now that we've made it to the guard tower, what's our next move, genius? Keep doing what we've been doing. Right. Glad I asked. I suppose we should start off by searching the tower for the location of Crix's cell. If he stashed any useful information, it might still be hidden somewhere inside. Já si stejně myslím, že to je nějaká zkouška, že vlastně na té základně nám říkali, nebo tam frérka říkala, že zase tyhle nováčci semka chodívají pořád, že jo. A že hrozně málo jich přežije, takže já si myslím, že tenhle je vždycky zvyklá. Co je tady to získat čekající následovníky? To je jedno asi. Najdi Crixovu celu. Že prostě tenhle ten je zvrtal a prostě oni neprošli zkouškou a on je tady odpálil, že jo. Tak, kredity. Dej sem tu přilbici. Digitální klíč bezpečnostní. Takže, zpráva. Najdi skrýš v celé, super. Rizikovej, bla bla bla, ovládání spínačů. Odemknout spínač, odemčeno. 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 Evidence vězňů. Place to start. Takže tamhle cely máme. Jak se tam dostat? Vyřešeno. Prvně zaběhnu asi sem, protože to vypadá, že je to mnohem schůdnější. Říkám, že to jenom vypadá. Nevím, jestli to tak je doopravdy. Hrabě Monte Cristo, aspoň tady měl docela pěkný počtení. Oliver Twist, sakra, vězni tady čtou takovouhle literaturu, jo. Pickvickovy spisy. Potřebuji dostat tamhle dolů. Jo, zdá se, že se mi to povedlo svým způsobem. Najdi skrýš v celé a otevřete celý v bloku. Vyžaduje počítač. Teď jsem to odemčel, ne?
this again. Zavírá se pomocí počítače. Hej, co tohle je za misi? Z toho by člověk... Víte co? Já potřebuji otevřít tu celu, ale kde je ten komp k tomu? To absolutně netuším, hele. Že bych řekl, že je to v té řídící věži, ale... Odnos na potraviny. To hra tady je kreditu. Čemu to potřebovali? Hráli pokera slíkacího. Mně se to odemykání hned nelíbilo. Mně jako jo, ze začátku jo, že to je funny, že prostě trošku potrénuješ hlavinku, ale ono, když toho máš pak odemykat tolik, tak už je to spíš otravný. Jak se ten mod jmenuje, Franku, prosím tě, že bych si ho rovnou našel. You're not strong enough to carry all that. Tak, dobře, to bych asi měl taky. Celu mám. Tady tu celu taky mám. Tady mě to ukazuje, že mám něco najít. I swear, I am never putting ice in. Tady nějaký tajný spínač nebo něco? Zavřít. Aha, pozor. Vypačte základnu, nechte to být. Bingo. Bumped into someone in the mess hall yapping about a ship carrying a fortune in credits. I know it's usually bullshit, but he seemed to have details. After striking up a conversation, I found out the ship was a Galbank transport named Legacy that went down in some remote system during the war. This is exactly the score I'd been waiting to find. I need to contact Carter to let him know it's time to get off this rock. He'll help the mining detail slip into the utility closet in the ventilation room. That's where we'll dig. Not up, but through. Right to the armory. Carter mentioned that security keeps rotating codes on all the terminals in the lock, so we'll have to coordinate this carefully. For now, we'll continue using his locker in the showers area as a drop point for the code to the utility closet. By this time next month, I should be out of this dump and uploading those creds into my account. Delgado was right. Criggs must have hit the Galbank transport and stashed away the money or something. We play this right. Radši si to uložím, kdyby se tady něco stalo, musel jsem tady bloudit znova tohleto všechno, tak mě normálně střelí. Tak. A ještě teda zkusím jednou zajít do té věže. Jestli jsem tady něco nemysnul. Co se týče otvírání nějakých cel nebo něco takového. Protože
Složka, nějakou kartu, že jo, víte co? Hele, tady jsem nechal náboje. Dobře, zase odmykání, tentokrát mistr. I'm master, tohle je jenom v druhý. Tohle je jen v druhý, třetí. První, druhá, jo. Bude spíš ta druhá, nebo tahle. Ne, blbě. Dobře jsem to měl, ach jo. Tu už těch zpátečnických moc nemám, no, digitálních paklíčů 9. Vždycky, když dám zpět, tak vlastně zlikviduji jeden paklíč, no. Možná budu muset dokoupit někde. Tak, raz, dva, tři, čtyři, tohle je docela jednoduchý zrovna. Kde jsou ty tři? Tady. Tak. Máme nějaký dvě naproti sobě? Nemáme. Takže 4 se nedají. Máme dost jedniček naštěstí, takže... Jsme tam. Nemáš ho, ale narazil jsi na něj. Já si ho asi fakt pořídím, protože tohle... Ovládání spínačů. Všechno je v pohodě. Že tam ta jedna celá prostě chtěla PCčko, že jo? Otevření, no tak nic, no. Prostě půjdu dolů a budu doufat, jinak si budu zoufat, no. Aha, tady je spínač, uvolnění buněk. Tak jo, chápu. Už potřebuji najít jenom tu spodní tady. Asi. A jak se tam dostat? Samá slepá ulička. Při první příležitosti skočím někde dolů. No, a jsem tady. Ani to nebolelo. Zase vyžaduje počítač. Děláš si ze mě. Tak jo, teď se dostat tamhle k tý. Hop. Kód skříňky. Okay, Carter. Confirming that the latest code to the utility room is 486111071. The mining crew tells me it'll take them a week to cut through the ice, so I'm giving you that long to square your end of the plan. When the tunnel reaches the armory, I'll get my people to start a riot. When you hear the fireworks go off, get your ass to the shuttle bay. We get one shot at this. If we play our cards right, this gets us one step closer to that fortune that went down with the legacy. You report any of this to the guards, well, you know what'll happen. Ale tak já je odemykám taky relativně v pohodě, aspoň mě to tak přijde, ale víš co? Já nevím, je to asi proto, že mě už to láká jít do New Game Plus. Tak už se tím prostě nechci tak úplně zdržovat, jestli chápeš. Nevím proč, mě to hrozně láká do New Game Plus. Nevím, co ti na to mám říct. Tak a neměly by tady někde ve sprchách nějaký ty?
Jo, to byla ta skříňka. Teďka co? Hej, jak otevřu tu celu? Víte to někdo, protože to je... Kde je jaký počítač, kde je jaký terminál, k tomu abych to tady otevřel. Najděte screech v celé 0, teda D02106. To je ona, no. Can't believe this is where the fleet started. Man, blows me. Vyžaduje počítač. Hleda, že by to bylo fakt tady někde úplně jako dole, že jo? To PCčko, kde se to uvolní. Takže třeba tadma jsem vůbec nešel. Hlavně, že je tady hromada bůh ví čeho. Digitální paklíč. Potřebuju 2. Hop, hop. Teď takhle a takhle. Jsme tam. Tady nacvičuješ. Já totiž někde jsem už jeden takovej spínač na zdi viděl, ale já jsem ho myslím nesepnul a to byla právě ta chyba, no. Přístupový počítač údržby. Otevřít dveře. Otevřeno. UCs must have burned some serious cash when they lost this place. Tak to bude bez té cely, hold, co se dá dělat. Was this an armory? Looks like they've cleared this place out. Well, well, what do we have here? Give me a sec. To je moje, on si to vzal. A za ganu, tyjo. No nekecej, koukej na to. Proč si to vzal on? To je pro mě. To doufám, že zařve, abych si to od něj mohl vzít. Nemůžu ho třeba sejmout. Tak, co tady všechno máme? Samý dobrůdky. Hromada nábojů, zásobníků, všeho možného. Oj, když je to docela vybílený teda. Tak, můžeme jít dál. Tady má asi moc ne. Jo, ona ta leta střílí strašně rychle, no. Já nevím, no, někdo říkal, že tenhle typ zbraně je nejsilnější ve hře, ale
Já nevím, no. Že on používá ty náboje 7,77 mm, který tady vlastně mají všechny strážní, takže se jako velmi dobře získává munice. Tak, dobře. Tady je na zemi nějaká sračka. Docela mě to žere podpatky u vod. Už podrážky. Podpatky ani ne, jako. I'm bleeding over here! I've been hit! Jo, a tady jsem přišel, ještě jsem si teda nevzal nějaký ty živiny. Jo. Ale tohle chcem, kredity. A jinak asi nic, možná ten safe. Co, kde, jak? Ty bro, co to je za hruzu? Jak se to tady vzalo? Nějaká lítací mrcha, jo? To bych čuměl i na strop. Což je odolnosti 208. Kde to bylo? No fakt. 208, 176 a 192. To je sakra rozdíl, no. Si asi udělám ty modifikace obleku, abych si to mohl trošičku sám tunit. Pak tyhle ty bílý můžu přehodit a... nebo jako dát si tam nějaký vlastnosti, který chci a... Tak, poznámkový blok. It's been a couple months since my arrival at the lock, and the place is continuing to go downhill. We've been dealing with heating malfunctions, communications issues with the key, faulty electronics, and unpredictable surface conditions. How this place manages to function at all is anyone's guess. No one's bearing the brunt of this more than the inmates. Normally, I wouldn't give a damn about them, but this is downright inhumane. I'm starting to get nervous that we're going to have a riot on our hands if conditions don't improve. Budeme mít na krku vzpouru. A to se přesně stalo. 350 kreditů a písíčko. Písíčko, výborně. Zpráva. A další zpráva. Nic zajímavého. Kdyby mi to otevřelo tu celu, kterou jsem chtěl, tak bych byl asi šťastnější, ale... Dej sem všechny ty náboje. Kufřík na munici. Nováček, budiš.
Nemůžu dát trojkový, dvojkový. Takhle. Jsme tam. Ty bro, kde se tady vzali? Ale dostali ho. Já si dal kyslík. Teď jsem mohl použít gravitaci, to by bylo dobrý. Ale bude z nich hromada lepidla, to jako každopádně. Tak se za chvíli zpamatuje. Udávat žádný balíček nemusím, ale ono, když chcete, aby třeba hned bojoval, tak stačí k němu přijít a můžete mu dát prostě jakoby medpack, ale... Jo, vězni z ledu dělají zbraně. Tak ne asi, že jo. Koho by to určitě nenapadlo. Dělat si nějaký ostrý rampouch, s kterým můžete zlikvidovat strážnýho. Tak, nějaký modifikovaný ptákoviny. Tak, tady jsme šli. Pomaloučku, polehoučku. Takhle. Potřebujeme takhle 2 a 1 a no, jo, dobrým. Máme tady ještě jednu jedničku. Jako člověk toho tahá pomalu čím dál víc. Yes. A dlouho tady nebyl časák. Já doufám, že na nějaký narazíme. Tak, uloženo. Tady jsem ty zbraně a všecko. Dobře, jsme v kanclech.
Zdá se, že tam se nedostanem. The shuttle bay for quick escapes, I bet. Smart. Do you have any idea how long I have Anything we find, we're splitting 50-50, right? Skřínka na zbraně. Tak co pak tady zas máme hezkýho? Nějaký 2 u sebe nemám, takže tohle nemůžu použít. Tři a 1 ne, 4 tady můžu dát s tím, že pokročilý Orion 105, žádná sláva. Hele, tady je loď. Wow, pěkný. Doufám, že si ji můžu nechat. Skafandr 152, 168, 160. Ten je pěkný. Nějaký zprávy, bla bla bla. Čím víc info, tím líp. Co má? Pouzdra na zbraně. Zbraně váží o 50% méně. Jako popravdě docela bych si to teď vzal. Hele, ze hmotnosti 640 mám 579. Že těch zbraní mám fakt hodně, no. Ale furt jsem přetížený jak cip, takže je to jedno. A ty odolnosti jsou pěkný, no. Akorát furt tady je Sentinel, autoléčení. Nevím, no. Warden Tom Gillespie. Authorization 12210. This is likely to be my... To bude, to máš pravdu. The riots that started in D block have spilled into A, B, and C blocks. I've ordered everyone to fall back to the shuttle bay for evacuation. It was prisoner D03118, Jasper Crix, who led the revolt. His crew tunneled into the armory undetected, and then all hell broke loose. If the lock is recovered, I urge the UC authorities to perform a full investigation, as Crix undoubtedly had help from the guards and the staff. I'm now heading to my personal escape shuttle and we'll try to jump out of the system. Wish me luck. Warden Gillespie, out. A vzhledem k tomu, že ta loď tady je furt, tak se mu to asi nepovedlo. Takže zamčený dveře, co pak za něma tak asi bude? Tady ne, taky ne. Tři a 1 ne, tady máme nějakou 3, kterou můžu dát na vícero míst. Takže třeba takhle a kde je ta jednička? Tady. A pak potřebuju 2 a 1 naproti. No, to tady nic takového není. A teď by se mi jednička hodila docela. Myslím, že to mám zhnojený teď. A teď prostě nemám co, no. Další klíč.
Takhle. Nějaký kredity. Pokročilá přilba. Tady je kompletně celý manekín. Hezký, no. Jak kdybych byl málo těžký. Jo, použij interkom, bla bla bla. Myslím, že jsme lootnuli asi úplně všechno. Jak si furt stěžuje, že jo? Aha, našel jsem informace o Krixovi odkazu ne díky Matiasovi, který sotva hnul prstem. Aha, zůstal jedinej. Oh. Said I was out of my mind, but something told me we'd find the answers down here. Looks like I picked the right person for the job. Hey, what the hell? This is bullshit, Delgado. I helped plenty. Is that Mathis? Tell him to shut up. I will deal with him later. Whatever. Okay. Now all we have to do is find the way off of this planet. Já si myslím, že se tady budeme rozhodovat mezi těma dvouma. Že oni se dají prostě spolu do konfrontace. According to the schematics, there is an emergency evacuation exit I can use to return to the surface. Then it's just a quick run across the ice to my ship, and I'll probably still beat you to the key. Don't worry about your ship. I will send some people down to get it. You just get your ass on that shuttle and get out of here. Good answer. You're learning fast. Okay, let me see. One of these probably opens the door. Shuttle bay activated. Initiating the icing process. Please stand by. Proces odmrazování. That's got it. Might take a while though. Those bay doors have not been opened in almost a century. You have done a hell of a job, Rook. We will talk when you get back to the key. Tak jo. Teď si máme promluvit zase s týmhle šmoulou, jo. Why the hell did you lie to Delgado about me? You didn't do all this work alone. Hey, come on. I was just looking out for both of us. I could have cut you out of the deal, but I didn't, right? Look, about all that killing Delgado stuff, why don't we just forget about everything that I said? You know, like it never happened. Oh, you're gonna be like that, huh?
Well, I guess I deserve it. Now, let's get the heck out of here. Tak, rychle odtud, jo. Budíš. Ne, počkej, mám mít semka. Někde jsem něco mysnul. Jo. No jo, tak pojďte. Co to bylo za... 72, jo. A teď zrovna musím přebíjet. Ale sakra tuhá. Mám tady něco jináčího. Si moc ne, hele. No to byl slušný hnus. 4 lepidla. To vždycky cukne, když chci přehodit mezi tým. Mezi zbraní a skenerem. Je to všecko? Co pak zase? Ne, to se odvírá ten strop. Hezký. Otevřít dveře. A teďka. Tak běž, frajere, šup. Dovnitř. Hop. Já bych chtěl tu jeho gunu. Já nevím, jak to z něj dostat. To asi nepůjde, no. To tam bylo nejspíš proto, aby vám pak pomohl tady s tím finále bossem, no. No teda, ale tohle byla mise zase. Dobře, dáme do kovačku. Tak, něco si ještě odkliknu na mobilu, vteřinku. Hned to bude. A pokračujeme.
No, máchat zbraní tady asi moc nebudu, ale potřeboval bych si prodat. Jako úplně nehorázně moc. Are you looking to start something? What kind of name is this death anyway? Rook. Depo. Tak, doufám, že máte prachy. I've got what you need. Kinetic, electrum. Nemaj. A good gun's what. Tohle není dobrý. Need more weapon? Or ammo? Come see me. Bych potřeboval schrupnout. Nevím, na nějakou chvilku, aby si mu obnovili prašule, protože... Ty kráso, 600 u sebe, 7... A nebo jinak. Tady mám vlastně loď. Abych mohl registrovat za 6000. Tady Dragonfire. Teda takovýho prcka jsem z toho udělal, jo. Nákladní prostor 7300/1417. Skvělý, tyjo. To přesně chci. Every stripes bleeding for the fleet. Se chci dostat nahoru. Jak se dostanu nahoru? Promluv si s Delgádem, ozvěny minulosti. Někde byly schody. There you are. The hell took you so long? It's about time. I was about to fly down and loot your bodies. Not now, neighbor. Well, you said you found something. Hand it over. That's it? Just one slate? After losing so much of our crew, it better be a map with a big red X on it. Well, I'll be damned. Legacy wasn't referring to Crix's fortune. It's the name of an actual ship. A Galbank transport probably loaded with credits. Never heard any stories about a Gal Bank ship going down. And even if it had happened, it would have been picked clean years ago. No, neighbor. Think. If Galbank covered it up, and over time, the location was eventually forgotten, it wouldn't be on anyone's radar. Okay, this changes things. Now that we know what we are looking for, we have to narrow the search. Because they would be rolling in so much cash, there is no way they could keep it quiet. It's like hitting a jackpot. Not to mention, they'd need someone with Shinya skills to keep the crypto tracing on the currency clean. And as far as Galbank goes, I doubt they would bother. Their bean counters would be too busy weighing the loss versus recovery costs. No, the legacy is out there, just waiting for us to find. I can feel it. I'm sure he did not have a choice. People would kill to get a crack at a score this big. I know I have. Let us start with what we know. It was a Galbank ship, which means the company is going to have records of where it went down.
Neva, weren't you working on a deal with Rokov? Something about a big wig charity event on one of Trident's starliners? Are you serious? I've been working on that gig for 3 months. That's my score. Ay, Dios mío. Will you shut up about your score and think for a second? That starliner has a Galbank VIP suite aboard, which means... Come on, Neva. This isn't hard. Which means a Gal Bank exec will be aboard. We grab their credentials and get ourselves into the Gal Bank archives in New Atlantis. Holy shit, that might actually work. I'll send a message to Rokov right away. Pack your bags, Rook. You're going on vacation. And since you've earned it, take this gun with you. Might come in handy when Rokov screws everything up as usual. Legendární pistole 165. Doufám, že je to to, co mi zebral. It's not what you're thinking. It's more of an office than a bank vault. Once you're inside, you'll be able to gain access to one of their computers and find out more about the legacy. Rokov is... well, he's Rokov. A real pain in the ass. He used to run with the fleet until we kicked him out. Lately, he has been using his long-hauling skills to captain a starliner for Trident. Gives us a contact within the company. He has been trying to get his foot back in the door with us for years. But I'm not ready to let him in just yet. Maybe you can use that to your advantage. Good, because that is exactly what you are going to be doing. Neva and I are too well known to walk around the starliner without being recognized. If Trident security spotted us, it'd be over. I need you to board that ship, make contact with Rokov, and get me those credentials. I see what you are getting at, Rook. And don't worry, I would ask the same thing. Just be sure to get those credentials. Anything else of value you find on Rokov's starliner is all yours. Super. You know what? I'm gonna leave that entirely up to you. If you think he's come through for us, you can promise him he'll get paid. But if he gets in your way, then you take him out. You'd better. Oh, before you leave, I wanted you to know that I took what you said about Mathis into consideration, and I've decided to cut him from the fleet. Honestly, I'm surprised he made it off Suvorov in one piece. Because you're the one that finished the job. You followed orders and you put your neck on the block to get that data to the key. As far as Mathis goes, I'm sure you had to drag him through the lock and prevent him from doing something as stupid. Přesně tak, chtěl tě zabít. We'll see. That's it then. Next stop for you is Rokov's starliner, the siren of the stars. And remember, Rokov does not need to know anything about Grixis legacy. For now, it's just between us. Now get out of here. Hey, Rook, before you head out, I need to have a word with you. Meet me at the last Nova after you wrap things up with Mathis. Shouldn't you be for your trip? Pořád jsou to ještě ozvěny minulosti. Takže co nevidět, bych to měl mít doklepnutý. Já bych potřeboval tu frajerku, jo, tady je. A pomůže si s mou lodí. Rád bych si upravil. Udělat mou domovskou, super. Nákladní prostor 5, jo. Takže mě se to tady jako nepředělalo, jo. Si děláš srandu. Got mixed feelings about my last one. On the one hand, we call Je depo. sharks, but to the fleet,
I hope you actually need... Alright, let's get... Ale už má 3,5 táců, tak toho možná malinko využiju. A něco málo se jí pokusím prodat. Patnáctkrát tenhle krám, jo. Oh, bye. You want to... Ty už taky něco máš? I'll only the best... Ale 5000, tak jo. Už jim to naskákalo, zdá se. Takže... Prodat... Vesmírné obleky, no, ty jsou nejtěžší. Cože tenhle za 4 táci, jo. No to se nedivím, protože má fakt jako slušný ty, no, rezisty. Nebo rezisty, víte, co myslím. Jako ono je krásný na jednu stranu, že tady jsou jako pěkný batohy. Ale... je potřeba, aby obchodníci měli prachy, že jo? Aby se to dalo prodávat. Všechno je to drahý. Stay safe out there. Looking to make quick work? I bet I have. 4,5. Jako mývaj víc, obnovila se jim jenom část. Ale furt je to jako docela slušný, no. Takže tady 1000. Moc toho neprodám, koukám. All right. See you around. Need something? Tak, F5. Tady ještě frajerka. Hey. Ale 12,5, výborně. Vesmírný, nesmírný, ty, bro, ten má 208, 176 a 192, tak ten si schovám. Tyhle prodám. A tenhle si schovám potom na upgradey. Jsou strašný ptákoviny. Plus 10 ke zdraví, kritické poškození, šance na přesvědčování si nechám. Hlavně zdroje, ty budou taky těžký. Tak, prodám ti nějaký zbraně, děvče. $727. A je to. Come back and see me sometime. Aj, ten asi nebude moc rád. Hey, I want to talk to you. Thanks to you, Delgado's cutting me from the fleet. Well, you know what? You better get your own fleet, because I'm coming after you. Dobře, klidně pojď. Oh, I see. You think you're some kind of big shot, is that it? Gonna show poor Mathis a little mercy now that you're Delgado's best buddy, yeah?
Well, guess what? Your generosity is getting me kicked off the key. And that means you better watch your back. I stayed to give you a message that you better start looking over your shoulder. You'll never know when I'll be right behind you, ready to pull the trigger. Now get the hell out of me way! Super. Takže můžeme počítat, že mě prostě někde přepadne. To nevadí. Aspoň si pak vemu tu jeho zbraň, jestli bude mít. Jo, a to je ta legendární pistole, kterou mi dal ten frajer, jo. Malá šance na omráčení zdivočelí. Malá šance, že se cíl zblázní. No, jako na pistoli to není úplně špatný. Můžeme ji otestovat potom. There you are. All right, look. I've been lining up a score with that asshole Rokoff on the Siren of the Stars for months. I'm not about to let a payday slip through my fingers. So guess what? You're gonna finish the job for me. Seems to me, instead of trawling deep space for stick change, we got a much bigger target right here at home. I'm about to tell you, so shut up and listen. Rokoff's been tipping me off about some kind of bullshit charity event that the Siren of the Stars is hosting. At the event, they're gonna give away something called the Earth Savior Award, which is worth tens of thousands of credits. So it's simple. While you're on the Siren, swiping those Gal Bank credentials, I want you to grab that award and bring it to me. No. Dombrowski's only aboard to use the Gal Bank VIP suite, so he can catch a free ride at the company's expense. I'm sure he'll be there partying with the other spoiled brats, but I can guarantee he doesn't give a crap about what's going on at the event. Když tak přemýšlím, tak zatím nejlepší loď jste dostali u těch Free Start kolektiv. Tady u Pirátů ta leta byla taková všelijaká. Když jste šli pro tu kudlanku, pro tu zbroj, tak ta loď jako nic moc taky. Ale ta Free Starter od Free Starterů je prostě boží, no. Jako až půjdu New Game Plus, tak ono je to stejně jedno, já už jakoby svou loď mám, ale pak jim vlastně mít zase nebudu, takže asi vím, pro kterou si půjdu. From the pictures I've seen, the award is set with 12 blue diamonds and covered in gold filigree. If I get Jazz to take it apart, I can turn it into a hell of a lot of cash. And best of all, the components become untraceable. And I'd prefer to have the money that award's worth in my account. So you're just gonna have to deal with it. Look, you can make all the jokes and excuses you want. But if you don't come back with the ES award, I'm gonna deduct it from your pay. Oh. Either way, I get my money. How much you walk away with is in your own hands. Got it? Yeah, ES, Earth, Savior. Get it? Come on. Keep up with me here. I got about 17 other things to do and you're holding me up. All Rokoff does is feed me information. If I ask him to lift a finger, he gives me enough sob stories to fill a freighter's cargo bay. If you want my advice, leave him completely out of the loop. Otherwise, it's gonna cost both of us some credits. Then it's settled. Good. All right, Rook, we're done here. Now, get your ass to the Siren and bring me my goods. Because that's exactly what you are. A rookie, a newbie, fresh meat. Beneath all of that inexperience, I'm sure you have an actual name. But honestly, no one gives a damn. So get used to hearing that word. Until you earn your stripes, you're a rook to everyone in the fleet.
Jasný, chápu. Tak, konečně. Konečně jsem free. Týpeček je tady. Jako v téhle části jsem ještě nebyl, jo, takže... Tam pak budu muset taky zajít. Nějaké nové mise? Hele, ukrást obchodní asociace na Akile. Je za to docela dost prachů. Řekni mi, že už tady mám svou loď. Jo, je to tak. A doufám, že mám v nákladovém prostoru všechno, co chci. Teď jsem zmatený. Jo, jasný. Já mám vlastně tady takhle vzadu. Research a podobně. Tak, nějaký lepidlo jsem získal, tudíž bych si mohl možná něco zase vylepšit. Dvanáct titanů, europium nemám. Generování energie, Rheostat 3 tau máme. Supravodič, roticitový magnet. Nope. Si říkám, jestli ten roticitový neumím dělat. Už. Umím. Potřebuji na to roticit. Mám 8 ze 4. Nebo takhle, mám 8 a potřebuji 4 na 1, takže jakoby magnety čistě 2. To je blbý. A vždyť já jsem roticitu natěžil úplně šílený množství. $7300 z 16 000, OK, takže nakonec je to v pohodě. Zdroje. Dobrý, kontraband tu není, ale RRR jako roticit. RRR rozpouštědlo, no fakt ne? A to vždycky, když jsem šel na nějaký ty artefakty, tak jsem tam ten roticit těžil ve velkým. Nevím, proč ho nemám. No, nicméně, uvolním si inventář, protože nemůžu běhat takhle přetížený. To je prostě nesmysl. Takže tenhle si schovám. A nebo jinak. Kde to najdu? Tady. Já si ho schovám do kapitánský. Tam budu vědět, že ho určitě nezahodím. (37, 34, 127, tady jsou nějaký nože. Tak jako mrknou na damage těchto zbraní, nic moc.
381. Vrhací předměty, miny, granáty a jiný ptákoviny, ne díky. A teď zdroje. To je přesně to, co mě zatěžovalo. Undocking complete, Captain. Aha, dobře. Dobijeme energii tam, kde by měla být. Nice job. We're right on target. Nahlásit průběh mise na Vigilance a vrátit důkazy, zatím můžu nějaký. Hail acknowledged. You're clear to dock at docking port 1. The commander will be waiting for you in operations. All right, let's cycle that airlock and get aboard. Občas mi to přijde jak loading simulátor, to je samý načítání. Yes. Počkat, ale abych nějaký důkazy vlastně mohl vrátit to, že jo, tady frajerce. It's good to have you back. What can I do for you? They're pirates in every sense of the word, but they've managed to get more organized under their current leadership. That makes them especially dangerous, but hopefully it makes them a little more predictable too. We'll provide you with information, but any inventory or ship services, it's best you get from the fleet. It'll help you maintain your cover and also give you an idea of how the fleet's operation works. 2 reasons. First, Commander Akande's playing this operation extremely close to the vest. That means keeping prisoners under his own roof until this is resolved. Second, this is an undercover mission. For our safety and yours, we need to keep these prisoners out of the spotlight. To je pravda, kdyby se zjistilo, že najednou tam ti jejich členové takhle přibývají, tak či by to asi mohla být vina. Padlo by na mě podezření. Let's see what you got. So, Mr. Yasso is actually Lionel Soto. We thought Soto was dead. At least, that's what the records told us. I'll have the records updated, but seeing as Mr. Yasso has surrounded himself with the Crimson Fleet, there isn't much we can do. Yet. Have any more? I'll be damned. So some of the UC guards at the lock helped touch off the riots. Everyone thought he was some kind of legendary criminal mastermind, but even the great Jasper Cricks needed a helping hand to get out of prison. That it? It's amazing that all this romantic nonsense about Cricks's legacy really just amounts to a rumor Jasper Cricks picked up in jail. It just goes to show you how a tiny rumor can snowball into a full-blown fairy tale. Any other fragments? Okay, fine. I know there's more out there, so keep on it. You're not gonna let this go, are you? Why do you care so much about my past? You're right.
I did. I suppose I'm hesitating because I'm not sure you'll like what I have to say. Would it shock you to learn that I spent some time in prison? I suppose that makes me a hypocrite. Oh, does it now? Was I giving off some kind of ex-con sort of vibe? Well, give me a chance to explain. I grew up in the Well in New Atlantis. Parents made barely enough money to keep the lights on in our apartment. After I dropped out of school, they begged for me to look for work. But I realized it was a lot easier to simply take whatever I wanted instead. A year after that, I'm a career criminal with UC security breathing down my neck, and my parents kicking me out of the house. That's just it, though. I was having the time of my life, earning way more than I needed to simply get by and loving every minute of it. Back then, if you would have told me one day I'd be wearing this uniform, I'd have said you were out of your mind. Thanks. I'm quite proud of where I've ended up. Let's just say the years after my time in the Well were filled with highs and lows. Look, the point is that I felt you deserved to know a bit about my past, to know where my anger towards the fleet comes from. You're welcome. Well, I think you've had enough for now. You get the point. Let's get back to it before Keyboy writes us a citation for loitering. We'll be here if you need us. You're back. So how did it go? Úspěšně jsem se infiltroval do Karminové flotily, je to tak. Then things are moving forward. Perfect. Nice job, Brooke. I was certain we'd fool Delgado, but never. She's a sharp one. Overcoming her scrutiny is no small matter. Did you discover anything worth reporting yet? If the intelligence I've read is accurate, Delgado is a charismatic leader, but a bit short on judgment. That's why you want to stay on his good side, and stay away from Neva. She's shrewd, and she's sniffed out everything we've thrown her way. I understand your concern, but you can rest assured that every member of this crew has been thoroughly vetted by both myself and Lieutenant Toft. Any information that you turn over will not be leaving this ship until it's fully encrypted and encoded. I give you my word. Legacy. Why does that sound familiar? Wait a moment. Are you telling me Delgado may have actually located Crix's legacy? I suppose it's possible, sir. Intelligence picked up a bit of chatter on that subject recently. We assumed it was some sort of tall tale or a story to attract recruits to their cause. A ono ne, ono to snad možná bude pravda. Well, let's find out if Delgado's chasing ghosts, or he's smarter than we suspect. Let me see what we have here. Nope. There are no records of a Gal Bank transport named the Legacy in the database. I think Delgado's trying to manipulate you. What do you think, sir? I think there's no record because Gal Bank is hiding something. Delgado's no fool. If he risked his own neck to get that information, then he must be on to something. We have to take this seriously. What's your next move? That one's simple. We monitored your ships heading down to the surface of Suvorov. In fact, when he returned to the key and you didn't immediately follow, well, we almost thought our operation was terminated. Can you imagine the amount of embarrassment Gal Bank would have to endure if they listed a lost transport in the ship registry? Doesn't matter if that ship went down 5 or 500 years ago. If news gets out that a bank has misplaced money, it would tank their value.
Clever, Delgado. Very clever. If I were in your place, I'd be trying to do the exact same thing. We can't let Delgado get his hands on what could potentially turn out to be the largest haul of credits the Crimson Fleet's ever seen. Maybe I should head out to New Atlantis, sir. I could press the Galbank execs for information. Get ahead of everything. No. Let's allow this to run its course. We have our agent here feeding us information. I think that's good enough for now. There's more to this than just finding the location of the transport. Jasper Cricks was clever. For some reason, he never got there. Takže to bude na nějakým nebezpečným místě. Because the Crimson Fleet would be a totally different adversary, and Cricks wouldn't have disappeared years ago. Even if they hid the money with that damn human computer Shinya Voss, our forensic accounting people would have found that data. No. The Crimson Fleet are in dire shape right now. They haven't seen that much currency, well, ever. And let Neva Mora take his place. Or Shinya Voss, or any one of a number of pirates already gunning for his position. No. The solution is to stick to the undercover operation and determine how much of this is truly a credible threat. It's imperative that you do. If the Crimson Fleet gets its hands on a transport full of currency, it would be disastrous for the settled systems. I need you to do whatever you can to bring us more information. And for God's sake, don't kill anyone on that Starliner. You're both dismissed. 15 600 kreditů o 350 XP, jo. Hezký. Takže, co tady máme? Rozbití banky. Ozvěny minulosti jsou hotový, ale teda bylo tady toho požehnaně. Docela dlouhý questík. Nebo část questu. Máme hledat důkazy, to je jasný. A tady je teda cestuj k siréně hvězd. Takže soustava Olympus. Skočíme tam. Aha, to bylo rychlý. Teď nevím, jestli jsem tam předtím našel nějaký časáček nebo ne. Jo, to bych vyloženě kradl, že jo? A tady mě nikdo neviděl, takže dobrý. A robot doufám nepráská. Každopádně, saveneme si to. A já jenom na vteřinku odběhnu, potřebuji na vécko ještě si něco zařídit, takže budu pryč, nevím, 10 minutek zhruba cca, dáme si malou pauzičku. Za chvíli jsem tady.
Tak, jsem zpátky. Jsem zpět. A my můžeme jít na to. Tak. Hele, 3 lepidla, abych to jako bral. Robot mě nepráskne, ne? To jako... About time you showed up. All right, I want to know what's going on. I've been trying to get Delgado's attention for, I don't know, 3 years now. And what do I get? Nothing but radio silence. Then out of nowhere, just when Neva and I are closing in on a huge score of our own, Delgado orders me to help you out. Oh, sure. First a tour, followed by a formal dinner at the captain's. Ano, samozřejmě. Let's get one thing straight. You're here for business, not for a vacation. So let's start by talking about Delgado's sudden olive branch. Because the only way to achieve a win is by agreeing to play the game in the first place. Worst case scenario, I don't make the fleet, but I end up a couple thousand credits richer. That's almost a win-win, don't you think? Yeah, I figured you'd say something like that. Just another one of Delgado's loyal little soldiers, huh? Fine, have it your way. So Neva's message said you were here for Dombrowski. Was that all she sent you here to do? Or was there something else you were sent here to steal? Okay. So why are you targeting a Gaul Bank exec anyway? Not exactly your average Crimson Fleet prey. Why the interest? Merchant vessels, transport, supply convoys, mining settlements, you get the picture. Jak se ze mě snaží vytáhnout informace, frajer. That's a really big deal. Something the Crimson Fleet stayed away from in the past. Sounds to me like Delgado's either getting desperate, or this is leading to an even bigger score down the road. Oh, I see. We're playing this game now. Fine. Well, you might as well turn around and hop back aboard your ship because you're not getting near Dombrowski without my help. Oh, no. Delgado isn't gonna drop a cred stick on the table and be done with it. I don't want money. I want back into the Crimson Fleet. It's as simple as that. That's a disturbing way to put it. But I suppose that's the best offer I'm gonna get, so I'll take it. Dombrowski's a full-timer aboard the Siren of the Stars. Probably spends more time cruising the space lanes than actually working. Fortunately, the Siren is hosting the Terran Preservation Society charity gala. Larry won't be able to resist showing off his VIP clout. To get what you need, you're gonna have to attend the gala, talk to his fellow philanthropists, and dig up some dirt. The event's a complete sham. Bunch of rich snobs getting together and throwing a party for themselves. These people couldn't give a damn about Terran preservation or any other charity for that matter. Someone with To jsou já full-timer.
permanent six-figure cabin aboard one of Trident's finest space liners. Consider it similar to owning a luxury mobile vacation home. Plaything for the wealthy, you get the gist. You knew at this or something. Come on, think. If you don't hold anything over the guy's head, he's not going to budge. He's stubborn, he's rich, and he's a huge pain in the ass. This card will allow you to access the Starview ballroom. If you need my help, I'll be relaxing in one of the upper-level lounges. Head inside and mingle with the crowd. No one likes Dombrowski, so they'll be more than happy to share his dirty secrets. Hlavně, že je tam chlast zdarma. Ježíši Kriste, OK. Well, you better learn quick. Oh, there's one last thing. Trident equips all of their starliners with the latest acoustic threat detection. Meaning that you lose patience and kill anyone aboard the ship, security will be alerted and all hell will break loose. Anyway, I suppose that's enough to get you started. Good luck. You seriously need to ask. Okay, I'll give you 2 reasons. First, Gold Bank protects their own. Kill Dombrowski, and they send Ecliptic after every Crimson Fleet ship they can find. Not something Delgado wants, I suspect. And second, you offer Gal Bank employee in every single Gal Bank facility in the settled systems will triple their security. I'm gonna guess that won't help with whatever your plans are regarding Gal Bank, now will it? To asi ne, no. They claim their goal is to celebrate the soul of the Earth, the culture, the people, and the ideals of the past. In their minds, Earth is now dead, which is why they feel that preservation of its remaining aspects is so important. In reality, this is what happens when folks with far too much time and far too much money get together to make themselves feel like they're contributing to society. What the hell? When I asked you earlier, you said you weren't here for anything else. Not only did you lie to me, but now you're telling me that she sent you after the award. Teď jsem se prokec. To jsem nechtěl. Yeah? And I suppose it's just a coincidence you happen to be asking me about the very thing Neva and I agreed to steal together. I can't believe she's trying to cut me out of this deal. Without me, the award never would have ended up here in the first place. I spent months manipulating the Terran Preservation Society into hosting their gala affair aboard the Siren of the Stars. I had to arrange the event to make sure that the award was aboard the ship. Neva said she'd do the rest. When I got a message about Dombrowski, I assumed she'd be tagging along to steal the award. But looks like she sent you in her place. Je to tak. She told you to hold that over my head, did she? Oh, that witch. Fine, I'll help. But you're doing all the legwork, and I'm still taking my cut of the payout. So tell me, what's the status of your plan? Tak, jaký máme plány? I once saw Neva strip down a UC security ship and sell the parts back to the UC through a shell company. If that doesn't put your concerns to rest, I don't know what will. Now tell me, what about the status of your plan? How can I help? Okay, then let me point you to the person in charge of the award. Her name's Sheila Holbrook, and you can probably find her in the Starview ballroom.
I'd press her to reveal where the award's hidden, and we can go from there. And if you're thinking of pulling the trigger on poor Miss Holbrook, remember that any gunfire is gonna set off the ship's alarms. As long as you remember that I'm getting paid my cut, I'll help you with anything you want. What's the status of your plan? Oh, and while you're at the gala, avoid the canapes. They're frozen, not fresh. Dobrá, takže. Kdeže to jsme? Aranea, jo. Jaké teda zadání? Promluv si se Shaylou o ceně, zabij Larryho Dombrovskýho, ale to se spustí alarm. Takže spíš se pokusíme pokecat s tou frajerkou. A cokoliv tady vemu je asi pravděpodobně krádež, takže krom časopisu bych tady asi nic neřešil. Jestli tady nějaký vůbec jsou. Nejlepší běhat v nějaký úplně gigalodi. Absolutně nevím, kam běhat. Dobře, tady je zámek. Profil cestujícího Swift Cloudy a aktuální stav zakázán bez přístupových kódů. Takže bych to mohl teoreticky odemčít, ale... Vojda, oni tady mají bazének. To jsou věci. If you wish to have a drink at any of our lounges, a STARFIELD to enter the main door. A to tady chci jenom malinko prošmejdit. Co seš zač? Please let me know if your voyage is unsatisfactory in any way. Vyžaduje klíč. Glad to have you aboard. An excellent question. My responsibilities include all of the Siren's financial, customs, and commercial goods transfers. Honestly, I really enjoy the work. I get to meet people at every port of call instead of being constantly stuck below decks. Oh, absolutely. The safe is magnetically sealed and shielded with multiple layers of fully damage-resistant, vacuum-proof plating. In the unlikely event our vessel is boarded and the threat detection alarm is triggered, the safe will be permanently sealed until it reaches port. In the even more unlikely event this ship is destroyed, we can assure you that your loved ones will be able to recover your goods from the wreckage. So, as you can imagine, your property will be completely secure until you decide to retrieve them from our safe. I'm sorry. It's against Trident policy to discuss our personal feelings towards a fellow crewmate. I don't want to lose my job. Why should I tell you? I hope I can trust you. Mhm. I'm trying to be reasonable here. I hear you. All right, but you didn't hear this from me. Do you understand? I don't want to lose my job. I like Captain Rokov, but I think he's mixed up with some very dangerous people. I was bringing some paperwork to his quarters one day, and I found a slate with a message he received from someone named Delgado. Oh. That would normally be fine, but the message mentions the Crimson Fleet, as in pirates. Can you believe it? If we want to have it, the slate should still be in his quarters. Somewhere. Don't forget to tell your friends how much you enjoy the group.
Karminová flotila, pane bože. Co by tady dělali? Tak, malinko se porozhlídnu zase tady nahoře. Se vsadím, že tady bude časák. 100% tady někde prostě bude časák. Na té lodi, ale teď jenom zjistit kde. Aha, zamčeno. Profil cestujícího Dombrovský. Tady je. Takže F5. A zkusíme se tam vloupat. Potřebujeme expertní otvírání zámků, což umíme. Nějakou jedničku mám, to víš, že jo? Tak, zavřem za sebou a jsme tu. Takže, nějaký kredity, to se nám samozřejmě hodí, že jo? No, na záchodě a v koupelně asi nic mít nebude, ale víte jak, porozhlídnout se můžem. Kredity berem. Zelený módní oblek, jo. Městský oděv, příležitostný a formální. Tak, co pak máš v sejfu? Nějaká jednička tady je. To bylo rychlý. A 1400 kreditů. Hezky. Ale ve výsledku mě to vůbec nedovedlo k tomu, k čemu jsem chtěla, aby mě to dovedlo, že jo. Vůbec nic tady není. Drákula. Tak, promluvíme si s tou Shailou. Prádelná. Hezký. Časáček tu nemá, ale má tady... Taneční sál. Dáme si taneček, lady. To bude ona, že jo? Je to tak. Jako s frérkou bych si rád promluvil, ale ještě než tak učiním, tak se mrknu tady po baru. Ale mají tady safe. Kdybych za sebou zavřel dveře, tak to teoreticky můžu vykrást, ale...
Trident luxury lines. Mně jde hlavně o časák, že jo? Please remain in designated. Říkat, dolů nevede, jo, už jsem se lekl, že dolů nevede žádná cesta a schody. Zaměstnanci Tridentu, restricted area, jasný. Tady jenom balíček. Dáme F5. Žádný časáček. Ne, to je strojovna, tam nechci. Zpátky do tanečního. Don't forget to keep your Starview pass handy at all times. Won't have access tomorrow. Pleased No. to make your acquaintance. Hello. Are you a member of the society? Někdy tady bude ten frajer, který ho mám sejmout asi. Ale já ho nechci sejmout, že jo? Já se jenom dívám po časáku, jestli se tady neválí. Zatím to nevypadá, no. A můžu nahoru? Asi jo. Larry Dombrovský, tady je. Ježíš, to je kreditu. Oh. Ale? Já si ho můžu vzít? To není krádež? Takže opatrně. Tak cool, hele. Ale sklenička už krádež je. Je velmi opatrně. Super. Na to asi zapomněli. Dobře, prvně si promluvíme s frajerkou. Uvidíme, co z toho vzejde. Časák jsem nenašel, bohužel. Is this important? I don't have a lot of time for idle nonsense. Yes, I'm extremely busy preparing for the award ceremony, so this better be important. Not at all. I was assured that this particular ship was outfitted with the absolute latest and cutting-edge security. I am completely confident that Trident Luxury Lines will keep all of us safe. Probably in a few days. I don't want the award transfer to actually occur until we're safely in orbit at our destination. Of course, if I keep getting interrupted, the ceremony might never take place at all. Ale no tak. Yes, I am. Actually, I've been entrusted with the transfer of the award for the last 7 of its 9 years. Why do you ask? During my tenure? Oh, certainly not. There was an unfortunate incident where my predecessor attempted to sell the award to the highest bidder, but that was quickly resolved. Needless to say, they'll be spending the rest of their life in a UC prison. Well, the Earth Savior Award is one of a kind. The Blue Diamonds alone are irreplaceable. Since we can't produce a new award every year, it's instead passed from one recipient to the next. I supervise the transfer and make certain that there's ample security during transport and at the destination.
Yes, it's quite marvelous, isn't it? Absolutely priceless. Alas, I'm afraid you'll just have to wait for the ceremony to see it in all its glory. It's far too valuable to be left anywhere else except the master safe located Výborně, in the takže purser's hlavní office. trezor. Now, if you'll excuse me, I have much more important things on my agenda than to speak to the likes of you. Tak, informace jsme z ní dostali. Pester someone else, please. I have too much on my plate. Tak, cože máme na výběr? Zjistit, jak se dostat do pokladníkova sejfu. Waste time talking to you. In the event of a lockdown, remember to return to your cabin in a quiet and orderly fashion. We have, if you want to dine at... On behalf of Trident Luxury Lines, I'd like to welcome you aboard. Welcome to the purser's office. I'm Chief Purser Murata. How can I be of assistance today? An excellent question. My responsibilities include all of the Siren's financial, customs, and commercial goods transfers. Honestly, I really enjoy the work. I get to meet people at every port of call instead of being constantly stuck below decks. Oh, absolutely. The safe is magnetic. In the unlikely event, in the even more unlikely event, this ship To is... jsme slyšeli. So, I've only seen it briefly myself, but I can assure you that it's quite lovely. Unfortunately, the item is locked inside of our safe, which can only be accessed by presenting an appropriate claim ID. Is there anything else I can assist you with today? Získat ID nároku na cenu ES. Please let me know if there's anything I can do to make your stay. Kde bych to IDčko mohl získat? Zkusíme zase sem. Please remember to obey all posted safety and mustering instructions. Must you continue these unwelcome interruptions? I'm a very busy woman. Nepovídej. Aha, dobře, prej, takhle na férovku, potřebuji váš průkaz, jo. Excuse me? And why in goodness name would I do something as foolish as that? And why in goodness name would I possibly agree to that ridiculous demand? Cože, já ji mám prostě jako přesvědčit, jo. No, I can't. Sorry. Too bad. 3, 4, 5, 6. Manipulace. Yeah. Díky bohu, yes. I don't know what I was thinking before. Oh, just take the damn thing already. Listen, maybe you can keep this between us. If the award goes missing, there's no need for the insurance company to get involved. Výborně, ukradni cenu. If you have any specific requests, Ale tady ještě zeptej se patronu společnosti na Larryho Dombrovského. To asi potom, ale...
Tak, máme otevříno. Tak, cenu máme. Můžeme zavřít dvířka? Asi ne. Každopádně zabij Larryho, zeptej se patronů společnosti. To budou spíš asi ti dole. Nemáš tu sílu předvídání budoucnosti? Mám? Počkej, kde to je? Gravitační mír předvídání. Ohýbat čas a nahlížet do budoucnosti, vidět cestu, po které někdo půjde a slova, která může říct. To je jako dobrý na to předvídání, teda na to přesvědčování, jo. Jo, takhle. From this point forward, I don't think we should. So what brings you aboard? Jo, když na to najedu při té manipulaci, tak zjistím, jestli, nebo manipulaci, při tom přesvědčování, tak zjistím, jestli konkrétně tenhle daný typ přesvědčování bude úspěšný nebo ne, jo. Tak to je dobrá věc. Tak to pak člověk ani nepotřebuje vůbec investovat do něčeho takového. Tak, tady patron. Není vidět žádná ta, jo. That view is absolutely spectacular, isn't it? Aha, hele. Ten člověk by se měl opravdu stydět. Not much. Other than the fact that they host these wonderfully entertaining gala events every month. You don't necessarily have to be wealthy to contribute, though the minimum donation level is 5,000 credits. The society is such a worthy cause. What could be more important than the preservation of the Earth's spirit? Je škoda, že z něj skončila v tak žalostném stavu, ale jsem rád, že má společnost odvahu s tím něco dělat. Well, apparently the award is so valuable there's only one in existence. It gets passed to a new winner every year. Larry má v Galbank rating A-level executive, což znamená, že má přístup ke všem účtům pouhým stisknutím tlačítka. Larry likes to drop overly complex words into conversations. I'm sure he knows that it annoys people, but he does it anyway. Nemluvili jsme o tom už, aha. Tohle téma mě začíná nudit, můžeme se bavit o něčem jiném. Aha. The society was founded about 8 years ago by Carl S.A. Worthington, a prominent businessman from New Atlantis. Jo, už jsem vám o něm řekl, dobře. Well, that was boring. To byla nuda. Here for business or pleasure? The society chair has really outdone herself this time. I heard he uses Galbank's VIP suite on the Siren of the Stars almost monthly. Does the man ever do any real work? I've already told you everything I know about him. Enjoy the rest of the event. Hello. Are you a member of the society? Don't forget to donate to the cause. I certainly hope they decide to hold all future society events aboard a Starliner.
Dombrowski is married to some poor woman that he constantly leaves behind in New Atlantis when he goes on his business trips. Budoucnost nejasná, jo. Haven't we already talked about this? All I know is that the award is given to whomever contributed the most to the preservation of Earth as a historic landmark. It's a shame that the Earth ended in such a sorry state. But I'm glad the Society has the nerve to do something about it. That's all then? No co já potřebuji zjistit? Zeptej se potom na Larryho Dombrovského. Tak jeden z nich mi asi něco práskne, ale... I certainly hope they decide to hold all... Larry has an A-level executive rating over at Galban. To už víme. Nice to have met you. An open bar would have been nice, but the society... Let's put it this way. He screwed over so many people. If he suddenly disappeared from the universe, I don't think anyone would miss him. Okay. Well, that was boring. That view is absolutely spectacular, isn't it? Quite a lovely starliner. Nothing but the best for the Society, huh? Here for business or play? He's been spending a lot of time with Claudia Swist. Quality time, if you catch my meaning? I'm certain his wife doesn't know a thing about it. Vida. Promo si s Claudií Swiftovou. Takže tady máme menší románek, jo. Ale. I'm sorry, but unless you're se k ní dostanu nejrychleji. Asi ta tma. Teď nevěděl, jestli nahoru nebo dolů. Sorry, do I know you? Look, I think you're definitely confused here. I really don't have time to have a discussion with you. My partner's waiting for me. He's a very important man. Oh my god. Are you kidding me? How did you... That idiot. I told Larry to keep his big mouth shut, but did he listen? No. He had to impress his friends and treat me like a trophy. Look, I've been in this business for a long time, and I know how this game works, so let's skip all the banter and get it over with. What's it gonna take to make us both happy? If I give you dirt on that son of a bitch tomorrow, Jsem na ní nepoužil předtím to, no, chyba. why would I do that? And that money could get me pretty damn far from Galbank's reach. That's true. You have come this far already. All right, you've made your point. You know, this whole thing really pisses me off. Larry and I had the perfect scheme worth thousands of credits all worked out, and then he goes and flushes the whole thing down the toilet. I didn't know who the hell you were. For all I knew, you were working for Dombrowski. It's called playing it cool. You should try it sometime. I'm not gonna tell you. Let's just say that I'd be sent to prison for a long time if Galbank figured it out. Oh, angry isn't even the right word.
The plan was solid. Larry got together with myself and this other guy, Gabriel Vera. He's some bigwig over at UC Security. I doctored the transactions, Larry wiped them off the system, and Vera kept the legal pressure off of us. We were scamming GalBank for months. It was going well until I discovered Larry was cheating everyone by changing each transaction in his favor before deleting them. Oh, I know he was using me. At the same time, he was saying how much he loved me. He was stringing me along and stabbing me in the back. I was going to confront him back on Jemison, but then he invited me on this little trip through the stars. All expenses paid, first-class accommodations, the works. I figured, why not wait until I've milked him for every credit he's spending before I drop the hammer? No jasně, jak jinak. You won't do that. You're here because you've got some kind of side hustle in the No, works. to má pravdu, no. If you wanted to blow the whistle, you would have boarded this ship with the authorities. I wish I had some. Maybe you should try talking to Gabriel Vera. He should be around here somewhere. If he doesn't want to cooperate, just mention my name. That should grab his attention. Good luck. You're gonna need it. What, are you writing a damn novel? Fine. Vera works for UC Security, so he kept a lookout on their comnet for any GalBank chatter. I guess you could call him our early warning system. And Dombrowski made sure that all of the crypto manipulation I was working on didn't turn up in GalBank's automatic audits. You need top clearance for that kind of access, so we had to cut him in, whether we liked it or not. What do you think is going on? I'm using that gullible idiot to get what I want. If I have to squash him on my way to the top, then so be it. Let's get one thing straight. Larry Dombrowski's no saint. He deserves everything that's coming to him. And why should you? Dombrowski is a piece of human garbage. He'd stab you in the back for table scraps, then stab you again to steal dessert. The plan's always been to milk the guy for everything he's worth, and then leave him in the dust. Not bad for a lowly GalBank worker drone, right? I wrote a computer algorithm that basically creates a randomized number of false ghost credits that mimic the crypto key of actual credits. Then the algorithm simply passes the ghost credits to whatever legit transfers that the bank transacts. The genuine credits enter a dummy account. The best part is that I also alter the crypto keys as the real cash flows into our accounts. By the time it lands in our pockets, the creds are clean. So, on paper, it appears that all of the bank's transactions are covered, when it's really just our ghosted dummy creds. Genius, right? I hope you hurt Dombrowski. Promluv si s Gabrielem Verou. Odstraňovat ho nebudem, to zase ne. Dobře, použijeme na něj. You look a bit lost in these surroundings. Hello? You here for the charity event? To rozhodně. Oh, absolutely. I'm a firm believer that attending these types of events tends to absolve one of their sins and cleanse their soul. But something tells me you're not really here to discuss the event. What did you really want to talk about? Dombrowski, he's the exec holding court over in the VIP area of the ballroom. Teď to odpovídá dobře. Yeah, sorry, I work for UC Security, not GalBank. I don't really know him personally.
To be honest, I'm here to keep an eye on the charity event. It might not be as glamorous an assignment as a colony rescue or taking down some criminals, but anything that keeps the peace is important to me. What is this all about, anyway? You mean specifically? Oh, I work for the Corporate Fraud Division. We monitor all of the major megacorp financials and transactions to ensure that nothing improper occurs. You're asking a lot of strange questions. What exactly do you want? Claudia sent you, did she? Look, friend, I don't know if you're just a little drunk, maybe a touch crazy, or both. Whatever you think you know about me, you're dead wrong. So back off. Just in case you weren't aware, I am the authorities. Anything you try to report will boil down to your word against mine. And since I work for UC Security, who do you think people will believe? Vraťte se k Evgenii Rokovovi. Evgenovu Rokovovi, OK. I saw your little exchange with Vera. Keep that up and I guarantee that imbecile's gonna demand that you be arrested. Oh, absolutely. He's up the ladder at UC Security. Lots of pull. We have to handle this very delicately. Which is why he's threatening you. That makes sense. We need hard evidence of their scheme. But it's gonna be tricky. The problem is he's not gonna talk to you in public. We need to get Vera isolated so he'll spill everything he knows. Yeah, that's smart. Kill Vera, or anyone else involved in his conspiracy, and then Dombrowski heads for the hills. Besides, you really want to ace a member of UC Security and have them breathing down your neck? You'll be the top story on SSNN. No, there has to be a safer way. Maybe, but if something goes wrong and he's able to raise an alarm, we're sunk. With all of these wealthy patrons aboard, the ship is crawling with security. Smart. If there's an emergency, standard practice is for all passengers to clear the decks and report to their cabins for lockdown. I think the best chance we have would be to tamper with the life support sensors. Manipulate a few controls, and you can fool the monitoring system into thinking there's a life support failure. And there you have your emergency. This is one of Trident's premier starliners. That means it has the best of everything, including a triple redundancy life support system. They installed a backup for the backup. Luckily for us, it will still trip an emergency and everyone will have to return to their quarters until I sound the all clear, which I won't. Jasný. Takže prostě je tam záloha systému a záloha zálohy. Chytrý. Don't worry. It'll be as easy as it was mingling with the guests at the party. Just throw a few lousy switches and you're done. One more thing. If Chief Engineer Sundin gives you any trouble, tell him I'll erase that gambling debt he owes me. I prefer you use that as a last resort, but hey, what's the harm in losing a few credits when I'm on the brink of rejoining the fleet, right? Anyway, I better start packing. Things are getting hot around here, and won't be long before Trident figures out you had help. Jo, OK. Promluv si s hlavním inženýrem. On the surface, he's an upstanding citizen of the United Colonies, pretty high up in UC Security. Lots of clout with mast. Underneath, he's a greedy piece of garbage. Given the chance, he'd backstab you for a cred stick and pin the murder on someone else.
Come to think of it, if he wasn't such a petty tyrant, he'd probably thrive with the Crimson Fleet. Začíná to tu být velmi zajímavý, ale je to furt službička za službičku, další službičku a tak dále, že jo? All passengers are instructed to immediately report. Jo, to jsme slyšeli. Fortunately for us, this is normally to ensure the crew can check cabins quickly and with. There's access to the crew section that you can reach through the Starfield bowl. Přestaneční sál. Chief Sundin should be there, wasting time at his station as usual. Have fun with that guy. He's a real piece of work. Once you're past Sundin, just look for the room marked Environmental Control. Everything you need is inside. Get back to it. Díky. Já se jenom podívám, jestli mám obliček na přesvědčování momentálně. Ne. Tady si dám tenhle. A schopnost teda mám zrovna aktivní, takže... Aha, oni to tady mají takhle hezky prosklený, jo. Kdyby jim to prasklo, jak je to tady všecky vycucne. Jdeme do strojovny. Engineering deck. Co, nebude tady nějaký časák? Hromada hadrů a bordelů. Stojana na přilby. Between you and me, the best part of my job is getting a crack at all of the leftovers from the dining room. Tady bych se musel vloupat. To ne. Poru, když je za mnou frajerka. Tak, aktivujeme schopnost. Hey, hold up. This area is off limits to passengers. Wait a second. You're Captain Rocko's guest, right? Didn't expect to see you down here. Sorry to give you trouble. What can I do for you? A já budu muset ještě na malinkou chvilinku odběhnout. Dáme tam, nevím, 5 minutek a hned jsem zpátky a pokračujeme. So, I have a lot of things to do. Look, I'm going to catch hell for your standing here.
I'm really busy, so if we could hurry this along. Look, I'm going to catch hell for you standing here. So, I have a lot of things to do. I'm really busy, so if we could hurry this along. So, I have a lot of things to do. I'm really busy, so if we could hurry this along.
Look, I'm going to catch hell for your standing here. I am back. Tak. Tohle vypnem a jedeme I'm dál. very busy, so if we could hurry this along. Ten tady musel držkovat celou dobu, že jo? Budoucnost nejasná, tady nevíme, co nám odpoví. Yeah, a little. A few of the texts call this deck the dungeon. I think you can see why. Not exactly Starliner class comfort down here. Don't get me wrong, the quiet gives me time to gather my thoughts, catch up on work and all that, but I'd rather work on the bridge. Jak ti celou dobu říkal, že má hodně práce, jestli to můžete urychlit a já pryč, no. Co se dá dělat, no. Holci musel počkat. Tak, co tady děláš, budoucnost nejasná. I'm the Siren's chief engineer. Trident put me in charge of the entire tech team. We do our best to keep the ship running smoothly and efficiently. Of course, this beauty is a cutting-edge piece of spacecraft design. Almost everything has triple redundancy, like the life support system. Unfortunately, that means there's quite a bit of downtime. Could be worse though, right? Do té oblasti je zakázán vstup. Sorry, that area is off limits. No exceptions. Je mi líto. To mění situaci. No, sorry, I'm afraid it's impossible. Trident regulations strictly prohibit anyone from entering the life support area without a valid reason. Look, I'm not trying to be a jerk here, it's just that I could lose my job, you know? No a přesvědčování tady není, no. Oh, really? Well, that changes things quite a bit. Tell you what, I'm just going to step out for a bit and stretch my legs. Maybe you can hold this for me while I'm away? No. On mi říkal, že tuhletu možnost s odpuštěním dluhu mám použít jako poslední. Ono jich tam moc jako nebylo na výběr a 1000 kreditů mu dávat nebudu, že jo. Honestly, he's a seasoned ship captain. He told me he was a long hauler for years and the experience shows. Only thing is, he's always talking about trade deals and plans for get-rich-quick schemes. It's all the guy ever thinks about. Why he decided to be a Starliner captain, I'll never know. It's almost like he craves being around money. Tell you what, though, for someone that loves credit so much, he sure doesn't mind gambling them when we play cards. Budoucnost nejasná. Yeah, a little. A few of the texts call this deck the dungeon. I think you can see why. Not exactly Starliner class comfort down here. Don't get me wrong, the quiet gives me time to gather my thoughts, catch up on work and all that, but I'd rather work on the bridge. I'm the Siren's chief engineer. Trident put me in charge of the entire tech team. We do our best to keep the ship running smoothly and efficiently. Of course, this beauty is a cutting-edge piece of spacecraft design. Almost everything has triple redundancy, like the life support system. Unfortunately, that means there's quite a bit of downtime. Could be worse though, right? Je to tak. Menší pauzička nás čeká. Look, I'm going to catch hell for your standing here. Feel free to look around, but don't mess with any of the controls.
Tak, on odejde. A já si jdu teda pohrát. Postupy pro uzamčení. Všichni půjdou do kabin, to je to, co potřebujeme. Přístup k podpoře života. Bez souhlasu hlavního inženýra. Vyřadit systém. Výbordelně. Nikdo tady není, takže to klidně můžu vzít. All passengers, may I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further instructions. Slyšíš, máš jít do kajut. A ona není cestující, ona je personál, takže nemusí. Jak to tady potemnělo, člověk by si mohl myslet, že hraje Alien Isolation. Nebo Duma. A všichni jsou fuč. Výborně. Teď bych mohl krást o 106, protože tady nikdo není. Teoreticky, krom stráží možná. Hele, schválně F5. No, všichni jsou fuč, takže teďka bych si mohl fakt jako vzít úplně, co se mi zlíbí. Všechny ty trezory, já nevím, co všechno tady je. Kuchyně, hele, ty lahodný pokrmy. Mňam, mňam, mňam. A dudlíček jsem získal, legendární brokovnici, jo, 173 damage. Jako je to bída, ale... Tak, kajuta posádky. All passengers, may I have your attention, please? The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further instructions. Tady není časák, jo. Já chci časák. This ship is equipped with 2 backups for the life support system. Everything will be fine. Když to říkáš. Jo, to jsou prostě jednotlivý kajuty. Someone shut down the primary life support system. Going to take a while to get it back online. Někdo ho vypnul, jo. A to ne, počítač kapitána Rokova, jo. Ale. Káš? Na to bychom se mohli mrknout. A kapitán tady není, to je divný. Komunikace společnosti, to jen takhle projedem. Pokud tam budeme mít nějaký stopy nebo něco, tak ono se to vypíše. Máš na lodi mrtvého brouka. Moc mi to nepomohlo, ale OK. Nekecej, VHSka. Chlapec jede do starožitností, jo. Ale ten jeho safe.
To by mohlo být zajímavý. Takhle, 2 čárky. Pak bych potřeboval takhle 3 a 1. A kde jsou ty 2? Takhle. Nějaký 3 nahoře by se mi hodily, nebo 2 a takhle naproti, to tady nic takového nemám. Jak se z tohohle dostat, to bude zajímavé. Už to mám. Teď konc. Hotovo. Ale, Frenzy pokročilý Razorback, legendární pistole 140. On se to prodá hezky. Důkaz. Ještě jednou odmítám vaši žádost o opětovné připojení. Delgado. Takže Rokovův pokoj máme. Celá posádka je taky fuč, tady jsou teda schody nahoru. Ano, přesně tohle patero potřebuju teď. Co tady frajer dělá? Už běžím. Tak. Myslím, že je na čase, aby jsme si promluvili, chlapče. I was wondering if you were the cause of the ship-wide emergency. It's time you stop playing games and tell me why you're here. Tak, UCC jsem v utajení a potřebuji všechno, co máte na Dubrovskýho. Jak víš, že jsem tu Jak víš, že jsem za ní zodpovědný já. Doesn't take a genius to deduce you're the one that's responsible. I locked on to you from the moment you entered the ballroom, and I've watched you trying to clock Dombrowski. After we spoke, I had a feeling you'd pull a stunt like this. You want me to help you? Are you completely out of your mind? I help you by handing over evidence, and I end up incriminating myself. Why would I do that? Until you receive further instructions. Don't act so surprised. You didn't really think I'd make a deal with Claudio or Dombrowski without having a little insurance policy of my own, did you? Huh? If I've learned anything in my years at the corporate fraud division, it's always have an exit strategy. Claudia said that. You sure? Damn it! That means my money's already gone. And Dombrowski's going to walk away with a fortune. I'd love to see the bastard fry. But if I give you that information and it falls into the wrong hands, I could end up in jail. Oh, I've got everything you're gonna need. This is a one-stop shop for you. We're talking a slate loaded with dates, account numbers, ID scans, even an audio recording. It was my little insurance policy in case the shit hit the fan.
There's a solid enough trail here to send Dombrowski straight to jail. Dombrowski had the authorization to wipe out records on Galbank's system without raising any red flags. I let Claudia talk me into that. She said she had him wrapped around her finger. Apparently, she was wrong. All passengers, may I have Tak your mu dáme attention, 2,5. At least I walk away with something. All right, you have yourself a deal. Here, with this slate and this recording to tie it all together, you'll be able to nail his ass to the wall. He'll do whatever you want. Just remember that you promised to leave me out of it. Dobře, vynecháme tě z toho. Well, since Claudia has been spending time disgustingly close to Dombrowski, I think she's suffered enough. On the other hand, I've got very, very special plans for Larry. I have some friends that can, well, let's just say, take care of the problem. That's if you leave him alive, of course. We'll just have to wait and see. All I can tell you is that there's more than a few people at Mast who find Commander Akande to be a huge pain in the ass. I mean, the UC is aware that the Crimson Fleet is a problem, but it pales in comparison to the issues with the Freestar Collective. Akande's loaded with big-picture ideas, but not a ton of evidence to put them into action. And frankly, it's driving my superiors crazy. All I can tell you is that there's more than a few people at Mast who find Commander Akande to be a huge pain in the ass. I mean, the UC is aware that the Crimson Fleet is a problem, but it pales in comparison to the issues with the Freestar Collective. Akande's loaded with big-picture ideas, but not a ton of evidence to put them into action. And frankly, it's driving my superiors crazy. The captain has declared a ship-wide emergency. Wait a moment. Are you telling me that this scheme is getting so out of hand, it also involves the Crimson Fleet? That's all I need right now. Enemies on two fronts. Just because I'm helping you nail Dombrowski doesn't mean I'm turning my back on UC security. How else am I going to ensure that he ends up behind bars when all this comes crashing down? No. You can leave me out of your merry little band of pirates, thank you very much. You better tell Dombrowski to run. Because if you don't kill him, I will. Gabriel Uera. Skříňka na zbraně otevři. Dobře. Můžeme jít. Zdravíčko, pane. Jsem tu jenom na skok. Použijem schopnost. Well, well. You must be the one who's been accosting Claudia and Gabriel. I'm uncertain what you hope to accomplish here, but it appears we should rapidly enter into some sort of negotiation. To bychom mohli. You don't actually believe that I'd venture into such precarious criminal territory without a proper bird's-eye view of the situation, do you? I'm uncertain why you've become entangled in this spider's web, but this situation demands swift and resolute action. Please report to your cabins in an orderly fashion and remain there until you receive further instructions. Excellent, excellent. So, before we begin, let's review the facts. First, it's clear that you've obtained insider knowledge of my arrangement to defraud Galbank. The means and the method, perhaps, but not the motive. And second, I'm going to hypothesize that my compatriots are despondent regarding their share and have assisted you with this endeavor, Since we're speaking and I'm not at the reporting end of a bullet, this leads me to conclude that you desire something personal from me.
I pride myself on having an intensely thorough education, though I'd hardly call myself a professor. Though I'm sure that your compliment also meant you were having trouble understanding what I've been saying. In blunt terms, you have compromising materials about me in your possession. The only thing I have to offer in return Ano, to are pověření my potřebujeme. government credentials. To pověření potřebujeme. Well, I'm surprised you even posed that question at all. The answer is quite obvious. The last thing I'd want to do at this point is call attention to myself. Splendid. It appears we've reached an accord. Wait, I'm sorry. Let me simplify that for you. It sounds like we have a deal. Oh, of course, I trust you'll understand if I ask for us to avoid any further contact. Now, if you'll excuse me, I need to formulate how I'm going to utterly ruin two very annoying business associates. Good day. Vraťte se k Rokovovi. Mile rád. Čekat, půjdu dolů. Jsou schody. Pro mě tyhle nařízení neplatí. Well, looks like everything worked out. Just like we planned. I wish you hadn't blown away the gambling debt that Sandine owed me. But hey, you got the job done. The captain has declared a ship-wide emergency. Please report to your cabins in an orderly fashion. I'm glad one of us did. I'm just hoping you'll put in a good word for me with Delgado. Otherwise, I've risked my career for nothing. You know, I'm still wondering exactly what you needed those credentials for. You feel like telling me, partner? Nemůžu říct. Of course. I understand completely. Anyway, I suppose there's nothing stopping me from rejoining the fleet now. It's been a long time coming. I owe you one, Tovarich. Tovarich. Don't worry, it's not an insult. It's a very old Russian word for comrade. It's what I intend to call you from now on, so get used to it. Just Tovarich. Přijám pouze poděkování ve formě kreditů. Nonsense. If there's one universal constant you can depend on, it's that Yevgeny Rokov always makes good on his deals. Always. Well, I suppose this is where we part company. Hopefully the next time we meet, we'll be aboard the Key. Takže hurá Z5. Je to tak? Pokračujte na Novou Atlantidu. V tom případě už asi nepotřebuju přesvědčovací schopnosti. A dám si tam zase kyslík, co já vím. Erko, ono mě to najde automaticky. Z tohoto místa nelze rychle cestovat, jo. Budiš. Takže... Takže musím najít cestu dolů. Tady někde byly schody, ne? Víc do podpalubí, jo. Tady jsou.
Potřebuji ještě dolů. Kokpit nepřístupný. Škoda. Je zase taneční sál, já potřebuji tady dolů. Hrozný bludiště. Tady dolů potřebuju. A, výborně. O, nevím, jestli si tohle chci brát. Já už jen čekám, kdy mě napadne ten fraj, jak jsem s ním dělal posledně tu misi. Flaps released. We're free. Switching over to standard engines. This is UC Security. Prepare to be scanned for contraband. And complete. Enjoy your stay in New Atlantis. Tak, teď už můžu konečně přistát. A já bych prvně skočil do loď. Úplně z prostého důvodu. Ne z prostého. Takže jak mám průzkumy planet, tak bych to mile rád. Střelil tady týpkovi. Je beret. Otázka je, kde je. Aha, tady je. Nebyl vidět. Splýval s podlahou a skříněma. Tak, vše, co mám. Hele, z Hawkinga dostanu 10 000, jo. To je krásný, ale já bych se spíš prvně zbavil tady těch 2000. Tak, krásný. Příště tady je nějakých 18 000. Takže to bude akorát. Show the words another time. Z prostýho prostoru, přesně. Přesně tak. Ale určitě tam někde byl časák, který jsem nenašel, bohužel, no. Ale co se dá dělat? Prodat zbraně. To asi prodám. To je taková jako docela bída. Obleky ne. Tady stejně asi není nic, co bych to nějak jako chtěl prodat. Snad možná tady ptákoviny. Teď nevím, jestli jsem neprodal něco, co jsem nechtěl.
Zdravotnické zásoby, jo. To offload, trade authorities always buy. Kiosk right here for you. Watch. No heat leach. Dobrý, všecko v pohodě. Understood. All right. Nevím, ke komu mám jít. To zjistím brzo. Rožneme si na cestu. Hello, welcome to the Galbank Archives. May I see your credentials, please? Oh, no, none at all. I'm all alone down here. Yep, completely by myself. Well, I guess you're down here too, right? So that's two of us now. Ty byl postřeh hodnej Sherlocka Holmese. Yeah. Oh, no, this is just their deep storage facility. All the current records are upstairs in the main facility. This is where they put the older data onto long-term servers. No jasně, no, my potřebujeme něco, co je starý tak 200 let, takže... Just one moment while I verify. Oh, yes, Mr. Dombrowski. Welcome, sir. Give me a moment to log your visit, and then I'll unseal the archives. Me? No. Look, this is my first day on the job. Just cut me some slack, okay? I can't afford to lose it. I got a wife and kids to feed. Everything checks out. Give me a moment to log your visit, and then I'll unseal the archives. There we go. Have a wonderful day. OK, první den v práci, tak to jo. Myslím, že tady moc dlouho nevydrží a zjistí, že jsme tady odcizili. Ekliptici jsou tady, ale. Tak pojďte, chlapci. Kde se tady vzali neřádi? Už chápu, že se chová tak divně. Sem pustili ty ekliptiky a oni mu vyhrožovali smrtí bez tak. No nic, vezmeme svou krásku a jdem na něj. Jak se dostanu do toho patra?
Aha, tady jsou schody vzadu. OK. Jo, tak oni nebyli vidět takhle. Když člověk je vzadu, tak si myslel, že je tady stěna. Dobře. To znamená, co máš u sebe hezkýho. Ptákoviny, OK. Nicméně se tady malinko porozhlídnu, pač by tady mohl být klidně časáček. Hezky schovaný na nějakým stolečku, židličce, nebo já nevím, to je jedno. Registrace, serendipity, legacy, odkaz je tady. Co se u toho píše? Místo odjezdu utajované, zamýšlené místo příjezdu utajované. Poslední známá pozice, systém Banok, planeta 4. Tak, nebyl ještě někdo tamhle vzadu? To víš, že jo. Tak jo. Ještě jsou tady nějaký stoly, ale pochybuju, že tady bude nějaký časák. Škoda. Aha, týpek je pryč. Takže byl asi nastrčenej. Kam mám vůbec teďka jít? Pokračuj na key. Dobře, dáme R-ko. Jump. No, tohle jsem zrovna nechtěl. Jsem je chtěl pozdravit, ať mě řeknou, kam mám dokovat. Jo, teďka. Pressure normalized and we're docked. S Delgádem si rád promluvím, ale prvně bych mrknul ještě k obchodníkům. Jim zkusil něco střelit. Next time you see Bog, tell him to lighten up. I've got a real attitude problem. Earned their stripes, bleeding. No price is too high. I'll only the best. 143 kreditů, nic moc teda. See ya. I hope you actually need components. Please tell me you know. All right. 65, no, takže čas skoro vůbec neposkočil, možná jsem si měl schrupnout v posteli. Na hoďku. My prices may be high. Tak.
Dáme F5. Schopnosti. Your buddy Rokov is aboard the Key. Told me everything that happened. Yeah, he won't shut up about you. Keeps going on and on. Now I remember why we kicked his ass out the fleet. Yeah, that'd be a first. All right, Neva, you've made your point. Well, since you're vouching for Rokov, I guess we can give him another chance. All right, now that is out of the way, we can move on to the matter at hand. Crix's legacy. Speaking of which, let me see that data you copied from the Galbank archives. Ah, so the Galbank transport went down over Bannock 4. Bannock. Why does that sound familiar? Neva? Yeah, keep your panties on. I'm looking it up. And I got it. Bannock 4. Let's see. Damn it. Bannock 4 is an EM-class gas giant. We can't even get a ship near the thing without frying every circuit aboard. Třída EM. Později z toho bude test. Don't know that one, huh? Well, pick up your pencil. There's gonna be a test on this later. EM class means the planet is giving off a ridiculously high amount of electromagnetic radiation. We're talking off the charts here. Fly your ship anywhere near one of these death traps, and you'll blow every single circuit on your ship. You'd be dead in space. Get it? Yeah, sure. We'll just wrap your ship in a ton of copper and launch you right in there. That ought to do the trick, right? Both of you shut up and think for a second. I'm sure Crix hit the same roadblock. All we need to do is figure out how he got around it. This sounds like a goddamn waste of time to me. Skenování. The Rook's right. We tackle one problem at a time. Can we track it, Neva? That transponder is military grade. We're talking ultra-bit encryption, constantly reshuffling frequencies. We don't have shit like that laying around. But before you get that pissy look on your face, I heard that the UC's been working on a ship signal decryption system called a ComSpike. We grab that little beauty, and we'll be able to track anything you want. All right, here is the plan, so shut up and listen. Rook, I want you and Neva to put your heads together and get us that ComSpike. I don't care if it's mounted at the top of mast. I want it. In the meantime, I'm going to find out more about this EM-class gas giant problem. And I think I know just who to ask. Give me a little time to crunch the numbers on the ComSpike with Jazz, and I'll point us in the right direction. Rady, seš tady? Měl bych takový menší dotaz. Ty vlastně pravděpodobně máš tuhletu kampaň hotovou. Takže mě zajímalo, jak jsem vlastně byl v té části, kdy tam pak na konci, jak jsme byli v tom vězení. Jo, jak nás tam nemáš, aha, tak nic. Já jsem myslel, že jo. Tak to nic. Já jsem si právě jakoby nebyl jistý. Jelikož mám level, který už mám,
a byli jsme v těch zmrzlých celách, tak tam na mě pak vylezl ten brouk, který měl level, nevím, 75. Že jo, mě by zajímalo, jaký level by měl, kdybych tam šel třeba na 20. levelu, někdy hnedka ze startu. Jestli se to scaluje podle tvýho aktuálního levelu, anebo jestli to takhle daný. Ale spíš si myslím, že se to asi scaluje, no, ale... I promise. You gonna write that in your diary, little girl? All right, that is enough. We are in arm's reach of Crix's legacy, and I don't have time to deal with this kind of bullshit. Now, both of you, get the hell out of here and get to work. All right, let's get this over with. Follow me. Díky za info, Marley. A vzpomínáš si tak nějak zhruba, na jakým levelu jsi tam byl, po případě jaký level měl potom ten brouk? No to vypadá, že je zhruba tak o těch 20 levelů vyšší, no. Ale náboje zdarma, to nikdy neodmítnu. Nepamatuješ, OK, nevadí. A šel jsi tam asi pravděpodobně někdy dřív, že jo, na nějakým nižším levelu. Já nevím, kolikátou kampaň jsi to dělal. Jestli jsi šel vyloženě hned konc. Takže předpokládám, že když bych chtěl fakt nadupanou loď, hnedka ze startu, která by se vyrovnala tomu mýmu Dragonfireu, tak aby ho nemusel kupovat za 300 000, tak v podstatě stačí jít hnedka kampaní UC, Free Starter Collective, že jo, z Akily. Protože tam jako dostanete fakt pěknou loď. A na začátek úplně bomba, a pak už se jenom vypracujete, že jo, nebo si přestavíte, dáte tam víc karga, nebo to už je jedno. Ale prostě ušetříte 300 000. Tak 30-35, OK. You've got stuff to smuggle. All right, let's get right to it. Did you get the Earth Savior Award, or am I gonna be very disappointed? No já kdybych věděl, že hlavně tam za to dostanu tu loď, tak bych možná ani toho Dragona nekoupil, že jo? Protože to byla v podstatě obdobná loď. Ne-li možná, jestli není silnější v základu. A akorát nevím teď, co se týče typu té zbraně, protože já mám pocit, že tam je EM, rakety a něco, jo, že ono to střílí EM. Nevím, musel bych ji vyzkoušet, ale... Podle NPC a těch jejich minibossů tak to odpovídá, že mají level cca o 20 vyšší, no. Ale ono to stačí, když máš nějaký už rozumný zbraně, tak se to dá, no. This silence is really pissing me off. Jo, jasně, tady je to ocenění, co tady dělá, proč mám pocit, že na tom vyděláš víc než já? Well, that's because you'd be absolutely right. You see, everyone above you in Jdeš na the fleet is papučko, tak making dobrou more chuť than přeju, you are co pak off the budeš mít same dobrého. gig. That's why we're all fighting our way to the top. Understood? Good. Now, you might want to hand over that award before I have you tossed off the key. Just a thought. Já teda nevím, jak moc je silný EM zbraně, jak jsou silný. Popravdě já ještě si můžu dát jeden druh zbraní. Jo, buď třeba rakety, ale to EM mě tak jako docela láká, protože tu loď pak nemusím zničit, ale třeba se můžu boardnout, že jo. Já jsem to ještě nikdy nezkoušel, jo, takže nevím, jestli to dělá jen jako damage, jako takovou fyzickou štítům, anebo jestli to jen vyřazuje systémy, to je otázka. First of all, this is my section of the key, so I'm gonna stand here for as long as I want. To je pravda. And second of all, I know all about that award and your deal with Neva. We don't keep secrets between us. Just throttle down and give her the damn thing already so we can get to work. Well, well, look at that. You followed my directions, and now you're gonna end up with some credits in your pocket. Of course, it would have been more money if you hadn't blabbed about the damn thing to Rokoff,
but that's on you. Anyway, here's your cash. Keep this up and I might even start respecting you. All right, Fleet? We've all got work to do, so let's get to it. Tak, super. Dostali jsme nějaký prašul, ani jsem se teď nepodíval kolik. Nebo automatické střílny, na to jsem nepřišel, jak se dělá, když zničím rakety, tak zmizí ta skupina a když přidáš znovu, tak to píše chybu, že nejsou přiřazené zbraně. Ano, to přiřazený zbraní, o tom vím, to musíš udělat jako v tom stavitelovi. Ty musíš jakoby, jak to říct, do každého toho slotu přiřadit ten typ zbraní, který ty máš. A co se týče těch automatických, ty mám já teďka momentálně na tom Dragonfireovi a ty jsou skvělý. Mám nějaký takový laserovky a oni dobrý je, že střílejí i za tebe, nad tebe, víš co, to je právě na tomto super. Nebo když si je umístíš do spodu lodi, tak teoreticky střílejí i pod tebe, že jo, prostě bereš kompletní okruh kolem sebe. Ty bys v podstatě mohl jenom zastavit, stát na místě, jenom čekat prostě, až ty zbraně všechny odprásknou, že jo. To přiřazování já jsem dělal, no, to jako... Mně to i tak píše, že nemám přiřazený nějaký zbraně a přitom je přiřazený mám. Jde spíš o to, že já tam mám jeden volný slot na zbraně, tak možná kvůli tomu mi to tam píše. Jo, takže teďka nahlásíme průběh mise na UC Vigilance. Já nevím, jestli mě to teď půjde. Já se teď nedostanu do stavitele lodí, no teď jsem tam u ní byl. Sakra, jsem si to nepřečet, tak až se tam zase dostanu. Tam, co děláš kontrolu letových vlastností, tak je tam záložka přiřazení zbraní. Ano, Rady má pravdu, je to tak. A tam vlastně potom jakoby ty zbraně dáváš ty, který chceš, jo? Jestli chceš mít třeba automatický střílny uprostřed, nebo vpravo, nebo vlevo, jo? Podle toho, jak to říct, jakým tlačítkem myši chceš střílet, že jo? Takže pokud chceš prostě z rakety střílet levým, tak si to prostě dáš úplně do levýho, že jo? No, prostě tam se to takhle nastaví. So I heard there was a bit of excitement on the Siren of the Stars. Your handiwork, I assume? Někteří z pasažérů Sirény hvězd by měli být zatčeni. Nice work. Any specific evidence you picked up regarding criminal activity should be given to Lieutenant Toft after the debriefing. If the evidence pans out, you can visit those alleged criminals in our brig the next time you stop by the Vigilance. But for now, what do you have on Delgado and his little ragtag group of pirates? We told you we'd be keeping tabs on you. So, did you get information for us or not? Yes, and I heard there were no casualties. Excellent work. Except for the eclectic hit squad that you took down at the archives. We've taken care of that mess, by the way. Speaking of which, I assume you copied the information from the Galbank's computers. Let me see what you got. So the legacy went down at Bannock 4. Bannock 4. Why does that sound familiar, Toft? Bannock 4 is an EM-class gas giant, sir. There isn't a ship in the fleet that could safely get near that type of world. The Bannock system was the site of a significant battle during the Narian War. I had to do a research paper on the subject at the Academy. It sounds like you admire that lunatic.
I think his gospel's gone straight to your head. Maybe we made a mistake choosing you for this assignment. Ale no tak. That's enough, Lieutenant. Even if Delgado has an immediate solution to the EM problem, there's still the matter of tracing the Legacy's transponder signal. Of course I am. We don't really have a choice in the matter. There are no shortcuts. The route you're taking to secure Crix's legacy for the Crimson Fleet is the only one at our disposal. If you suddenly change your behavior, they'll know something's wrong. I realize it's difficult, but I urge you to stay the course for now. In the meantime, we'll formulate a plan to ensure the Crimson Fleet doesn't get their hands on that money. I'm not certain. Galbank uses their own proprietary transponder system. Even a ship as old as the Legacy would be a challenge to trace. And even if we could find the ship, we don't have anything strong enough to resist those levels of EM radiation. Unfortunately, we're hampered by the same obstacles as the Crimson Fleet. They have information about the comm spike? Damn it. I'm afraid I'm not familiar with that device, sir. No, you shouldn't be familiar with it. It's a highly classified project. It's an advanced signal decryption and tracking device that the UC Navy's been working on for years. How the hell did the Crimson Fleet find out about that? There must be an information leak somewhere, sir. It's the only thing that makes sense. I'll see what I can find out. Fine. This is what we're going to do. You keep playing along and go after the comm spike. Lieutenant Toft and I will see what we can find out about Bannock 4. Dobře. Jsi blíž k přesvědčení rady, aby zaútočila. My superiors are stubborn. They aren't going to authorize an attack on the key based on my flights of fancy, I've been told. We need more evidence that all the Crimson Fleet's plans will result in them actually getting their hands on this fabled cache of credits. I don't see the point. The Crimson Fleet apparently has a pipeline of information flowing from somewhere within the UC military. To je pravda, by prozradilo moje krytí. Would be a waste of time. We need to play this close to the vest. Perfect. Just stick with the plan and we'll see who gets to Crix's legacy first. 350 XP a level 56. Oh yeah. This mission is going to require discretion on a number of... Anything new to report? I know as much as you do. I wasn't briefed on this particular device. But if the fleet wants to trace the Legacy's transponder signal, they'll need something beyond the decryption tech we have currently. If such a device exists, it's likely being developed by the UC. That information is classified, so even what I do know, I can't divulge. Now, I realize as part of this mission, you'll probably end up finding out anyway, but that's besides the point. For the sake of your cover, it's best you work with whatever information the fleet gives you. Good. The more you find, the stronger our case. Are you kidding me? Dombrowski was already making a 6-figure salary, and yet he couldn't resist starting an embezzlement scheme. It makes me sick. It's gonna be an absolute pleasure to throw his butt in prison. Anything else? Já už se úplně těším, jak tohle skončí, jako popravdě samozřejmě netěším se, aby to končilo brzy, ale zajímá mě to shrnutí. Těch mých rozhodnutí, jaký to vlastně bude mít potom dopad. Tisk, tisk. Looks like Mr. Rokoff lied on his application to Trident Luxury Lines about having a clean record. No matter. Next time he jumps from the key, we'll have him picked up. That will be one less fleet captain for us to worry about. Find anything else? Understood. Keep searching and you're bound to find more. Let me know if you need anything else. Tak, to by bylo. A máme tady další úkol, to nejlepší, co existuje. Setkej se s Naivou a Jasmínou na key.
Tam bychom se mohli podívat teoreticky na ty lodě, jak je to přiřazování těch zbraní, protože si říkám, že bych si mohl koupit EM nějaký. Proč by ne? Prachy na to jsou. Fleet vessel ID recognized. Welcome home to the key. Solid docking job there. Nice work. Tak, frajerka bude hned ze startu. Hned někde za dveřma. Are you looking to start something? 'Cause I'll finish it. All right, Jazz. What do you got? According to the latest, the comm spike is being developed at UC Star Station SY-920. Location undisclosed. Fantastic. So how do we disclose it? We could lean on your smuggling contact. Call in that favor. You know who I mean. Vlastně nemůžu teď mluvit, ona je prostě... Nice one, Jazz. I'll make the arrangements. Setkej se s Navou, bla bla bla. All right, Rook. Next stop, New Atlantis. Your connection is Juan Dayu. She's got most of the premium UC smuggling routes locked down tight. If you don't piss her off, she should be able to sneak you past SY-920's security. Just remember to count your fingers after you shake hands with her. Definitely. We're talking cargo depots, star yards, research stations, and, like in SY-920's case, military outposts. I've never seen someone new to the game have so many contacts. It's the reason we let her join up in the first place. I don't know how she accomplished that. We've been trying to crack some of those places for years. You're in the fleet. You should always expect trouble. As far as Juan goes, even though she's one of our newer contacts, you shouldn't have any problems dealing with her. I sure hope so, because she might be our only crack at finding a decent decryption device. Once Juan gets you past the guard dogs, it's gonna be on you to locate the comm spike. According to the data we have, it's in the prototype phase, meaning there should only be a single device aboard the station. Basically, you break it, you bought it. We paid good money for the information, so I'm sure it works. And if it doesn't, a certain source at Mast is gonna have to deal with a very pissed off Neva, and that would be the end of that. You just bring the tech here, I'll do the rest. Oh, and one more thing. SY-920 is a UC military installation. That means it's guarded by heavily armed troops. And we both know those idiots don't mess around. Já se s tím taky If nemažu. you intend to turn the place into a shooting gallery, you might want to be sure you're hauling an arsenal, because you're gonna need it. Perfect. That's what I like to hear. Okay, so I'm gonna arrange a meeting with Juan at Kay's place in the well. In the meantime, I'll make sure Jazz comes up with a solution to the electromagnetic atmosphere problem at Bannock 4. Okay, you'll make sure. More like, get drunk while Jazz does all the hard work. Typical. Privileges of rank, my darling. We'll discuss it a little later. And you, get the hell out of here. And don't come back without that comm spike in your cargo bay. Když mluví o tom EM poli, já teď nevím, jestli to je zrovna taková ta bouřka, která je v tom vesmíru, takový ten oranžový mrak, do kterého když vlítnete, tak vás to prostě zničí. Sice po nějaký chvilce, no krátký chvilce, ale zničí. I'm
I'm gonna leave that up to you, Rook. If you get into deep trouble and you think bringing her into the fold is gonna make the difference, tell her whatever you want. At some point, Delgado's gonna be promising everyone their cut of Crix's legacy. If we want him to stick with the fleet, it's inevitable. But until the money's within reach, the less people that know, the better. The Crimson Fleet made contact with her about a year ago. We were searching for a smuggling connection in UC space, and her name kept popping up repeatedly, so I decided to put her to the test. Not only did she pass, but the results were off the charts. Made us both a ton of credits. That was good enough for me. Beyond that, I don't know much about her. But hey, as long as she keeps my Gal bank account humming, she can keep all the secrets she wants. Good luck. Jasný, no. MPčko mě prostě vyřadí. To si pletu asi s jinačí soustavou, tam je prostě takový mrak. To je jen v jedný jsem to našel. Je to v nějaký high level. A do toho, schválně jsem do toho zkusil vlítnout, protože to byla taková prostě bouřka, jo, elektrická nebo něco takového. Jo, ona ti to prvně usmaží štíty docela rychle na to, kolik jich mám, no a pak ti to začne ničit loď, že jo, když z toho rychle nevylítneš, no tak exploduješ. Here to upgrade that ship of yours? Assuming the technology works? It's a skeleton key for signal encryption. If what they say is true, ratchet encryption, signal protocol, frequency shuffling, even quantum state keys can be hacked. Now, I doubt it does all that, but it should be enough to crack the CBR-27 transponder that Gal Bank installed on the Legacy. You mean way back then? Before the tech was available to create something like the comm spike? That's a good question. I suppose he might have been able to acquire the actual transponder cipher from someone within Galbank. Unfortunately for us, I'd bet a bottle of Bog's finest that those records are buried somewhere out of our reach. See you around. Anything ship-related? You're at the right place. Pomoc s mou All lodí. business and A já chci upravit. All right, let's see what you need. Tak, tady je aktualizace, ale generátor štítů si nemyslím, že by tady měla něco, co by bylo silnější. 1600. Jakože fakt má. Jsem si myslel, že mám lepší štíty. Nebo jako na maximum. A ono prej údajně asi ne. Nebo počkat, tohle zruším. Stavitel lodí. Takže já mám štíty teďka takhle, jo. OK. Když dám teda přidat. Tady jsou 1450 Vanguardky. To je třída B, tady je třída A. A tady jsou už třídy C. 1600, 900, 1190. Jak můžu zjistit, co mám? Generátor štítů. Jo, SG 2000. Jak to, že mám tak hrozný štít? Já jsem určitě kupoval lepší.
Takže připoj. Tady generátor Assurance SG a tady je 1190. A proč jsem měl? Jo, tady je SG 2000. No, každopádně dám si tenhle. Teda divný, že ho nemám, ale... Už by to mělo být v cajku. No, já se schválně mrknu, jestli tady jako frajeři nemají nějaký jako lepší věci. Zbraně, ne, to je to stejný. A tohle jsou ty auto alfa turety, no, PBO 300 auto alfa turet. Tyhle ty automatické laserovky, které jsou jako docela fakt pěkný, no. Alfa paprsek ne, to střílíte sami. Náklad. Jo, tady je stíněný nákladový prostor. Já jsem si totiž koupil tady tohle, to je nějaká rušička nebo něco. Balastní štítovaný nákladový prostor. Tak ho mám, ale nějak to nefunguje, no. Nebo jestli se to do toho nějak speciálně dává. Doky, motory. Supernova. No a jak tady máme teda tohle, tak lodi chybí přiřazení zbraní. Tak tady se dají zbraně vpravo a vlastně přiřazuješ, že jo. Klikneš V0, V1, V2, to jsou tady ty sloupce, že jo. Kam je chceš dát. Jo, já třeba tu V0 si můžu dát třeba taky sem. Vidíš, a teď se to přehodilo tady. Tak, ale teoreticky, když bych na to měl někde místo. Přemýšlím, kde. Bych chtěl nějaký EM zbraně, ale... Jak to poznám? Raketomet, odpalovač raket, raketomet, pulzní laser Vanguard, rozsah, poškození štítů, pulzní laser, jo, ukážu. Teď hledám nějakou tu EM zbraň. Nevím, jak to... Jo, tady elektromagnetické poškození, takže to je tohle. Já nevím, stačí jenom jedna, nebo jich musím mít víc? Já teď budu přiřazovat tady ty EMty, víš, takže...
Tyhle elektromagnetický pulzní supresory. A to jsem nechtěl. Gčko. Dáme 4, jestli to zvládne jádro ještě. Tak, jedna chyba, kontrola letu. Tady to je, jo, ty si dáš takhle kontrolu letu, když prostě máš nějak tu loď v tom defaultu nebo něco. A teď ti to tady říká, že jo. Prostě nějaký ty výpisy a teď zbraně si překlikneš. Tady máš nepřiřazenou, tak si tam dáš třeba ten supresor. Boom, máš ho tam. A nebo si semka dáš ten supresor, že jo, to je jedno. Prostě vyměníš to. Ale já chci mít tady turetu, tady chci mít alfa paprsek a supresor tady. No a už tady mám jenom snížit hmotnost nebo motor, jenže když dám ještě o motor víc, tak už mě to zase píše, že nemám dost silný jádro, aby to utáhlo. No už je to v pořádku, koukám. Takže jo, dám escape, přijmout. Sice nevím, jak se teda střílí tým EM tým. Jaký tlačítko je na to potřeba. Ale uvidíme. Já myslím, že to bude nějaký Gčko nebo něco. Tak, jsem si zajistil lepší štít. Setkej se na Nové Atlantidě. Přistát. G nebo boční na myši, jasný. Já mám boční tlačítka, takže to bych si to musel nastavit. To je jedna věc a to Gčko je občas takový nepohodlný, no ale... Ale popravdě docela se těším na ten New Game Plus. Musím fakt jako říct, že jo. Ale jako by bylo by dobrý třeba pofarmit level. Třeba na nějakou takovou... Ty budu, hele, jak vyvalila oči úplně. Ty, kdo to je? Aby ti nevypadly z důlků. To je docela fakt valí, koukej na to. Ty kráso, ty. Ta je valí docela slušně, ale. Počkej, kudy se leze nahoru? Jo, tady Trade Authority jsem si zajdu, že tady můžu prodat. A prodat já chci. If there's something you need, no matter what it is, of course. Tak, prodat zbraně. Jo, tu jsem ukradl, že? Slabá broxna. Mám lepší. Tak. Cože? Tohle stojí... Jo, to jsou ty McSheary, že jo? To jsou prý docela dost dobrý zbraně. No já nevím, ono to sice dělá damage 11, ale střílí to zase strašně rychle, že jo? Typ munice 50 MI. Já nevím, no. Prodám. Modifikovaný pokročilý puška. 44, ale rychlost střelby 112. Taky docela mazec. Dvakrát Grendela. A je to.
If you need anything else, No, ještě tady má nějaký cápek, jednu takovou prodejnu. Jo, jeden z nich. No loitering, okay? You see something you like? Zdroje. Polymery nemáš a to taky ne, takže prodat. Ze skladu lodi. Aha, on ani nemá, on má jen 1300 páďo, jo. To jsou obchodníci, fakt. $1221. Jednomu střelím. A jak seš na tom ty? Don't mind me? Okay then. Hang on. Fakt musím čekat, až dojde sem. Tak evidentně asi jo. I'm sure you will be. Let's keep this job. Mohl tady už rovnou stát. Dobrý je, že tenhle má naštěstí. Nějaký prašule, takže 2200. Tady. Vkládáme. Ještě tady bejval jeden takovej šoper. Always nice to see a fresh face I co vy jste around zač? here. Do you know why this place has stood for so long? I make sure everyone's comfy. Everyone's I well. tell it No like shortage it of is, hungry and I mouths. don't Jo, to je get any jídelníček, shit. tak to nic. Ale jsem jí odprásk, to by nebylo dobrý. Tady je týpek. Hej, jestli se mu vrátili ty boty, to by bylo cool. Happy to meet you. Ask me, the real New Atlantis is down here. All that stuff top. Absolutely. Oděvy ne. Ze skladu lodi. Tak. Aha, on má jen 460, tak tomu taky asi nic moc neprodám. Watch your back out there. Dobrý, hele, jdeme po úkolu. Jdeme po úkolu a to je tamhle nahoře. Trošku parkouru. I'm not much for I take it your neighbor's new recruit? once didn't stick. But maybe it's like tape, and I was just on the wrong side. Careful, the walls have ears. SY-920 is one of my regular stops, so I already have the necessary approvals. Neva says you're after a piece of UC tech. So to get it, we're going to need to get you on board. I can do that, but I have conditions. Co se bot týče, musí zase dodoupět, navíc bys tam mohl hned obchodovat. To je pravda, no. Já si myslím, že tam už týpek těch 11 000 bude mít. Good. If I can be candid, for this job to work, we'll have to do this my way. We take my ship, and you're a member of my crew. But make no mistake, once you board, the risk is entirely yours. This route is highly lucrative, and sacrificing it is not an option. Good. Then we have a deal. In any case, when you're ready, meet me at my ship. It's the Jade Swan. And make sure you're prepared for the long haul. Once you're on board SY-920, you can't come and go as you please. Takže. I'd like to, but I need to keep a low profile. In my experience, the more people know about you, the more they have over you. Ano, chci tě znát, abych to mohl použít proti tobě.
Famous last words. But you do this job right, and who knows what the future holds. Anyways, I appreciate the small talk. Delgado's crew aren't usually so chatty. But let's keep our focus on the mission. We can swap bar stories and share scars when we've got enough creds to buy the bar and fix the scars. Enough to be on the first-name basis with the Marines working the comms. It also helps they want us to dock. A cargo ship means supplies, special requests, slates from home. In the void of space, a cargo hauler is a soldier's best friend. Only what I've been told. Get you on the SY-920, get you out if I can. That being said, I can be a better guide if I know what it is we're after. So, it's up to you. Fine by me. If this goes bad, the less I know, the better. And if I do get caught, there'll be nothing to confess to. We'll talk more on the ship. Tak, hurá na loď. Nemůžu se tam nějak jako... Můžu. Portnout. Počkat, ale to je moje loď. My potřebujeme na její. Co kiosek? Ale 5000. Toho rovnou využiju. Prodat z lodi. Páďo. 828. Krásný. Aby se leze dovnitř. Támhle. Teda to je velký krám. Takže co teď? Teď si dáme deli. Přeju se dostat nahoru. Takže kde máš nějaký žebřík? As long as the credits keep rolling, life's good. Jo, ono teoreticky vlastně by tady mohly být nějaký důkazy. A jsem možná neměl otvírat ty dveře tak rychle. Trošku se tu porozhlídnout. Pobrat nějaký PDAčka. No, nebo i tady něco štípnout, že jo, protože můžu. Kredity beru. Časáček taky, kdyby se nějaký objevil, už jsem dlouho žádnej neviděl. Buď jsem slepej, nebo mám smůlu, ale spíš asi to první. Nobody can stop the Crimson Fleet. Glad you're in the fleet. If you weren't, I would have killed you already. Always looking for the next mark. Už by mě zabila, jo. Ostráženská.
Stejně ta loď je jedno takový bludišťátko, jo, takže ono se nedá kam moc týct. A jakmile člověk prostě tak nějak zjistí, jak je ta loď postavená, tak už se nestratí, že jo. A to chce systematicky, no. Ježišmarja, cargo space, obrovský. Kredity. Yes, what? Kredity, co pak máme tady? Zápisníček. Jdeme je k prdu. Kárničku beru. Tady asi moc důkazů nenajdu, spíš asi tam, kam poletíme. Kde byl ten žebřík nahoru? Tady. No, to je ono, tady je kapitánský můstek. Kde pak máš schránku? Tady. Kredity, hezký, děkuji. A 20 000 kreditů. Oh, wow, jsi bohatá. No už nejseš. Všechno si beru, díky. Tak. Co tady čmucháš? Hej. No jak jsme si prdnul, no ježišmarja, no co? Hello. All right, a few things to note. When we get to the checkpoint, UC military will be hailing us. Let me do the talking. Return you a piece of cargo if you have to. Prej hamoune, tyjo. Tady takových 25 000 zdarma, neříkej, že by si to nevzal. Of course, I don't expect it to be. Now, like I said before, once we take off, there's no turning back until this job is done. If you need to take care of anything before we leave, do it. If you want to ask me any other questions, go for it. No, nemusím se o nic postarat, jdem na to. Then get comfortable. We leave for SY-920 immediately. All crew prepare for takeoff. Routing power to engine and grav drive. All systems go. We'll grav jump the SY-920 from here. Don't worry about your personal ship. The fleet will make sure it's secure. You can take this time to prepare. Just try not to bother my pilot while they're flying. Don't worry, Captain. I've spent half my life walking and chewing gum at the same time. I can handle a little banter. Sounds like you're putting in a request for double duty. Captain, I retract my earlier statement. For the record, I don't even like gum. Noted. Just get us there safe. Roger that. Takže teď asi počkáme, až doletíme kam máme, že jo? Perskok. Spíš gravitační. This is Captain Juan Daiyu, cargo class ship ID UC-793A, requesting permission to dock. Identity confirmed. Prepare your ship for scanning. You're cleared to dock at docking bay 2. Looks like we're clear. We'll talk more once we're docked. Pardon. Okay, we're in. First things first. The station is enormous, with checkpoints everywhere.
To get past them, you'll need a military uniform. And to get a uniform, you'll need to get to the barracks. There should be a way through the vents. You can get to them via the maintenance store downstairs. There's an intercom there as well, where we can make contact. Once you get a uniform, it should be fairly easy to find an elevator to the command bay. But if at any point your cover's blown, I'm gone. Tak mi prostě zdejchne, OK. Provided you haven't sounded the alarm, then yeah, like I said, if you can find an intercom, I'll keep a channel open. This is a star station, so there are plenty of ventilation ducts you can slither into. As far as tactics go, it's an oldie, but goodie. I would hope not. But if they do, we'll cross that bridge when we get there. Either way, for now, get on that station and find that intercom. We'll talk more then. No, tohle vypadá, že bude na díl. Každopádně. Já se jdu vylodit. Je to tady nějaký poházený. Teda za předpokladu, že to najdu, že jo. Ještě jim to tady malinko počořím, když to půjde. Mají ubíkačky. Abych tady zase nezabloudil, víš co. Razovej balíček. Yes? Dobrý, hele, půjdu asi už. Razovej. Přepravce nákladu UC. Tak, tady si to uložíme. A já se, dámy a pánové, půjdu najíst. Je prostě papu time, oběd, takže si dáme na chvilinku pauzičku. Já to nechám běžet, ale zhruba za takovou půl hodinku, když započítám i nádobí, dejme tomu o 12:30 bych se tady mohl ukázat. Možná dřív, uvidíme, jak to stihnu. Prostě tu půl hodinku zhruba. Já se jdu najíst. Tak. Cca do... Dáme to do těch 13:30. Tak zatím se mějte a o 12:30 pokračujeme.
Tak jo. Jsem zpátky. Můžeme jít na to. Takže, jak se věci mají? Asi bych to tady měl zase prohledávat, že jo, kvůli těm složkám. Unloading only. Jedno patro, druhý, třetí. Tohle bude zajímavý. Takže, já bych to vzal asi prvně od toho spodního patra. To je takový nejlogičtější a půjdeme nahoru. Stupně. Jo, a to bych kradl. Kdežto počítač použít můžu, což je dobře. Aspoň tady možná najdeme nějaký důkazy nebo něco, nevím. Tady zrovna je týpek. Jako paklíč by se mi hodil, no. Promluv si s Haunem, získej přístup do kasáren a najdi uniformu. To byla rychlost. Schránka na zbraně, stimulant. Zdá se, že tady dole asi nic nenajdu. Jsou tady paklíče, ale všichni na mě koukají. Nebo oni jsou tak dobře rozmístěný, že... Jsou tak dobře rozmístěný, že... Prostě na mě vidí. Každopádně díky, Shiloh. Ani ty náboje si nemůžu vzít. Takže jediný, co v podstatě hledáme, jsou časáky. A PDAčka, že jo. Nuláček, jak bych si ho vzal. Reaktivní měrku i reléčko, ale... Bohužel. Máme smolíka. Máme smolíka pacholíka. Hold up. This area is for SY-920 military only. Rules are rules. Can't let you in unless you're military. Commander Natara would notice, and then she'd have my head. I suppose if you're quick. To nemůžu dát, prostě když tady mám 1, 3, 3. Then where are they now? And what order are they in? Sorry, no uniform? Dobře, mluvili o ventilačce, že jo? To se pořeší, takže víme, kde jsou kasárny. Tak, zkusím jít teda hore. Zkusím jít hore. To tady zčeknu. Balíček cigár, za to mi to ani nestojí. Tak, není tady nic, co by za to stálo. Dobře. Promluv si s Haunem, získej přístup do kasáren a najdi uniformu. Já jsem přetížený. A jo. Jak to, že jsem si nevyložil trubka? To je chyba.
And you found the intercom. That's a start. If I'm not mistaken, the maintenance door should be in front of you. Jo, jo. If you can find a way to open it, it'll get you past the first checkpoint. I'm not worried. I'm sure you'll figure it out. Anyway, the door Samozřejmě. will let you access the vents. Go up the vents and to the barracks. You should find a uniform there. The uniform should get you through the checkpoint and to the elevators. We'll talk again once you get to the command bay. Tak, to jsme si promluvili. Zamčeno pokročilé. Ajajajajaj. Takže já tady zrovna nemám to. Já tady zrovna nemám chameleona žádnýho. Nemám, no. Asi chyba. I to se stává, no možná. Teoreticky tady nějaká šance je, že se spojím tady s Dragonfirem. A ono to půjde, hele. Tak, dobrý. A možná teda přehodím do lodě i nějaký ty ptákoviny, že jo, třeba zdroje. No, vida, už jsme na tom mnohem líp. Nemusím být vůbec ve svý lodi. Formální oblek, páni. Pouliční je země fešák. Ale co je tady to? Aha. Dobře, to znamená back to door. Tady by mě nikdo neměl vidět, teoreticky. Pro jistotu. To ošéfujem tím chameleonem. Dobrý. Dobře, jsem tu. Je tady červíka. Najdi uniformu. Tady mě nikdo nevidí, tak to můžu vzít klidně. Aha. Znovu a lépe. Tak doufám, že jsem si to uložil na nějakým normálním místě. Oh my. Prosím, řekni, že to mám na nějakým normálním místě. Jo, dobrý. A tu helmu už mám? Nemám. Takže. Znova. Loď. Nákladní prostor, přilbice. Dej mi chameleona. Ty si vem zdroje. A zbraň. Dávám znova F5.
Zdar, robote, nechceš si dát odchod? Jedno, jdem na to. Nemám žádnou jedničku, takže tohle udělat nemůžu. Jedně 2 a 2. Vede kam? Jo, tam nechci jít. Tam někdo je, takže... Ale mě měli teď. Uniforma praporčíka. Tak, teď už bych měl být v suchu. Nějaký šipky, nevím co. Kredity. Kredity si vždycky mile rád vemu. Ty si vždycky, ale vždycky mile rád vemu. Co se děje? Teď mám tu uniformu, ne? Vesmírná helma. Tracker.
Forma praporčíka z Jeremyho, aha. OK. You been to the mess hall? Culinary special. Zajímavý, že mě nepoznal vůbec. A radši si to uložím. A malinko se tady porozhlídnem. Mohl by to klidně být časák, že jo? A teď už to nebyla krádež. Jo, teď už si tady můžu brát asi evidentně, co chci. S tou uniformou. Paráda. Obrazový balíček, krásný. Tak se mi to líbí. Hey, can I ask you something? Sure, go ahead. We have a full kitchen. Everything you could ever ask for in a star station. And here you are eating rations like we're trapped in a goddamn foxhole. Like the way. Sorry. Everything looks... Kredity, helmu můžu vzít, paráda. To je nádhera. Paráda, odvírám tady, abych dostal džus z té bedny. Skvělý. Jsem chtěl. Zdravíčko šéfová, po kom jdeš? There's rumors Commander Natara was brought on to investigate the old commander. 2 weeks later. You been to the mess hall? Culinary specialist Okoye is a damn good chef. Pravidla zapojení, osobní profil Jana z Jeremy. Nevím, jestli mi to k něčemu pomůže. Jako tohle není území Karminový flotily, jo, takže teoreticky já tady možná ani žádný PDAčka s nějakýma důkazama nenajdu. Ač to ani nebude možný. Jak jsou furt ve střehu. To, jak jsem tady probíhal, oni mě hledají, protože tady jsem si někde štípl tu uniformu, že jo, mě někdo viděl a... Tady prostě startujou, no. Bezpečnostní normy ohledně té noci.
Tak a teď už jsem se tady vážně zamotal. Jo, tady jsem vlastně byl, ale semka jsem ještě nedošel. Tady si to savenu, protože jak mě tady začnu drtit ten save, tak mě asi chňapnou. Tamhle týpek se na mě dívá. Ale tak zkusit to musím, že jo, jestli to půjde. Karita kredity. Evidentně jsem v suchu. That's why 920 Marines are handpicked to maintain op security. This here won't work another assignment. Takže s tou uniformou si tady v podstatě můžu dělat, co chci. Když to tak vidím. Tak, ale kredity. 1, 2, 3. No jo, vojáci tady mastějí poker. To je jako ve velkým, zdá se. Jo, a tady je ta ventilace, OK. Takže já si myslím, že jsme se tady rozhlídli docela dost. Brali jsme, co jsme mohli. Zase zpátky. Sem konc. Dva digitální klíče, izotopy. Já myslím, že někde byla hromada těch digitálních klíčů, ale já teď nevím, jestli... Hele, zkusím F5. Jestli si je můžu pobrat. Oni byli, myslím, někde tady, že jo? Všude možně. Se to tady válelo. Kde jste se váleli, klíče? Říkal jsem, že na mě furt koukají. No, není to krádež. Ani tady, ani tady, ani tohle. Víceméně všecko si můžu pobrat. Jo, tady byli. Jeden, druhý. Ještě jsem někde viděl nějaký kousky. Schránka na zbraně, jo. Sakra. Špatně. Blbě otevřený. Si mi děláš srandu, ne? A tady nebude už základní ten. Tak asi ne, no. Kredity 76. Potřebuji nějakého obchodníka nakoupit hromadu klíčů. V poslední době jsem začal moc otvírat a... A je tady jeden. Digipik.
jsou další 3. Výborně. Nulovej drát, pozitronka. Stačí k tomu jenom uniforma, člověk se dostane kam chce. Další digi. Dobrý, já myslím, že v cajku pobrali jsme, co jsme mohli. Takže pokračujeme v naší misi. F5. Jo, takhle. Sem se potřebuji taky dostat, jo. Já nevím, jestli s něma chci takhle plejtovat ve velkým, ale si budu muset, že jo. It's tough not seeing any action, but securing a station like this is a pretty important duty. Uniforma praporčíka Engaty. Dobře, díky. Jste velmi štědrý, pane. Já myslím, že můžu asi malinku jít. State your business. Logging ensign level clearance. Go on ahead. I've heard the engineers say Dr. Vogel is an AI. I guess that's their way of saying he's smart. Když tady je všechno zamčený, to je otřes. Na základně, kdo by vám to kradl furt? Možná jen já. Takhle 3 u sebe tady nemám nic, no. Dva.
topové, magnetické náboje. Berem všechno. Tak. No nepovídej. Max Storm, jestli to náhodou není ta kráska, kterou mi přece vyfoukl ten cápek v těch dolech. Já se vsadím, že jo. Kde seš? Tady Max Storm. Je to ono, no. Je to ono. Trošku ho potunit a uvidíme, no. Já jednak ze zvědavosti zkusím, jak je to silný. No, docela mazec. To i na dálku je to docela masakr. No to spreaduje náboje, no. Nevím, no, tohle je zase taková jako jednoranka, no. Tady to je na 2 rány. A tak to je zase 1 level, že jo, nemůžu takhle úplně. Třeba nějakýho rovnocennýho soupeře, ale jako OK, no, je to zajímavý. Možná to lehce potunit, tak. Tohle bylo na 4 rány, no. No to vesměs asi ve výsledku vyjde stejně. Tak jo, teď už bez blbin. Přístup odepřen. Dobře, nemám tam co dělat. Chápu. Najdi interkom a promluv si s Juanem, najdi informace. Dobře, interkom jsem našel. This is Captain Juan
is. If you found a uniform, be sure to put it on. That'll provide some cover. Don't know what you're after, but I'm guessing there'll be another checkpoint. This far down, you might need a clearance code. Mohl bych prostě všechny zabít. Můžu použít úhlu, kterou jsem sebral průzkumem stráží. I don't like deliberately drawing attention to yourself, but a disguise is never a bad idea. The uniform won't be enough though. You'll need to find a computer with the code. Try the security office. They likely have a computer there that has what you need. Going dark for now. We'll talk again once you've located your target. Tak, získat kódy. To je můj cíl teď. Jsou prostě výtahy všechny. Někam. Cargo Bay 04. Prej ne. Tady mě to taky asi nepustí. 01. Já mám přístup asi jenom sem, na 2. Dobrý, to teď řešit nebudu. Ale, datadisk. If you aren't assigned to this level, Jestli tady nejsou přidělený, měl bych jít pryč, jo. Ne, díky, šéfe. Ale 02 je moje. To mě mělo pustit. A prej ne, jo. A to je zase Engineering Bay. Nepoznávám tvůj obličej, jsi tu nový. Jasný, samozřejmě. all right, Ensign. Why aren't you at your post? Who's your commanding officer? Only authorized personnel are allowed here. Only senior officers report to the commander. Something doesn't seem right. I think... No, stop it. You're trying to confuse me. I'm starting to think you're right. Fine, I'll let you go, Ensign. But as soon as you're done with your task, you should return to your post. Od prověrky, bla bla bla. Jako není to to, co hledám, jo, ale... Ale když už jsem tady... Přísně tajné projekty. Vezmi si to, palavy. Aha, dobrá. Ještě bychom se dostali k nějakým... Žádné digitální klíče, jo. Tak to je bolest. Já nemám čím odvírat zámky. Já jsem to všechno vypotřeboval. To je ale průšvih. Když budu potřebovat otevřít to, nějakou šachtu, tak prostě jsem v háji, že jo.
Zdravíčko lady, nemáte tady nějaký digipiky? Hromadu kreditů. Vynikající Explorer batoh, super. Jsem prostě v háji. If you aren't assigned to this level, Ensign, you need to leave. Pak už tady žádný nejsou, no. Pěchota alfa. Zabouchnu za sebou. Je, výborně, hele, jeden, druhej. Tak a teď je budu šetřit. Nesmím s tím odvírat kde jakou ptákovinu, no. Třeba tuhle skříňku. Bohužel, prostě jako sorry, ale... Já nemůžu, no. No, vidíte, a zrovna tady potřebuju nějaký klíč. Příjmení praporčík LP QZ. Dobrý. A tady je další klíč. Já si je nechám, že už mám zase jenom 2. Teď když odejdu, tak co? Mám jenom 1. Kde je? Digitální pak klíč. 2 mám. Tak dokud to neodstartuju, tak jsou asi v pohodě. Jak mě začnu motat kolečka, tak už je to v háji. Need your clearance code, Marine. All right, Ensign, let's hear it. To ne, tyjo, jakože vážně. Tak musím jít zpátky do toho počítače, jo. A nebo to tady někde mám. No nic, vrátíme se Z5. Tak, kde mám oděv? Praporčík Ziremi. Tak, kde tě máme? Praporčík důstojník velitel. A jsem Ziremi, takže Z. A jelikož jsou praporčík, tak ZX321D. ZX321D jsem si napsal. Že doufám, že je to ono. Nic takovýho. ZX321D, tady to je. Tak, hotovo. Tak, F5. Tady je zase klíč, jak jinak.
back to your post, Ensign. I don't take kindly to loiterers on my ship. Nechci. Furt mám 2. Je to lákavý se tam dostat, ale základy oprav lodí. Frakce. Najdi informace o kom Spike. Abych si nejradši dostal za tyhle dveře a i do tohle saveu, ale já to dáme F5 a uvidíme, co tady bude. Když tak to načtu, jestli tam bude nějaká ptákovina zase. To je moc, tyhle 3. Kredity. Regulátor, hezký no. Ale už mám jenom jeden ten. Ten už si musím nechat. A nebo když otevřu tyhle dveře a za něma budou další klíče. Pokud ne, tak už to fakt budu muset loadnout, ale... Víte jak. Že bohužel tady žádný klíč není, že jo. Manekín tady má strašný kraviny. Budu doufat, že teď nějaký klíč najdu po cestě, ale... Jestli ne, tak to fakt budu muset loadnout, no. Tak, nějaký kredity, helma... I don't know you, Ensign. You sure you have clearance? Jo, jsem si jistý, že tu mám co dělat. OK. Musím vám tady všechno zebrat. Tak, tohle by bylo. Tady jsem přišel, nahoře ne. Tady se myslím musím jedně vloupat, ale to je ten týpek, kde bylo to ověřování. Tady se jim nic neválí. Tady nahoře byla frajerka, ve spodu. Tak nějak. Stop right there, Ensign. All right, Ensign. Why aren't you at your post? Who's your commanding officer? Only authorized personnel are allowed here. Only senior officers report to the commander. Maybe I'm just being paranoid. To teda seš. Yeah, I hope so. Fine, I'll let you go, Ensign. But as soon as you're done with your task, you should return to your post. Dobrý, zatím mě to vyšlo. If you aren't assigned to this level, Ensign, you need to leave. Čekaj, for Hansen. I don't recognize your face, Ensign. Are you new?
Ano, jsem tu nový. Přesně tak. Nově vám to tady bílím všechno. Pojď, řekni, že je tady nějaký klíč. Zrovna jak na potvoru ani jeden. If you aren't assigned to this level, Ensign, you need to leave. Jasný. Už mizím. Aha. Jsem se sem dostal úplně odejnut. Beru. Otevřít dveře. Projekty. Svalin. Vedoucí projektu. Návrh schválení. Spike, tady to je. Vedoucí je Gabriel Vogel. Uděleno povolení k výtahu ve strojovně 4. Schválení projektu. Tauser. Zneškodní nepřátelské kosmické lodi bez poškození systému nebo posádky, což umožňuje lepší získávání zdrojů a zajatců. Vydá, to jsou věci. Ale fakt není žádný digipik tady, jo. To není moc dobrý. To je přímo průšvih. Hele, tady je klíč. O, děkuji. Tady taky. F5. Jsem safe. Otevřít dveře. Děkuji. Jo, to jsem zase tady v těch kanclech. Nebojte, Hansen už mizí. Something with that doctor. Change the subject, but are we concerned about the potential leaks? No. No substantial proof. We'll simply monitor the situation at the cargo bay. For now, no, zatím je to v suchu. Najdi interkom. Tak. Almost unloaded. We'll be departing shortly. Já jsem tvůj náklad. You are, and I've delivered you just as Delgado asked. That being said, I can stay in orbit for a short while. I'll need to send word to Delgado anyway, if you don't get off that station. But it looks like you'll need to find your own way off the ship. To je mrcha. That doesn't mean you're trapped. On a station this big, there are bound to be other vessels you can steal. As a member of the Crimson Fleet, I trust you can handle that. Jasně, ona mě měla jenom doručit, ale dohoda nezněla, že mě má i vyzvednout. OK. I like the confidence. Either way, you're going to get your chance to prove it. Good luck. If you make it out alive, next time you're at the Nova, I'll buy you a drink. Každopádně nějaká nová lodička do flotily se mi bude hodit. Jestli teda nějakou splašíme. Dobrá. Co pak tady je? Velký kulový. Ale že jsem třeba nenašel vůbec časák. Se docela divím, takováhle velká facility. Kdyby aspoň jeden, víte co? Jeden jediný blbej časák.
prostě jakože nic. Čau šéfová, já se tady rozhlídnu, díky. Projekt Archanděl. Schránka na zbraně, nebudu plejtvat klíčema. Sám jich mám málo. Snad jen kdybych něco našel, ale o tom pochybuju. Až co tady je? Safe, nějaký náboje. A jinak vesměs nic moc, no. Nevím, jestli by to za to stálo. Tamhle je možná... Spíš ne. You aren't assigned to this level, Ensign. You need... So, what's this big project you're working on? Aha, tak ono se sem dá dostat, aniž bych odmykal, jo. Stačí říct. Couldn't you just trust me? Mimozemský život inteligentní, bla bla bla. Tak tohle si vemu teda, Synaps Alpha. Jo, a tady je ventilačka. Takže tou bych se pak mohl dostat teoreticky, nevím kam, ale rozhodně ne tam, kam potřebuju jít. Každopádně mě to říká běží nudy. I don't recognize your face, Ensign. Nikdo mě tady nepoznává, to je hrůza. Dá 2 kredity, helma. Další kredity. Já se sadím, že tady prostě někde určitě časák bude, ale najít v tomhle bludišti, v tomhle komplexu něco, to bude utrpení. Stop right there, Ensign. There's been weird suspicious behavior from someone matching your description. All right. Perhaps you'd like to elaborate. Už mě odhalujou. I'll be the judge of that. Už to začíná být blbý. Take it easy. Maybe we can work things out. Dobrý, přesvědčili jsme ho. Just keep in mind there's been reports of a possible intruder on the premises. Takže F5 a padám odsaď co nejrychleji to jde, protože tohle už je špatný. A i když ty skříňky jsou lákavý občas, že jo? Dobře, molekulární síto a jdeme pryč. Tak, kudy vede cesta? 10 metrů tímhle směrem, aha. Vůbec si mě neviděl. Intercepting transponder data in the Alpha system might be promising. Dobře, tady u frajera jsem asi ještě nebyl. Tady má zajímavé věci. But we won't tell Commander Natar. What she doesn't know won't kill her.
A časák tu nemáš, jo? To je neřád. Projekt ComSpike, stav, prošla aktualizace, super. Naléhavé, potřebujeme piloty. Tak. Co máme vůbec dělat? Ukrást kartu s klíčem od dokovacího portu. A tu má nejspíš tenhle typek. Who are you? Why are you in here? Did you not see the sign? Jsem z bezpečnostního týmu, potřebuji, abys mi předal ComSpike. Oh, yes. I've been studying decryption of all types for quite a long time. Probably since before you took your first crab jump. Ty seš ale starý. Protocol, quantum ratchet symmetry, interleaving data extrapolation. You name it, I've lectured on it. I've probably forgotten half of it, but I definitely knew it once. The sign outside that says no visitors. Wait, did they not put that up? I requested it ages ago, but not surprising. Ever since Commander Natara took over, the priorities have changed. Don't you mean access to the ship? Because the ComSpike isn't a device, it's a module. It's attached to a prototype in one of our docking ports. We're still in the testing phase, running decryptions across a variety of signal types, but the results so far have been very promising. It can even interpolate signal data lost in the retrieval. It really is a wondrous technology. Třeba ho překecáme, koukám, že přes bezpečnost. Yes, it's not quite cracking the Enigma code, but it will give us a significant tactical advantage. We'll be able to infer everything from battle plans to meal consumption. Not that we'd care about that sort of thing, outside of the effects of diet on combat readiness. And yes, there are certain kinks to be worked out, missing parts and the occasional traumatic injury here and there, but it's all part of the adventure. Takže, co tam vybereme? Lotě dokonalá, můžu zabít 2 mouchy jednou ranou. Yes, you could, but why would you want to kill birds? Seems needlessly Ježíš, obrazně řečeno, tyjo. Ach jo. However, that might make you the ideal candidate to be one of our test pilots. Ano, chci být testovací pilot. I've requested a full squadron of these brave and fearless Marines to be transferred to the station. They'll give the prototype a final run, and provided there are minimal casualties, we can present our findings to Mast. Betray Huan. Jo, zradit Huan. Na to není čas. Kapitán nefritové labutě se snaží ukrást ComSpike. Musím okamžitě zajistit prototyp lodi. Teď je otázka. Jestli to mám udělat nebo ne, že jo? Tím bych byl odhalený. Mám pocit. A tak oni... Vypadá trochu jinak, Tunťa, jo. To je ono. Já si taky myslím, že asi přesvědčit, protože... Víš co, když ho přesvědčím, že jsem testovací pilot, tak vlastně odletí jak Juan, tak i já. Že jo, prostě jumpneme pryč a ukradneme to. Ale stejně jakoby o tom ví, že jo, jakoby ten náš velitel, že vlastně sem proto jdeme. Když to tady zburcuju, tak sice získám
Ten prototyp pravděpodobně. No a i když nevím, tady je zajistit prototyp, takže oni by to asi v podstatě jenom zajistili, abych s tím asi ani neodletěl. A přišel bych o krytí právě u těch pirátů, takže musím ho přesvědčit, no, musí to klapnout. Ale ještě moment, když už jsme u toho přesvědčování. Kde pak to máme? Dáme si schopnost předvídání. Tak, použijem to na něj. Do I know you? A jdeme. Splendid. That was fast. I thought I put in the request this morning. Normally my requests aren't given this much attention, let alone haste. It seems a tad suspicious. Jak to, že to nefunguje? Nic nevidím. Na to nemáme čas, bylo mi řečeno, že je to naléhavé. Then where are they now? And what order are they in? Backwards? Because I haven't seen anything to corroborate your story. Jsem si naběh. I'm sorry, I'm not from... Tak to už nedám, no. I see. It would have been nice if they kept me in the loop. I am the project lead, after all. Autopřesvědčení, to pomáhá vždycky. You're right. We do need to hurry if we're going to have this module ready in time. All right, you've convinced me. You're the new task pilot. On se to mezi tím nabije zase. You'll need a uniform and a terminal password to authorize a flight and get past Nataro's cumbersome checkpoints. The uniform you can get in the locker room area, the password you get from me. You'll find the prototype ship at Docking Bay 8. Use the password to access the flight terminals in the control center. And of course, best of luck. You are doing science a great service by undertaking this sacrifice. O boha jeho, tohle zase bude. Takže, jak to tady máme? Utečte v prototypové lodi, ano, to je přesně náš cíl. A zároveň nesmíme ztratit krytí tady u Crimson Fleet. To znamená, nesmíme zradit Juan, že jo. Najdi cestu, jak obejít kontrolní bod a najdi si pilotní uniformu. Tak najít vyloženě pilotní uniformu by snad neměl být vůbec problém, ale... Jo, on chodí taky tady má. To je dobrý frajer. Tak, pilotní skafandr máme. Teď ukrást kartu s klíčem. Aha. Tak znova F5. Kartu máš ty. Najdi cestu, jak obejít kontrolní bod. Kdybych si teďka nahodil ten oblek toho pilota, oni nebudou pochybovat, že tam patřím k ním. Spíš je otázka, jak se tam dostat, že jo? Tady je to hrozný bludiště. Ne, já potřebuji jít dolů do strojovny pořád. Nebo bejt tam. Kdybych měl kapsářství. Hele, mám dovednostní bod, ale jako teoreticky to kapsářství.
Najdi PC v místnosti s 2 strážnýma, jo. Jako jo, ono mě to teď vede tamhle, jo, tímhletým směrem, ale... Ale já si to uložím. Uložím si to i na větší. Nebo jakoby na manuál. A naučím se teď to kapsářství, for fun, jo. Vyzkouším, jak to funguje. Jsem asi docela riskoval, že? Všechny 3 věci, na každý byly nějaký procenta. A... Wow, tohle bylo dobrý. Dám F5. Zavřu dveře, aby mě neviděl. I don't know you, Ensign. You sure you have clearance? Zbraň mu neštípnu. A to kapsářství je funny. O, jako vždycky všechno, že jo. What? Tak jo, asi si ho nechám. If you aren't assigned to this level, Ensign, you need to leave. Tento jedinec je If you don't belong zaneprázdněn. here, you need to get back to your post, Ensign. Ale už vytáhla meč. Přepadám. Nebude to nejspíš tenhle modul? To bude ono. I don't recognize your face, Ensign. Co kdybych si dal teď ten oděv toho... Oblečení horníka. Kde to je? Tady oblečení vědce SI 920, to je ono. Teďka bych měl být v klidu, ne? Úplně jakože... Teď přijdu za tou frajerkou, co tady na mě vytahovala ten meč. Pomalu. Research is coming along nicely. Super. Takže jsem povýšil. Když jsem vědec, tak víceméně se asi už můžu pohybovat úplně všude. Teoreticky. Ukáž? Excuse me? Ona se na mě furt otáčí, takže ji neokradu. Když dáš skener, ukážeš na ten modrý bod, tak ti to píše, o co se jedná. Jo, no vidíš, ukrást kartu s klíčem od dokovacího portu, jo. A teď já jsem ho kapsařil a žádný nic takového neměl. Hele jo. Tak nic. You'll find the prototype ship at Docking Bay 8. Use the password to access the flight terminals in the control center. Vidíš, on nic nemá. Tak jak mu to mám štípnout? Má jenom EON 0%. Já se schválně podívám do té schopnosti. Na úspěšné vybrání. Nyní můžeš rekvírovat zbraně v pouzdře. Nechápu jako. Ještě to vyloženě říká, hele, má kartu. Tady utečte v prototypu lodi. Tak prostě zdrhneme v prototypu, no. Evidentně máme, co potřebujeme, akorát se tam teď potřebuji dostat, no. Já jsem se tady ztratil. Protože tady je to nějaký uzavřený. A... nevidím nikde žádný... že by... Jo, tahle ta mrcha na mě posledně to... Doctor,
Ale tak ona to měla. Tady ta. Co jsem to šlohl? Heslo řídícího střediska SI 920. Identifikační karta. Ale dobrý, no, tak. Hey. Neřeším. To je jedno. Yes. Počkej, tady mě to ukazuje, že mám jít. Tohle mě navede. Ne, to nechci. Tohle chci. Dávám Ečko. Furt mě to říká. Aha, já si s ním možná mám promluvit, ne. Použijte heslo. Dock 8. On mě to furt vede k němu, že jo? A udělám, co udělám. Já prostě chci jít teď sem a... Vidíš, prostě dám E. Vidíš, že se tam objeví ten... Stejně mě to prostě vede za ním. Já se odsaď prostě teď musím nějak vyprdalit, no. To je všecko. Test pilots only beyond this point. Aha, dobrý. V cajku. Ano, však jsem testovací pilot. Jo, to je ta kontrola, takže znovu a lépe oblečení. Vědce. Ne, já nepotřebuji vědce, já potřebuji toho testovacího pilota. Kde to je? Uniforma. Tady pilotní skafandr SI 920. Aha, ono je to tady v tomhle. Pilot. Ano. A pilot. Tak, dobrý. Ukaž. Jo, jsem v cajku. Teďka projdu. Reporting for duty, pilot? Samozřejmě, čeká mě zkušební let. Access granted. Be sure to head to the control center and schedule the flight. And good luck. Jo, to byl oblek inženýra, přesně. Jak říkáš. Tak, jsem tady. Naplánujte si zkušební let a utečte. Teď nevím, jestli budu plánovat tady. Aha jo, dobrý, volitelné. Takže jo, plánování je tady. Vidíš. Ne. Ale nenašel jsem ani jeden časopis. To mě trošku mrzí. Až teď se nastavuje ten let, byl trošku napřed, jo. Takže autorizované lety, projekt, který chci přidat. Comspike, výborně. Tady XNN byl uzemněn, Svalin, odeslán k realizaci. Probíhá, Archangel probíhá. Comspike máme nastavený, super. I tady si ještě vemu lékárnu.
Čtečku karet mám, nevím, prostě mám, nevím, proč se to buglo a furt mě to posílalo za tím vědcem, ať mu ji ukradnu, když už ji mám. Narušení bezpečnosti. Tak, co si tady můžeme vzít? Kredity 5000, super, díky. A ještě tady bude někde, ano, nákladní prostor a ten je prázdnej, škoda. Prototype ship, you are cleared for takeoff. We'll begin the test on your departure. Tak, a ještě než odletíme, tak já si na chvilinku odskočím. Hodím tady takhle. Hned jsem zpět.
Jsem z 5. Recording test flight data. Please adhere to the scheduled flight plan and let us know if you have any issues. A teď zastavte ho, zloděj. Ježišmarja. Chybu, že to má graph jump, ale... A proč to ne to? Vrať se na key. Jo, jasně. Je potřebuji do toho dát nějaký bodík. Nastavit kurz, skok. Jestli mě teď přepadne někdo. Třeba starborní, tak mě rozsekaj. No a nevím, jestli je chytrý to dovízt semka, no jestli jsem neměl prásknout tu Juan, ale to je asi jedno. Ono to nějak dopadne. Ono se to vyvrbí. Well, well, well. Welcome back, Rook. Looks like you got a new toy for me. Go on in and give everyone the lowdown. We'll take care of things from here. We'll secure that ship for you. Head on in. We'll take Dobrý. the ship to another port, so Takže ten testovací, jak to říct, skafandr pilotní už můžu zhodit a dát si zase svůj oblek. A tady si dáme oblečení. Tady je. Přiléhavej služební. Super. F5. Tak co, jak je na tom depo? Looking to make quick work. If your credits are good. Jo, 4,5, dobrý. Můžeme něco prodat. Něco málo. Aha, tohle stojí 7 táců, jo, na to ani frajerka nemá. Každopádně to, co je kradený, určitě prodáme. By byla jedna. Done here? Need something? I hope you actually just make it quick. Ta by mohla toho mít víc, ale nemá. Já nevím, jestli to mám prodávat, ty skafandry a tyhle. To je jako docela... Space Tracker.
Asi ho ještě nechám, člověk neví. Vynikající Explorer, vyvážený batoh. Tak ten si 100% schovám. Má dost dobrý odolnosti, no. Kalibrovaná vesmírná, 8 kill a tohle už neprodám. Možná tyhle 2 kradený jsem měl prodat. Tak někoho jiného. Tak, kde jsou ještě šopeři? Tu mám, tady frajer. 5000, takže prodat. Přilby. Tyhle 2, kalibrovanou vesmírnou a tu pilotní si teda nechám. Ze skladu lodi. Aha, já teď nemám nastavenou svou mateřskou loď jako Dragonfire, ale mám tam teď tu letu, s kterou jsem doletěl. Takže blbý F5. A jdem teda za frajerem. Hezký. Nice to know Neva was right about you. It's good to have a promising rookie with the fleet. I won't deny I helped. Let's hope the compensation reflects that, huh? Anyway, I believe I owe you a drink. It's the last time I'm paying, of course. Because if Delgado's right about Crix's legacy, you've earned more than your fair share already with that comm spike. Yeah, although I get why you didn't give me the details. If I had known this was about the legacy, I might have asked for a bigger cut. Sounds like you're on board as a true believer. I have to admit, the way things are going, I'm starting to believe myself. Anyway, I've kept you long enough. Now that you've had your drink and my debt is paid, it's time for you to give Delgado the good news. Takže co mám robit? Promluv si s Delgádem. Tím vlastně ukončíme, řekl bych, tuhle část mise, nebo jakoby tenhle podúkol, nebo úkol. Podle mě skočíme zase na něco dalšího. To už se budeme vydávat přímo asi na to místo. Já teď nevím, co se stane, když já vlastně jakoby udělám nějaký mise pro Crimson Fleet. Jestli si jako znepřátelím ostatní frakce. Ale pravděpodobně asi jo. Ono se tady z toho dá vyplatit, že jo, vymazání rejstříku trestů, ale otázka je, kolik to pak stojí, že jo. Teoreticky by se to mohlo vyplatit, že jo. Plácnu vyděláš si, nevím, 10 000 za 2 mise a třeba 3 000 zaplatíš za to, že si vymažeš rejstřík. Počkej, kudy tam máme jít. Zadma. Ve stanici ještě pořádně neznám. Jasmine tells me that you not only brought us the comm spike, but an entire prototype UC ship. I'm impressed, Rook. Very impressed. Kde je moje loď? Don't worry your pretty little head about your damn ship. We had it brought back here safe and sound. Now pay attention.
Dale went out of his way to tell you how impressed he was. You just gonna leave him hanging like that? Spike byl zabudován do lodi, takže jsem vlastně neměl na výběr. Should have taken the compliment, Rook. Dale doesn't give those out often. Juan gave us the full rundown of your little smash and grab operation. She gave you some really high praise. Said you were a pro. And from what I hear, receiving praise from Juan Dayu is quite an accomplishment. All in all, a job well done. Now, on to the business at hand. Jasmine, are you there? Yep, I'm here, boss. What's up? How's it going? I already have 2 of my crew tearing the ship apart from one end to the other. Spike shouldn't be too tough to extract. I'm looking forward to seeing what those UC techs have been up to. Keep me posted. All right. That leaves our electromagnetic atmosphere problem. And I think we've discovered a solution. There's a corporation in the city of Neon called Generdyne. They're responsible for the massive conduction grid that powers the city. We get our hands on their electrical absorption tech, and Jasmine swears she can tame it to handle Bannock 4. It's the giant shroud that covers the entire city. Big, ugly thing that Generdyne uses to absorb lightning strikes. When you arrive in Neon, I'm sure your contact will fill you in with all the boring details. You damn right she can. My girl can piece together a jump engine with her eyes shut. Literally, I've seen her do it. Lost good money on that bet. All right, let's not get carried away, neighbor. Now, why don't you give us the info on our Neon contact? You get to meet up with the lovely Estelle Vincent. She's had her deft little fingers on the pulse of Neon for some time now. Whatever info you need, I guarantee she can get. Estelle is one of the most reliable captains we have in the fleet. If I want something done, there's none of the typical bullshit. It gets done, and afterward, we all split the cash. No. There is no getting along here. You are going to do everything she asks. Follow her instructions to the letter. She is valuable to the fleet. You piss her off and we lose her as a contact, you're going to be answering to me. Estelle will be waiting at Madame Sauvage's place. No jasně, kde I say jinde. don't keep her waiting. But chances are she won't mind. Girl loves her liquor. And keep your eyes on the prize. Neon's one big distraction for people like us. So I want you focused. We are one step away from Crix's legacy. And we cannot afford any screw-ups. Pokračuj do UC Vigilance. Dobrá. Ale pro ně potřebuju svou loď. Ne. Třeba za frérkou, abych si ji nastavil jako domovskou. Bo já nevím, jestli to třeba už není automaticky, ale to je prostě pro jistotu. Tady tě máme. You've got stuff to smuggle, I've got the stuff to hide it. I wish. That technology is Generdyne's pride and joy. They've kept it under wraps for, I don't know, 80 years maybe? The basic theory of lightning capture is no mystery. The real trick is equalizing the charge and storing it safely. Between you and me, I can't wait to get my hands on that data. Should be a hell of a read. Bannock 4 is a ringed planet, uninhabitable, with heavy electromagnetic discharges that extend far beyond its exosphere. Tak to je možná ono. It would be impossible to land on the planet's surface. So our only hope is that the legacy is trapped within its ring. I don't mind helping, but it'll cost you. Sure. Let me punch that up and we can have at it. Tak, jo, mám ji tady. Aktualizace, takže jo, nastavili. Super. Každopádně,
Teďka už budu mít skoro mega, jo. Hezky. Si to savenu a pak vyzkoušíme EMPčko v praxi, no. Když to půjde. Si na mě vyskočí zase nějaký lodě Starbornu, tak pro ně mám nové překvapení. Silnější štíty je lepší zbraně, no. Zaflirtujeme si se Sárou. To se prostě musí. I can't believe how perfectly we were made for each other. Marrying you was the single best decision I've made in my entire life. If it keeps us close. Tak. Teď potřebuju nahoru. Vyložit bordel. Počkat, jinak. Kolik mám tady místa? Hmotnost 40. Oni to zase přehodili, já se z nich zblázním. Takže pilot. Explorer tam nechám. Přilbu. Pilot. Pilotní skafandr. Vibrovaný oděv. Tady mám jeden. Aha, OK. Takže znovu a lépe. Takhle. Takhle. Udlanku zahodím. No, ovšem tady je docela myšmaš v tomhle. Kolové předměty nelze odstranit. Klobouk UC Navy, jo. Dobře. % šance na výzkum náhlého vývoje. Tohle jako nevím, co znamená úplně přesně. To jakože přijdu něco vyzkoumat a ono se to vyzkoumá komplet, nebo se vyzkoumá něco jiného? To je otázka. Si to asi nechám, abych to zjistil. Zdroje určitě uložím. Zbraně. Orion. Pokročit velký třesk jsem měl 2krát. Tady ten Max Storm mám taky 2krát. A proč mám furt takovou nosnost? To bude v tom zdraví, no. Tady mám prostě 113 kravin, jako. Fakt to chce někde prodat, protože stejně to nepiju. Stejně to nepoužívám. Mě to úplně neskutečně zatěžuje. Tak. Letíme tedy. Tak, tu mám zase energie. Štíty vytáhneme naplno. Zbraně naplno, aha. Já musím taky něco dát do těch EM. Motory stáhnu na 2. Takhle.
Takhle by to mohlo být. Klidně. Proxion. Nastavit kurz. Pokračuj do UC Vigilance. No, proč to nejde? Jumpnu třeba sem a uvidíme, no. Proxion 8. Pokračuji do UC Vigilance. Bych měl spíš podat hlášení teď, ale... No jasně, no. Blá, blá, blá. Tak. Ušetřil jsem mi práci s tím hledáním. Kdože jsi? Trošku mu poladit nervy, víte co? Nic. Jdeme do nich. Potřebuji vyzkoušet, jak funguje to EM, ale... Jo, jasně, no. Chápu. Můžu jen letět rovně. O nic, brně sejmem tady frajera, abych potřeboval tohle. Neodym, gimbal. Jo, já jak nemám tu sílu v těch motorech, tak je to fakt bída, no. Nevím, to EM je takový divný. Jako jo, ono jim to něco vyřadí, ale... Drive a spin down. Jump was smooth as butter. Vessel ID acknowledged. Port 1 cleared for docking. Welcome home to the Vigilance. Asi nebudou úplně šťastný, že mají to zařízení teď u sebe. Ale uvidíme, no. Jaký teď budou další plány. Most of our
You have permission to speak freely. It seems you had quite the eventful mission on your hands. No to teda. You still have the Crimson Fleet's trust, and you were able to spare lives in the process. As you've probably guessed, not very well. Keeping Mast out of the loop regarding this particular mission has proven exceptionally difficult. But we've managed to keep your involvement in the dark. Sparing the lives of the soldiers on SY-920 has definitely made our position with the top brass much easier. And on behalf of the United Colonies and Commander Natara, I thank you. Excuse me, sir. I hate to interrupt, but there's still the matter of the comm spike to discuss. Yes, of course, Lieutenant. Time is short, and we should get to the matter at hand. Please give me your report. With the acquisition of the comm spike, the fleet is one step closer to Krix's legacy. And the more people we arrest, the greater the chance that your infiltration is discovered. We're working against the clock here, so let's start by discussing the status of the comm spike. That all depends on what you brought back from your mission. Aside from your eyewitness testimony, I assume you have the usual evidence that could lead to her incarceration? I can take it off your hands once we complete your debriefing, but at the moment, I'm far more concerned about the comm spike. Then it's just a matter of time before she reverse engineers it to fit the fleet's purposes. So what does Delgado have you doing next? Has he solved the Bannock 4 problem? Věří, že klíčem je vodivá mřížka v Neonu. The conduction grid? That's brilliant, but is it actually possible? It's 80-year-old tech. Sorry, sir. The conduction grid is how Neon generates its power. It essentially absorbs lightning strikes and converts it to usable energy. It By to mohli rvat do štítu, no. an engineer to modify the technology to handle Bannock 4's EM field. An engineer, like Jasmine Durand. That's the case. Inform our contacts on Neon that our operative will be touching down there in the near future. Absolutely, sir. And before you depart, I wanted you to know that your efforts are helping us gain interest among my superiors. They're finally beginning to believe that we can take down the Crimson Fleet and make amends for the UC's embarrassing mistake. The fact that our common enemy owes its existence to the United Colonies, of course. It was the riot at the lock, touched off by Jasper Krix, that inspired him to create the Crimson Fleet in the first place. Thanks to your assistance, we'll be able to rectify that mistake, and Mast will authorize an all-out assault. Of course I am, but it's a calculated risk. It's long overdue. All right, I suppose that's all for now. I'll be looking forward to your next report. Good luck. And please, be careful. 250 expů, to je bída. Za tu dobu jsem už mohl mít 3 levely. Minimálně. Tak, cestuj do Neonu. Tak tady je spíš o ten příběh, že jo, o co si budeme povídat. Absolutní moc. V Neonu je hrozně moc obchodníků, takže tady se mi snad podaří trošku zvednout mé příjmy.
Tak, kudy to vemem? Tady Trade Authority, chápu. Jo, Mining League. Neonová hornická liga. Tady bych mohl teoreticky něco nakoupit. I'm confident. Certainly, my friend. Zdroje, ukaž, co máš. Já budu potřebovat titán. Ale roticit. Stříbro asi taky. Měď mi taky dej. Nějaký dysprozium. A i když toho mám mraky. Wolfram a železo těžím, to je v pohodě, ale to by mohlo být všechno. Teď dáme zpětně prodat. Ze skladu lodi. Zbraně. 7100. $990, 828, dobrý. 1 019 000, OK. I hope you have a glorious day, my friend. Ještě budu chtít nějaký lepidlo, takovýhle ptákovinky. Industriální pracovník. What's up? A Free Starter Rangers, tady nic nebude. Jo, tady jo. Hey there. Welcome to New... Of course. Těle budou mi možná nějaký lepidlo. Ukaž zdroje. Jo, 10 lepidla, aspoň něco. Výplň vláknina, toxin, stimulant polymery, ty chci taky. A jinak asi nic, takže prodat. Ze skladu lodi. Já se musím naučit ty skafandry, protože prostě tady je úplně boží. Tady jsou boží obleky, akorát na nich nemám žádný ty, no. $1189 a 182, nádhera, 7 kreditů mu zbylo. Abych to v podstatě mohl udělat tak, že od nich vždycky koupím úplně všecko, co potřebuju. Pak to ve formě těch zbraní vytřískám zpátky, no. Tak, tady není nic. Liquors. Ten ode mě, nevím, jestli ode mě koupí zbraně, ale myslím si, že jo. Mám pocit, že ten jo. You look like you could use a drink. Hell, I've got plenty in... Prodat. Tak mu aspoň prodám všechny kraviny tady. Plus 20 nosnost po dobu 10 minut, jo. Box grog, hezky. Si možná nechám. Zase horší regenerace kyslíků. To ne zase. Radši to prodám. Můžu úplně všechno.
Víc toho nechce, no. Víc toho nechce a přitom tady mám hromadu stimulantů, já nevím čeho všeho. Mě zajímá, kde bych to mohl to. U Trade Authority by to asi koupili, ty koupí úplně všecko. Zdravíčko Regi, vítej, čauky, čauky. Hele, jde to docela pěkně. Co se týče příběhových linek, tak jediný, co už mě chybí, jsou piráti. Freestar Rangery jsem dodělal, teď nevím, dneska ráno nebo ne, včera už a piráty jsem rozjel teďkon jako poslední linku a pak se vrhnu na hlavní příběh. A potom New Game Plus pravděpodobně. Jako láká mě Valhalla v té češtině, ale prostě, víš co, nestihl bych to, než vyjde Mirage, takže... Prodat ze skladu lodi. Vrhací předměty. Tak, hele, tady to máš všecko, 10 000, tak. 8,5. Musím prodat takový ty, kterých mám hodně. Za málo peněz. 425 a tady 436. Styx, how's this month looking? I'm sorry. I did not understand your query. Please rephrase. I'm asking for the sales report? Understood. Current data shows revenue has decreased 13.7%. Hey, give that back! Byl si přistižen. Sakryš, nahrát. Možná kvůli tomu, že ten robot mě vidí. Understood. Current data shows revenue has decreased. Tak, Trade Authorities, výborně. You need to move some merch. This is the place. Need something? Then here I thought you were just wasting my time. Takže prodat, dám zdraví, no to víš, že jo. Ten veme úplně všechno, i stimulanty. A kilogramy jdou dolů. Rychlost pohybu zajímavá, ale ne díky. Já léčiva si nechám, to je jasný. Ostatní ptákové. Cože, já mám 127 lékařských balíčků, jo. Auč, kde jsem to nakradl? Panacea, Panoptikum, všechno. Jo, přesvědčení to si nechám, to je jasný. Výzkumné projekty vyžadují méně zdrojů. Na to vždycky zapomenu, že to mám. Asi by to bylo dobrý. Ale to je jedno, hele. Prodat.
Tak, výborně. Myslím, že tak 20 kilo tady padlo z tohohle. Co tady máme dál? Zdroje. To jsem zapomněl hodit na loď, nevadí. Jo, vlastně já jsem to kupoval od toho frajera. Takže prodat ze skladu lodi, kolik mu zbylo? Hele, 149, nic moc teda. You got the money. Na jednu stranu, když dám u něj zdroje, tak má roticit. 7krát. A jinak nic, no. Doufal jsem, že bude prodávat nějaký polymery nebo lepidlo. Tak. Outfitters. Ten nic nekoupí. Eklund je co? Výstavní síň, to ne. No počkej, ten outfitter vlastně jo. Sieghurt. Plenty of supply. You won't find a better. Prodat z lodi. Zbraně. 1607, tak, paráda. A jak to jde tobě, Regi? A jak to válíš? K diablu. Emporium. Nechci. Coffee brew toho moc neprodám. Banka je mi na nic. Dobrý, byl jsem u všech, takže jdeme na misi. Tady jsou Neon bezpečnost. Enhance mě nezajímá. Hotel. Madame Sauvage. Třeba tady splním ten vedlejšák, který jako doteď nejde, že se prostě... Tohle mě zajímá, jestli jste se někdo dostal přes tyhle dveře. Tady to vyžaduje klíč. Fakt na to asi musím mít kapsářství, nebo já nevím. Ono totiž mám tady vedlejšáček. Kde to je? Konkurs. Mám si promluvit s Bridgesem. Že on je tady nahoře, že jo? Tady, když se podíváte, tak jako vedou schody nahoru, takže s největší pravděpodobností on je v dalším patře. A já nevím, jak se tam dostat. Tady je to zamčeno a vyžaduje to klíč. Buď musím mít nějaký kapsářství, abych okradl tady Madame Sauvage, anebo ten klíč se tady někde válí a já ho nemůžu najít. Když prodáváš, tak si počkáš 40 hodin přes spánek a znovu prodáš, jo. Mě spíš jako zajímá, když takhle jakoby čekáš, jestli nějak jako... Jak to říct? Jestli je tam nějaký dění ve vesmíru, chápeš? Který ty jako zbytečně posouváš dopředu, nebo já nevím, jak to popsat, no. Možná kdybys měl mise na nějaký čas, tak to asi není dobrý takhle praktikovat, ale já si myslím, že tam to asi je jedno. Maybe you'd like to try a velocity? If you see anything you like. No, pochybuju, že ona tady má nějaký klíč nebo něco. No a má jen kredity a nic jiného. Klíč žádnej nemá. Tak já nevím, no. Jako reálně tyhle dveře mě fakt zajímají, jo, protože já jako nevím, jak se tam dostat. A kde je ta frajerka, s kterou mám mluvit? To je ona, že jo? You looking to get zoned? Yeah? Well, if I had a credit for every time I heard that line, I wouldn't be stuck working in this place. So, I'm guessing you're the rook that Delgado sent. Well, let me save both of us some time.
turn around, fly back to the key, and tell the big boss that I'm in no mood to screw around. We'll make this deal when he starts taking me seriously. Come on, give me a break. You're not exactly a top dog over there at the key, now are you? To si pižesu. Sending me a rook to handle a job this risky is a goddamn insult. And I'm getting tired of the fleet not taking me seriously. I spent the last 3 months setting up this job, burned 2 contacts and a hell of a lot of credits. The whole time, I'm also keeping Bayou off our backs. That idiot even catches a whiff of money and he latches onto you like a damn leech. That's the way it's gonna be, huh? Fine. I don't have a ton of time to stand here and screw around, so I'm gonna make this as clear as possible. You want the conduction grid tech, then you're gonna have to download it from the power core of Generdyne's facility in the underbelly. Žádný problém. Some fancy name the brain-trusted Generdyne calls the room where all the power from the conduction grid is stored. Cute, right? Hey, don't look at me. I didn't build the damn thing. All I know is that the tech inside the place is valuable. Beneath your feet, genius. It's the lowest level of Neon. Generdyne and Xenofresh are down there, along with some of the finest cuisine in the city. I'm talking about Generdyne's main power plant for Neon. All their cushy offices might be up in the trade tower, but the nuts and bolts of their operation are running beneath the city. Love the confidence, but before you pull the ripcord, I'm afraid I need to add a bit of a wrinkle. While you're inside Generdyne, I need you to plant a virus into their system. It's a simple side job that'll earn you some credits. I think you can handle it. That's because you're planning it for me as a favor. Generdyne has all sorts of tasty, valuable snacks in their databanks, and I want access. Here, take this microdrive and access the computer in Brayson Bayou's office. It'll do the rest on its own. Yep, nepotism has its advantages. Word on the street is that the Generdyne gig is the only one Benjamin could get for his younger brother. He's not the brightest. Let's just say that information can be just as lucrative as selling Aurora and keep it at that, okay? But don't worry, I promised Delgado that when it came to the conduction grid data, that's his territory. I won't touch it. And I suppose you're gonna head down to Generdyne and kick down the door? Wow, it's so simple. I can't believe I didn't think of that myself. Generdyne's got their place locked down tight. But, as usual, the weak link comes from the people that work there. I recommend you start with Ayumi Komiko, an upper-level exec at Generdyne. Get your hands on her security pass, and you'll have the run of the place. A to je právě ono, že když už máte hotovou nějakou linku, tak právě že já pro Ryujina pracuju, nebo pracoval jsem, nebo pracuju, v podstatě jsem tam zaměstnanec, takže... Ryujin Cloud doesn't mean shit at Generdyne, so you're gonna have to deal with Komiko and potentially her boyfriend, Benjamin Bayou. Anyway, you can find Komiko at Euphorica. Talk to the owner of the place, Micah. She'll point you in the right direction. As for dealing with Komiko herself, she's got an office in the trade tower if you're looking for something incriminating. The rest is up to you, Rook. When you're done, come meet me at the VIP booth in the Astral Lounge so we can celebrate. Pretty laid-back club over in Ebbside. Owner's name is Micah. She's young, but sharp as a razor, and has gang muscle to back her up. The little Aurora lounge she has tucked away in the building is the real gold mine. Said she modeled it after opium dens on old Earth. Bayou takes a cut of the profits, of course. The rumor says it's way less than he usually takes. No one knows why. Businesswoman.
tough as hull plating. She's the COO at Generdyne, and I can assure you she didn't get there with her winning smile. As for her relationships, well, that's a bit more complicated. Publicly, she's having a bit of a fling with Benjamin Bayou. But rumor has it that she's just using Bayou and having a little bit of fun on the side with Micah, the owner of Euphorica. If I were you, I wouldn't bother trying to appeal to her good nature. She's a manipulative person who uses people to get what she wants. Nepotism gets him the job at Generdyne as their chief technician, yet the guy doesn't know the first thing about electrical engineering. They obviously invented the position just to give the moron a salary. One of the many poorly kept secrets in Neon. Frankly, I think he's such a screw-up. Benjamin Bayou stuck his ass in that facility under the city to keep him out of the limelight. Not much to tell, really. Thanks to their nifty little conduction grid, they're able to provide power for the entirety of Neon. Damn thing was supposed to be some kind of miracle invention, turning lightning into usable electricity. Neat trick, right? Only catch is that you need a planet like Voli, where lightning strikes often enough to make it feasible. Guess how many of those exist? Ding! If you said 0, you're absolutely correct. So Generdyne has been in dire financial straits for years. It's that hideous canopy over the center of the city that keeps the rich folks dry. Some folks around here call it the span. I think it's a massive eyesore, like some sort of a modern art piece gone haywire. You can't miss it. Just poke your head outside and look up. Dobře, ať se spálí. You're not the only one. The only reason they haven't folded is because they charge exorbitant fees for power. I'm talking 2 or 3 times what it costs in New Atlantis. Okay, now, on to round 2 of our little game. Guess who has a major stake in Generdyne and soaks up all that delicious profit? Oh, sorry. That's a good one, Rook. No, it's not Generdyne's shareholders. It's good old Benny Bayou. Bayou, okay. That son of a bitch has a finger in every single pie in the sorry excuse for a city. Generdyne's no different. All off the books, of course. Tam stejně nebyl na výběr, takže... Grayson Bayou got the job down there. It wasn't because of his good looks or smarts. I can promise you that. Don't let Komiko push you around. Tak jo, jdeme na to. Najdi důkazy k vydírání Ayumi Komiko. S tou jsme se viděli. Madame Sauvages. Zeptej se Mickey a tady je najdi důkazy. I'll be happy to answer any questions about the... As long as it doesn't get me into serious trouble. Ask away. I've only been working here for a few years now, and she's been my boss the entire time. Well, the big boss is our CEO, Mr. Harada. But I've actually never met him. He lives somewhere in New Atlantis, I think. She's my boss. She's fine, I guess. Look, like I said, I don't want to get into serious trouble. She might be a bit tough on all of us, but being responsible for Neon's power grid is a very stressful position. Sometimes that stress trickles down. Whoa. Okay, that's crossing the line. I can't discuss company matters like this. No tak. I hope I can trust you. Huh. That makes a lot of sense.
now that I think about it. Okay, listen. You didn't hear this from me, but I know she's up to something with Benjamin Bayou. He was in her office a few weeks ago, and they had some kind of shouting match. It got really heated until Bayou stormed out the door. I don't know what it was about, but I happen to know Miss Komiko keeps audio recordings of all her meetings in her safe. And before you ask, yes, I'll unlock it for you. Just don't tell anyone I helped, okay? Jasný, buď v klidu. Because I'm sick and tired of the corruption that's running through this city. People around here spend half their lives terrified about being backstabbed, and spend the rest of it planning on how they're going to screw over someone else. Something rotten is going on in this company, and one day, I hope to find out what it is. Sure, no problem. It was great speaking with you. What? Here. Tady pracuješ, jo? Takže moment. Dobrý, přesvědčovací oblek máme. No time to chat. Můžu zadělat žalusky. Výborně. F5. Ještě mrkneme, co mají v kompu. Když už jsme tady. Tak počkej, to nech... Aha, dobrý, už jsem selek. Už jsem selek. Platnost vašeho zabezpečovacího softwaru vypršela, budete se na svého poskytovatele. Automatická aktualizace, ne. Tak, něco zajímavého ještě. Ale UC hrnek na kávu, vemu si. All right, Ben. What was so important I had to come to the office in the middle of the night? It's the numbers, Ayumi. I don't like what I'm seeing. If you'd stop interfering with my company, the numbers would be better. Your company? That's funny. I thought it belonged to Mr. Harada. Give me a break. We both know you set up that identity so we could both reap the profits off the books. If Generdyne was showing a profit, we wouldn't be having this conversation. How the hell am I supposed to make a profit when all I have is your brother, the idiot, as my chief technician? I'd choose your next words very carefully, Miss Komiko. Raise the utility costs to your clients, cut some staff, I don't care how you do it. I want Generdyne's profit soaring by the end of the month. And if I ever hear you talking about Brayson like that again, well, I'm sure you can imagine the consequences. Dobře, to byl záznam. Ale je pravda, že na jeho bratra nadával úplně každej. Že on v podstatě té technice nerozumí a je tam jenom nasazený. Tak, euforika.
Zdravím, my se známe. Ready to relax? Jak se Q dostal k práci v Euforice? Q's journey was very personal. He went through a lot of pain before he found himself at my door. It wouldn't be proper for me to tell his story, but mention his geguli and you might make him feel more comfortable. You people should leave her alone. What do you want with her? Not that it's any of your business, but we're very close. We're in love. I refuse to let anything bad happen to her, no matter how much trouble she's gotten herself into. Yeah, sure. Tell me another one. You debt collectors are low-life assholes. She's broke, okay? Now get out of my club before I get really pissed off and have you thrown into the street. The Crimson Fleet? Oh my, I'm sorry. I had no idea. I didn't mean anything by it, really. Sorry, well, I worry about her. Ayumi owes a lot of money around town. I'm trying to help her out, but, you know, I have a business to keep afloat. If you want to talk to her, you can find her in the members' lounge. You already have access, so you should know the way. Přesně tak. Přístup už máme. Don't forget to ask Q. Tak, máme tady něco special zajímavého. Zdá se, že ne. Yeah. What do you want? Before you continue, let me save you some time. If you're having a problem with your POW or a complaint about your rates, you need to contact our customer service department. Anything else? You must be zoned out of your mind, because there's no way anyone sober would say something like that. O pomoc žádá Karminová flotila, ne já. How the hell did you find that? It was Estelle Vincent, wasn't it? That bitch. I knew I should have kept that somewhere else. Here, take this pass. It should get you through the storage room entry to the facility. I'm warning you, though. Once you're inside, you're trespassing in a high-security zone. That means they shoot on sight. Good luck. You're going to need it. I suppose if I don't explain, a copy of that recording you found might end up on the next SSNN report. Okay. Fair enough. A few years back, the previous CEO of Generdyne went missing. As the COO, I was next in line for the job. Instead, Bayou muscled his way into the company and gave me an ultimatum. Either back up his bullshit Mr. Harada identity, or I'm gone. I had no choice. But I decided right then and there, I was going to do whatever I could to take what was rightfully mine. If that meant seducing Bayou to tip him off balance, then so be it. Luckily for me, Mike has been incredibly understanding about the whole thing. What do you think happened? Bayou started sticking his nose into Generdyne's business, all but outright demanding a cut of the profits. In response, the CEO made a huge mistake by threatening to take his grievances to the FC. His shuttle never arrived. Need I say more? More than you can possibly imagine. Micah is the only person in this godforsaken city that's kept me from going completely under. She doesn't want money, doesn't use me for influence or as a stepping stone to get ahead.
She loves me for being me, and I love her for being the same. And when this stupid bullshit is over, and Bayou is 10 fathoms deep under Neon, we'll be there for each other. Forever. If you had to work with Brayson Bayou, you'd understand. The man is still a totally incompetent fool, and he's running our company into the ground. The worst part of it is that he's Administrator Bayou's brother, so I can't fire him. I can't reassign him. I can't even yell at him. It's like having a cut on your body, and you're helplessly watching yourself bleed to death. Except in our case, we're hemorrhaging money. What is this? A job interview? I'm the COO of the company, second to the top, right under our esteemed CEO, Mr. Harada, also known as Benjamin Bayou. So when you ask me what I do for Generdyne, the answer is nothing. The Bayous run the show, and I tread water. The salary helps, of course, but at the end of the day, I'm just a joke. Sitting in an office to make things look legitimate. Keeps him off the Freestar Collective's radar. They might actually step in if they discover that the same person controlling the city's regulations and bylaws benefits financially from them. If you haven't figured it out by now, Benjamin has a stranglehold on the city. You can't take a piss without him charging you after flush. Try and get in his way, and then he uses Neon security to beat you senseless, or the Sioga Syndicate to make you disappear. I just know this is gonna come back to bite me on. Dobrá, takže tohle bychom měli. Generdyne Industries. Tohle bude zajímavé. Dobře. Všimli si mě znovu a lépe. Já nevím, jestli tady vyloženě musím používat nesmrtící prostředky. Elektromagnetická puška. 105 damage. Íčko, kde mám helmu? Nemám ji. Takže loď.
Nákladní prostor, přilbice a... Aha. Já si nemůžu vzít, jo? No tak to není dobrý. Zatím je to v suchu. Tam F5. Takže bych se dostal... Aha. Skvělý. Si říkám, jestli není lepší ty dveře zavřít. Není dobrý, tam je nějaký robot. Ještě mě napadla jedna věc. Kde pak to máme? Powers. Je to, doufám, to předvídání. Tohle je ono. Vnímání hvězdných věcí. Alert. I have anomalous sensor readings that may indicate hostiles in the area. To je takový wallhack pěkný. Tady jsou všichni jako lidi, OK, ale ten robot mě tam trošku štve. Já popravdě nevím, co s ním. Teoreticky, pokud je tady nějaký PCčko, ke kterému bych se mohl připojit a deaktivovat ho, bylo by to lepší, ale...
tohle prostě nefunguje. Tamhle proběhnout do té děury. Super. Okay. My sensors are picking up suspicious activity. My search is complete. There are no enemies in this area. Tohle byla chybka. Tohle byla velká chybka. Jsem na ní použil tu power teď. Ale za robota jsem se dostal, dobrý. Ježiš, já jsem tady. Oh my. Dobrý. F5. Deaktivace jednotek. Dobře. Frajer je můj kámoš teďka. Já jsem tušil, že tady něco takového bude. F5. What the heck was that? Já nevím, proč dělám takovej hluk. Teď by se mi to hodilo. Mít tady tu blbost. Kdy vydávám o 30% menší hluk. No, ale bohužel. Já to prodal, takže... No dobře, jak se tady mám dostat? Já nevím, jestli nemám třeba aktivovat toho robota, ať se o ně postará.
Teď nevydávám vůbec žádný hluk. To prostě nejde, já nevím, jak se mám plížit. To snad ani ne tady v té hře nejde. Dej si pomalé chození, jo. Nahrát. Jo, takhle jakože pomalý chození. A když bych měl chameleona, tak můžu v chameleonovi prostě jako chodit normálně, jo. A jo, jde to, no. Ale asi budu malinko... Ježíš, díky, to je to plížení, o kterým jsem nevěděl, že to takhle jde. Tady mě asi uvidí, že jo? Každopádně F5. Tak, počítač, to mě zajímá, co tady zase získám tím, že se tam nabourám. Kdybych měl teď chameleona, tak jsou úplně vysmátej. Já ho mám v lodi a... bohužel... tam se jaksi nedostanu teď, no. Že bych si řekl, hele, nákladní prostor. A dej mi toho mantise, no. Když se plížíte a nehýbete. Já jsem si myslel, že plížit je prostě, že když se jenom skrčíš a jdeš. Ale ono vyloženě musíš jako ještě dát chůzi. OK. Počkej, co tady bylo? Kecám a... Jo, otevřít dveře. A kdyby tady byla úplně haluzově nějaká helma s mantisem, nebo jako s tím, ne s mantisem, ale víš, co chci říct. S chameleonem, tak to by bylo fakt cool, no. Ale kontraband.
Tak, F5. O mě ví? Já to dal na stealth až na poslední místnost, ten chameleon stejně moc nefunguje. Já jsem si to myslel, no, že není nic moc, ale třeba je dobrý při kradení. Jo, že když máš chameleona, skrčíš se a jsi vlastně v tom chameleonovi, tak vlastně oni tě nevidí. Tak jako teď, kam mám jít? Tady se nedá nikde projít. Aha, tady je ventilajda. Fajn. A není někde ventilačka tady? Ne, není. Asi to taky budu furt nosit u sebe, no. Já jsem si říkal, nechám si to na lodi, vemu si to vždycky, když to budu potřebovat, jenže nikdy nevíš. Nikdy nevíš, kdy... Kdy to bude potřeba, že jo? Nebo kdy ti zeberou loď a ty k tomu nebudeš mít přístup. Teď mě řekni, jak to mám projít. Tenhle ten je uvidí. Strážný je hrozně podezíravej. To si děláš srandu. Mě fakt nezahlíd, jo. OK. Každopádně dávám F5. Tak teď nevím, jako jak jsem to udělal ani. Těžce na halus, ale... Tak, F5. Jak to, že mě vidí? Tak teď doufám, že jak jsem si to uložil, tak mě pokaždý hnedka neobjeví. To by byl průšvih. Bych to musel celý zajít znovu. Uf. Málem. Mám zhasnuto. Jako tady si zhasnout? Tady není jak, ne? Bude sem čumět dlouho?
Já bych ho mohl víceméně jako vzít tým, že jo, přes... Stejně vyvolám poplach, protože on na mě čumí. Seems like it's gone now. Ty krásu, to si děláš srandu. F5. Don't make me kill you. This isn't worth it. Já nevím, nejlepší by to bylo úplně vystřílet, ale... Takže na ně nemůžu použít čip. Já si z něj můžu udělat svýho peta, že jo, říct mu, hele, tyjo, nevím, sedni si támhle. OK. Že jsem pracoval pro Luigina, mám v mozku čipešek, občas se to hodí. Oh. Tak, je po něm. Škoda, že přes mříže nemůžu skenovat. To je dost na prd. Dobře, tady jsou dva zaměstnanci a stráž. Potřebuji vědět, kde kdo je, takže... Kde to je?
Já nevím, já jsem slepej, ty normálně. Tohle je gravitace. Jo, tady je vnímat životní sílu, ach jo. Dobře. Dobře, mrcha si sedla. Dáme F5. Ale jako dobrý, aspoň víte, že tady fakt jako někdo je nebo není. Takový malej volhek. Tak, chvilinku počkám, než se mi nabije power. Vypadá to, že tady nikdo není. Tam vlastně jak vybíhali ty dva vědci, jak já jsem je poslal a oni je postříleli, tak ty by mě právě tady překáželi. Takže jedině je dobře, že se mi to podařilo takhleto. Najdi Braysona Baju, máme ho. A teď co? To běhání tady asi není úplně dobrý nápad. Protože dupu jako slon. Tyhle stealth mise, to je hruza, abych to tady nejradši vystřílel a byl by klid. No a teď já musím těmhle dveřma, jo? To je jako really. No, asi musím. Nevím, na co je tady pracovní pong. Si bych byl schopný si vykraftit něco, co mi pomůže. Na loot prdím. Prostě pomaloučku, polehoučku. Dám si F5.
Když budu rychlejc, neuslyší mě? Zdá se, že ne. Akorát tady už by to mohl být problém. No, radši si to nechám otevřený. On je kde? Tady nahoře, takže já musím vyjít po schodech, jo, to si děláš srandu, ne? Research Director Office. Kdyby tady nestal tenhle frajer, tak to možná projdu, ale... A jsem u něj, ale málem to bylo. Aha, tak tohle musím smazat. A loadnout tady tohle. Ježišmarja, nahrát, rychlé uložení. My sensors. Moje senzory. Ten robot je průšvih. Zbytek je v klidu, ale ten robot. Mě by zajímalo, jestli se dá nějak deaktivovat. Aha, dobrá, takže chápu. A jak deaktivovat toho šmejda? Takže teď v podstatě jenom musím projít tou uličkou kolem robota. Tamhle je ten robot, ale... Já nevím, jestli on se hýbe nebo ne. Tak, teď to zkusím tady uložit na tvrdej. Jo, když nepoužívám tu svou power, tak on to neodhalí.
Nice, mám to. Kdybych toho robota mohl poštvat proti ním, ne? Teoreticky, kdyby tady bylo jeho ovládání. Dám si F5, radši. Tak jo. Myslím, že to mám. Tady už si můžu vzít, co chci. Teoreticky. Třeba i časák. Noci neonu. Trvale uděluje recept na chemický redamp, který na omezenou dobu zvyšuje fyzickou blablabla, prostě no, odolnosti. Takže, jestli s ním máme kecat, tak potřebujeme šanci na přesvědčení. A hodilo by se mi tohle. Oh, it's you. I was wondering how long it would take you to get down here. If you want the encryption cipher, you're welcome to it. I just don't want anyone getting hurt. When you accessed the computer in the power core, it sent a notification to me here. I knew you were coming, I just didn't know when. Tak měl jsi alarmovat ochránku, ne? No catch. I'm not trying to trick you. You want the cipher? It's yours. At this point, I'd do anything to get back at my brother. He deserves everything he's got coming to him. You're kidding, right? My brother is Benjamin Bayou, the one and only. He's the administrator of Neon, and the reason I'm so damn miserable. I think you could safely say that most of Neon would agree. You know, I've spent my entire life living in Ben's shadow. Everything always works out for him, while I've been bouncing from one job to the next, barely keeping afloat. And all the while, he laughs at me behind my back. Thinks it's hilarious to make fun of his stupid brother. Like I wouldn't eventually find out. One advantage to being perceived as stupid is that no one takes you seriously. When I walk into a party, I'm instantly the resident social pariah. But my eyes and ears are wide open. I can't tell you the number of times I've overheard that my brother has spread amusing anecdotes about his stupid brother. Yeah, that would be nice. You know what? I am sick to death of being pushed around. It's my turn to take control for once. The passcode for my terminal is GEN-41A18.
That should give you access to the cipher and whatever else you need. I'm getting out of here while I still can. After you're done, I suggest you do the same. Výborně. Nahrajte Estelin virus, dešifrujte data. On a scale of 1 to 10, 1 being the worst, I'm at about, I don't know, a -8. I don't have the background for this electrical engineering stuff. Chief technician? It's ridiculous. Ben stuck me down here expecting me to work miracles. He didn't stop for even a second to think of the repercussions. That's so typical. All I need is one breakthrough. One. And I could shove this job right in his face. Damn, that would feel good. Inženýrství základny. Ukládat všechno tu energii, která přichází z konduční sítě, musí vyžadovat pořádně silné energetické články. Nebo... Of course. The storage tech that Dr. Corbin came up with. How could I miss that? Generdyne could make a fortune selling those to outposts for power collection purposes. It's perfect. Thank you for giving me that kick in the ass I needed to get going. Because he's a two-faced son of a bitch, that's why. It's not like I should be surprised. When we were younger, we never got along very well. I mean, he's 11 years older than I am. We had 2 different mothers. Might as well have been from 2 separate families. That's an understatement. I never knew my actual mother. She was my father's mistress. And I was told she vanished from Neon when I was only 2 years old. Ben's mother, she didn't give a crap about me. Wouldn't even let me call her Mom. I just had to call her Liliana. Can you imagine? And then there's Dad. So buried in the day-to-day operations of Neon, he didn't have time to pay attention to his bastard son. Yeah, I've tried, but I always hit a dead end. It's as though she was here one day and suddenly vanished the next, and then her existence was erased from everyone's memory. I wouldn't be at all surprised if my father had her killed to avoid public embarrassment. That's the kind of man he was. Yeah, everyone's sorry. Just as sorry as I am. Look, I appreciate what you're trying to do, and it's nice to get this off my chest, but talking about it isn't gonna change a thing. That's why I gave you the encryption cipher. Anything I can do to stick it to Ben, that's the real therapy. As usual, you can thank my dear brother for that. At first, he made me deputy administrator. That went well, until I wouldn't cooperate with Owen Dexler and all of his thugs at Neon Security. Then he had me work with Valentina over at Xenofresh, helping with Aurora distribution, until she pinned a credit skimming scam on me. And now, here I am, chief technician at Generdyne, when I don't even know the first thing about electrical engineering. Do me a favor and don't tell my brother we talked. He wouldn't like it. Tak, nahrajem virus. Projdem zprávy. Tak, vrajte se k Estele a voilà, mise hotová. Jdeme pařit do klubu. Yeah?
I don't like the look of you. Ah, there you are. What kept you? I believe we have a lot to discuss. It's obvious you're here to meet someone. Fortunately for them, they rented this VIP room under a false name. I assume that same someone provided you with that clever little virus you installed into Generdyne's systems. Ten ví o všem. Vždycky ví o všem. Well, yes. You didn't think your little foray into Generdyne would go completely undetected, did you? All too well. You know, I should give credit where it's due. That virus is quite impressive. It will cost me tens of thousands of credits to remove. That's the last time I'll ever take the Crimson Fleet's capabilities for granted. Because, like the majority of revenue-generating businesses in the city, I have a vested interest in Generdyne's profits. But more importantly than simply losing money, I don't like anything in my city being interfered with without my approval. Probably. But do you want to know why that's not going to happen? It's because I don't negotiate with pirates. They don't understand commitments or contracts. How to get the deal done with finesse. No. For your kind, it's only brute force and violence. Shoot first, take whatever you want, and ask questions later. That's not how I do business. It may seem that way. But for every rival I've had thrown into the ocean, I've made 2 times as many legitimate deals. Look, I'm not here to debate. I'm here to make an offer. All you have to do is tell me who's profiting from the virus you've uploaded. In return, I'll let you leave the city alive. Živého, jo? You don't have to worry about that in the least. You point me to our little mole, and I'll do the rest. You don't even have to get your hands dirty. My dear friend, you couldn't possibly offer me enough money to offset the embarrassment that this has Mám caused. přes 1 milion kreditů, I'm afraid takže... you'll just have to reveal your source. Really? That's the story you're going with. Very well. There's a body that Neon Security is going to be discovering very soon. One with concrete evidence that links you to the murder. I'd say you have about 1 hour to leave this place before you have a price on your head. So, I assume this concludes our little arrangement, and you'll be leaving our fair city. Oh, when you get back to the key, be certain to give Neva and Delgado my warmest regards. Najdi Estelle u Madame Sauvage. A jedem. Tak, kde je východ? Jestli máme jen hoďku, tak to není moc času, měl by hejbnout. Mě teoreticky klidně mohl nechat dát sledovat.
You're in the right place, baby. Everyone knows this is Neon's premiere. Ne, tohle jsem nechtěl. To měl být kyslík na trojce. No, vidíš, že to jde. Hi. Glad you're back. Sorry about the whole Benjamin Bayou thing at the Astral Lounge, but I didn't have much of a choice. Can you believe the nerve of that smug son of a bitch? The man is priceless. Well, I was hoping we'd celebrate your return with some drinks and a pile of Aurora. I was about to start partying early when Boone Morgan tipped me off that Bayou was on his way down with some Neon security goons. I'm pretty sure I missed him by less than a minute. Left a ton of good stuff behind, damn it. You're not the least bit concerned that he found the virus and figured out where we were meeting that quickly. Must be nice to be so naive. Well, I'm glad someone's happy. Since Bayou flagged the virus, I can't risk accessing the system now. All that work I did trying to crack Generdyne is gone. Now I'm in a bit of a bind. The prep work for this job put me in deep for a bunch of cash, and I have no way to pay it all back. Well, a business partner of mine named Nix was the author of the virus. Don't know if you know him or not. Then there's the folks I paid to keep an eye on Ayumi Komiko, a few of the guards at Generdyne. Like I said, it was a huge job. Honestly, I shouldn't be revealing my sources because that puts you on their radar as well. But hey, you asked. That's exactly what I had in mind. I guess you aren't such a rook after all. How much are you willing to part with? Wow, that's way more than I expected. I had no idea you'd be so generous. All right, I guess we're done here. Tell Delgado if he ever needs me for anything else. I've still got his back. And hey, you won't be hearing Rook from me anymore. As far as I'm concerned, you're one of us now. Lifeblood of the fleet. If anyone tries to tell you otherwise, you send them to talk to me. Shiloh se nechce, jdeš se zkusit protáhnout, ale možná to zdáš a budeš hned zpátky. Tak to rovnou zůstaň sedět. Completely ruined? Nah. I was hoping it would stay on Generdyne's mainframe for the long term, but hey, at least it's already fed me a huge amount of data. Nix really knows what he's doing, though he charged me about 6 months worth of earnings. With any luck, I'll be able to recoup my costs in no time. I hear things are heating up back at the Key, so I might fire up my bird and head over to check things out. Rumor has it that Delgado has some solid info on the Crix's legacy story he's been hawking for the last few years. If there's even a chance that it's true, I want to be there when Shinya Voss starts splitting the loot, if you catch my meaning. Now, how did I know you were going to ask me that? Honestly, doesn't matter if I believe that Crix's legacy exists or not. What's important is that I believe in Delgado. If the man thinks that chasing shadows is gonna make us rich, then who the hell am I to judge, right? I mean, I'm not gonna jump off a cliff for him or anything, but hey, he needs an extra ship at his side, he's got it. Put in a good word to Delgado for me, will ya? No vidíš, ale není to řešení. Já si myslím, že určitě jo, hele.
velocity, Dami. I think we're in luck. Estelle, you found a buyer. And in less than a week. I'm impressed. There's just one teeny little catch, though. Whenever there's a catch with you, it ends up costing me money. Before you give me the guillotine, hear me out. The buyer wants the merch, but they want it tomorrow night. And there it is. Do you have any idea what it will cost to get that many crates out of Xenofresh by tomorrow? No, not this time. What if I told you they wanted 15 cases this time, at full price? What about your comrades at the Crimson Fleet? Won't they want a taste? I'd hate to lose half of our profits. You just worry about the shipment. I'll handle the fleet. All right, Estelle. You have a deal. Here's your drink. You're a doll, dummy. Cheers. Tak, máme důkaz. Který pak můžeme předložit. Nicméně... Well, just watch your ass. Benny isn't exactly gonna be tickled that you've been talking to his brother. Tady je furt ten kufr s tím kontrabandem, že jo? Prej, to je moje. Smolík, už je to moje. Vykropeno. Sofia Grace je trošku ostrá. Hele, a už je otevříno. Takže stačí udělat trošku virval a jsem nahoře. To loudne mnou samozřejmě, že jo, nemůžu tady dělat takovýhle bordel. To si děláš srandu, ne? Jsem se lekl jako... No to přes F9 načetlo manuální save, nebo jakoby můj fyzický, pak jsou jakoby ty autosavey, to je divný, proč to nenačítá poslední. Jo, dobrý, jsem v cajku. Hello. To bych tady asi musel udělat nějakou výtržnost, aby prostě frérka jako to přišla ze zhora, nebo nevím, no. Glad you're back. Sorry about No, jak to budu muset zase... Well, I was about to jenom start. prokliknout a jdeme dál. You're not the lead. Must be nice. Well, I'm glad since Bayou, now I'm in a bit of a Well, then there's the honestly, How much? Tady máš 9 a hotovo. All right. And hey, if anyone tries to completely ruin, I was hoping Nix really knows. Nevím, proč se to třeba nesejvuje takhle po dialozích. If there's even a... Now how did I... Honestly, if the man thinks... I mean, I'm not... Tell Neva she still owes me. Pour me a velocity, Dami. I think we're in luck. Tak, F5. Estelle,
beloved. I hope you aren't here to cause any trouble. All you have to do is ask. Tak a valíme zpátky. Já mám pocit, že jsou přetížený, takže stejně nebudu moct. Stejně nebudu moct, no 281, portnout vyloženě až na loď. Madame Sauvage. Hurá na kosmoudrom. Any troubles you need to share? Sorry šéfová, potřebuji si něco odložit, takže příslušenství. Tohle. Chameleon. Oděv si dáme asi, no to ne, to bych ho zahodil. Zdroje ulož. Jsme na 117. Zatím si nechám ten na přesvědčení. Apogee complete. We're in orbit. Jump to Krix. Seals are tight. We're docked. All hell's breaking loose, Rook. Delgado needs you in the repair bay with Jazz as soon as possible. Hooray! You got the conduction gizmo. You did exactly what we asked you to do. Good work, pat on the head. Are you ignoring me or something? I just said there's an emergency. Oh, it's bad. Real bad. Delgado will fill you in with the details. Now get your ass to the repair bay. Go!
20 000 kreditů, to už je štědré. Akorát teda musím... do strojovny, uvidíme, nebo kamže. You are sure we will have those defense batteries up and running? No. I'm not sure. They're in bad shape, Del. Really bad shape. I'm already using duct tape and spit to keep the station from falling apart, and you want me to pull a rabbit out of my hat? I don't want to hear excuses. I want to hear that it's going to be fixed. Period. Get it done. All right. I'm on it. You want to quit standing there and hand over the conduction grid data? Nothing you need to worry about. Stay in your own space lane and let Jazz do her damn job. Now, do you have what we sent you to Neon for, or not? Ah, perfect. I'll take that. Dependable as always. Unlike some people we know. Oh, that's real funny. All right, listen up because I don't want to repeat this twice. We've gotten word that UC SysDef is massing somewhere nearby for an attack on the key. While we prepare for their arrival, I want you to head straight for Bannock 4 and bring Crix's legacy home. Dobrá. I have a very reliable source at MAST. They were so concerned that the threat was real, they actually jumped the information out to us right away. Oh my God. Haven't you been paying attention? The only reason half the fleet's captains haven't scattered across the settled systems is because they're waiting for their part of the score. No money means no protection. No protection means we are done when SysDef arrives. Simple enough for you? Just slow down and listen before you jump the gun and ruin everything. Lay it out, Jess. All right, first things first. I'm gonna upload this data you snagged from Generdyne into the Key's databanks. All you need to do is build and then install a conduction grid module onto your ship. Oh, and if you haven't already, you'll need the comm spike module installed as well. Once your ship is ready, jump out to Bannock 4, board the Legacy, and bring us the cash. Everything you'll need for ship repair and construction is down in Jass's section of the Key. If you have any questions about the modules, she'll have all the answers. Takže musím instalovat nový moduly, jo? To se mi moc nelíbí. You better pray that isn't the case, because that means we are done. As in, no more Crimson Fleet. Nothing around here is simple. Del's right. You have to follow these steps carefully, or don't bother coming back. After you board the Legacy, be on the lookout for 2 transfer modules. They're special keys that allow access to the ship's vault. Once you locate the vault's control center, hook up the data core I'm gonna give you, and download everything they've got. And before you get any bright ideas, like running off with the money, that currency is going to be heavily encrypted. Only a genius like Shinya will be able to crack that encryption, so bring it back here right away. Because those Galbank ships were carrying so much money, they didn't even trust their own crew. Aha. Zajímavé. Yeah? I sure hope so. Look, I'm gonna make this real simple for you. If that money ends up anywhere but the Key, I will hunt you down and pry it out of your dead hands myself. Now get moving. The Crimson Fleet isn't really a fleet. It's an ideal, a principle,
that Krix sought to set up so that pirates didn't infight over scraps. Zdá se, že jdeme do Over finále. time, that notion has been lost. Captains have been turning their backs on the fleet, doing jobs on the side, killing each other. Bringing Krix's legacy back to the fleet would be like validating everything Jasper Krix believed in. And I'm certain it would unify us once again. Of course, it wouldn't exactly hurt to have all that extra money at our disposal. But I think you catch my meaning. You've met some of them already. Mathis Castillo, Yevgeny Rokov, Juan Dayu, Estelle Vincent, and Adler Kemp. They might feel like independents to you, but each one of them has a stake in the Crimson Fleet, and each one of them wants a cut of the wealth. I am sending word out to every able-bodied captain that they are needed. We'll see how many answer the call. The toughest nut to crack is if UC SysDef brings in the Vigilance. That Commander Ikande has himself a hell of a ship there. Advanced shield tech, bristling with weapons. I would love to see that thing burn. If we hope to stand a chance against it, we need those defensive batteries, and Krix's legacy. Now get your ass to Bannock 4. I need to get those defensive batteries online, so make this fast. Not a problem. Conduction grid data is all set up in the system, so should be an easy install. All right, let's see what you need. No doufám, že to nepotřebuju si tady instalovat takhle růčo, jo. Generátor stínění. Gravitační pohon. Zvláštní. Jakože tady u Karmínové flotily mám úplně jakoby nejlepší pohony a techniku, jo, na lodě. Stav gravitačního pohonu. Tah při gravitačním skoku je páďo. Nějaký divný. Gravitační pohon 308. Ten je teda.
Generátory štítů. Dobře. Vylepšením získáte... Jo. Prostě takhle půjde hmotnost trošku jako... do háje. Ale já nepotřebuju skákat bůh ví jak daleko, takže zatím to asi neřeším. I need to get those defensive batteries online. There are 3 defensive batteries, basically high-powered military space turrets, triangulated around the key. They were part of the UC's original defenses for the station. Pretty effective, too. Can put some serious hurt on enemy spacecraft. The good news is that the batteries have an incredibly wide field of coverage, so they can pick off ships trying to reach the key from any vector. The bad news is that they're 100-year-old tech. They keep breaking down and are expensive as hell to keep operational. Well, you already know that the conduction grid does a pretty nifty trick. It absorbs extreme voltage and converts it to usable power on Neon. The version for your ship can still absorb incoming electrical energy, like, say, the EM fields surrounding Bannock 4, but it can't store the power. Instead, it just scatters the EM harmlessly away from the hull, insulating you from frying every circuit aboard. As a nice side effect, I'm betting the module will make your ship somewhat EM weapon resistant and boost its shield regen. Lucky you. The comm spike traces and decrypts coded signals. As long as you have the transponder ID, you can track pretty much anything. That file you lifted from the Galbank archives contained the Legacy's transponder code, which I'll program into your nav system. All you have to do is get within the vicinity of Bannock 4, and the comm spike will automatically point you to the target. Cute toy, huh? Make us all proud. I'm busy. Make it quick. Tak, vteřinečku. Já si tady něco přehodím. Tak. Proč mě to furt říká, jdu za ní? Frakce okobouře. Nainstalujte modul ComSpike a modul Conduction Grid. Aha, tak jo. I need to get those defensive batteries online, so make this fast. Not a problem. Oh, yeah. Takže stavitel lodí. No, teď mě zajímá, kam ty moduly dám, jako. Tady. ComSpike. Prostě malá krabička. Skenovací rušička multifrekvenční.
Aha. Tak jo. Rušičku mám, ale tohle potřebuji někam fláknout. A ono není kam. Ale tak. Pro teď. Dám sem. A dobře. Tak znovu, zrušit úpravu. Dáme teda. Tohle je tak na prd. Not a problem. Conduction grid data is all set up in the system, so should be an easy install. Upravit své lodě. Stavitel. G. Jo, to je ta vodivá mřížka. A tady z druhé strany. Tam ten comspike. Tak. Hotovo. Pokračujte do UC Vigilance. Absolutní moc je též hotová. Drive spinning down. System screen. Welcome back, Agent. You're clear to dock at docking port 1. Green lights on outer hatch. We're docked. Sometimes we'll take the long range. All support ships have arrived, Commander. Good. After we're done here, arrange a briefing. I want all of their CEOs over here as soon as possible. Yes, sir. Že bychom šli na Karmínovku teďka? There you are. Where have you been?
You mean your latest excursion to Neon? I've received the reports about your little foray into Genodyne. Last piece of the puzzle before you go after Crix's legacy. Which means it's time to put all the cards on the table and prepare to attack the key. That's the only course of action. There's no scenario here where the fleet will be allowed to continue. Before you jump to Bannock 4, I need to make one thing abundantly clear. The credits from that Galbank transport cannot reach the fleet. You have to bring them A here. tady bude to rozhodování, no. If Delgado gains access to those resources, we might be touching off a battle we can't possibly win. We've been monitoring the Crimson Fleet's comm chatter in the Crix system. They're gathering allies by making promises based on your success. As much as I hate to admit it, UC SysDef won't stand a chance. The fleet will become stronger and more unified than ever. Tady předpokládám, že utéct penězi a nechat si je pro sebe nepřipadá v úvahu. Asi ne, no. I've always known that when it came down to it, you'd do the right thing. All right, I guess this is it. Do whatever prep you need to do aboard the Vigilance, and then head out to Bannock 4. When you return here with Crix's legacy, we'll begin the attack. Good luck. Our directive is simple. We are tasked with the eradication of space piracy in the settled systems. As the chief source of pirate activity, the Crimson Fleet is our primary target. The evidence you've been bringing to Lieutenant Toft has been instrumental in convincing the brass at Mast to greenlight the attack. They've sent us support ships, extra troops, weapons. All on account of your role in the operation. To put it simply, if it wasn't for you, this operation would be at a standstill. During the end of the Narion War, the money was destined to bolster the Freestar Collective's coffers. Even though we were rivals at the time, and I suppose we still are to some extent, the credits still rightfully belong to their people. After the money is turned over to Mast, I'm certain arrangements will be made to return the money to the proper authorities in Aquila City. To zní fair. And be careful out there. Pokračujte do Bannocku. Nastav kurz. Level 15, jo, hezky. Jo, to je ono. To je to, o čem jsem mluvil. Vidíte, bombí vám to štíty. Takže rychle do motorů všechno. A valíme. To je ta mlha, no. Aby vám normálně ty štíty zrušila asi za nic. Ještě ubereme trošku ze zbraní, ať máme rychlejší loď a valíme. Potřebujeme se tam dostat rychle. Jo, a ona tady uvázla, jo. Jak je možné, že jí to totálně nezničilo? Dobrá dokovačka. Takže je to ta mlha. Dobře, roboti jsou na hadry.
Stav kotvení povolen, kapitán neznámý, bla bla bla. OK. Je otázka, jestli tady jako něco najdem. Nebo ne. Jo, tak náboje, fajn. Kolik mám klíčů? 3. Nebudu to tady plejtvat na tu bednu. Kdo ví, co tady bude za překvápka? Nějaký defensive věžky, možná roboti. Nevím, uvidíme. A hele, Krixův příjezd. Hello? Hello? Engineer's message said they set up some kind of a recording system. Well, the red light is on, so I guess it's working. It's been a few days since I docked with the Legacy. For the time being, I'm stuck here. Every system on my ship, including the prototype shielding, is completely burned out. It's unlikely it'll ever fly again. Whatever's protecting the Legacy seems to be holding for now. Which is pretty amazing considering she's been here for almost 40 years. Long story short, I've made it to the prize, but now I'm stranded and trying to figure a way off this hulk. I gotta tell you though, it's not looking good. Not at all. I found the remains of the Legacy's crew. Looks like they're starved to death. It's obvious they couldn't find their way out. Next thing I need to do is start scouring the ship and look for something they might have missed. Guess that's all for now. Posádka zemřela hlady, tak nedivím se, když odsaď nemohli prostě pryč. A nikdo se sem k ním v podstatě nemohl vydat. Je zachránit. Jsi spocená jak prasátko, jo? Jdeš zapnout kamiony, OK. Tak bacha na předpisy, jo? Ať tam zase nenabouráš půlku státu. Chodci tam naštěstí žádní nejsou, takže... že bys někoho přejela, asi nehrozí. Co to bylo za zvuk? Takový ten hororový, jak kdyby tady byl nějaký duch. Kdyby mělo něco přeběhnout, ale... ono už není co, že jo? Recording initiated. It's day 20 od doby, oh. And here I am, staring at an empty poker table. Our last game. After Simmons passed, we kept trying to get together at least once a day for a game. To keep our minds off of things. Kellner and Leong were the next ones to step away. They wanted to be together at the end. Then it was just Mayfield. We played for hours. Now I'm alone. I just wanted to leave this recording for anyone that finds the Legacy trapped above Bannock 4. That's all. For now. Going to deal myself a few hands and call it a day. I miss you, Trembly. And I'll be joining you soon. GB Legacy. Signing off. Crew recording terminated. Tak, lékárnička. Nevím, no, je to...
trošku zmatený. Crew recording initiated. All right, the system should be all set up. Just shout out when you want the computer to record. Should work for everyone. Okay, fine. Now, give me the bad news. The bad news is that our engines and grav drive are destroyed, and we're drifting toward Bannock 4. Wait, doesn't that put us smack into Bannock's EM field? We hit that, every circuit on this ship will overload! Easy, Simmons. What's easy about it? Huh? She's right. We end up in that electromagnetic radiation, and we're dead. Hey, there's no need to talk like that. It's Simmons' first time out. Can't you see she's scared? Yeah, Bakara, pipe down. You aren't helping. Everyone stop. Right now, we all need to take a breath. We're in bad shape, but I need everyone alert and level-headed so we can figure a way out of this mess. Osterholt, you're my engineer. Give me options. We don't have any options. Kellner and I need to work on a shielding solution. Fixing the propulsion isn't even on the table. Fine, you two get on it. Simmons and Bakara, I want you to walk the ship and give me a full damage report. Mayfield, see if you can help Aguilar with that arm injury. Let's move out, people. Crew recording terminated. Dobře. Tak, běhám tady jak šmoula. A jsme vyběhli teda nahoru. Dobře. Vemem to pěkně. Já nevím kudy. Tady jsem šel taky. Jo, tak to vemu třeba sem. Jo, tady byli ti dva. Tady nic jiného nenajdu. Tady máme něco. If we stretch things out and cut our rations in half, I'd say we'll be out of food in a week, maybe 9 days. How do I do it, Kellner? How do I tell everyone? We're all going to die. You don't have to. Everyone knows. They're all making peace with it. Bakara and Osterholt knew. They simply chose to handle it by giving up early and taking their own lives. Look at all that money down there. Miliony kreditů. Completely worthless. With all of that, I could buy another ship. Fly us all out of here. I wonder if Galbank will even bother to send word to my family. To any of our families. Captain, listen. You're not at fault for what happened. Those ships came out of nowhere. The fact that we've lived this long is a gift. A miracle. Which means we should enjoy every second of the time that remains. Right, crewman Kellner? My thoughts exactly, Captain. Come closer. I need you to hold me. Crew recording terminated. Crew recording initiated. All right, so how long has Bakara been locked in there? I'm not sure. A week? Maybe more. All I know is that he took some food packs in his duffel into the head and locked himself inside. Everyone's been steering clear of him since he scared Simmons, so we didn't even realize he did this till today. Bakara, can you hear me? You need to open this door and let us in! The hell with it. I'm going to use the override. I've already tried that. He's rewired the door or something. Maybe change a code. Not sure what he's done. Kellner, can we cut through the bulkhead or the door? I'm open to any suggestions. To be honest, I wouldn't go cutting anything in this ship right now. The structure is extremely unstable. Damn it. Well, we can't just leave him in there. Begging your pardon, but we can. It's pretty clear that Bakar checked out after our initial assessment, and he's been killing morale across the ship. Let him soak in there for a while. When he gets hungry, he'll come out. I suppose you're right. Crew recording terminated. Dobře. Tak to je další část příběhu. Otevřem tyhle dveře, pač by tady mohly být nějaký další příběhy. Ten jeden digi klíč tomu obětujem. Tak, co pak tady je? Prostě ptákoviny. Prázdná lékárna.
Hromada lékárniček. To ani nebudu brát. A možná ten synaps alfa vemu. OK. Takže. Pokračujeme dál. Jo, tady se dá jít níž. Reaktivní měrka. Port 3 uzavřen, registr lodí Erebos. Tady jsou nějaké další dokovací místa. Hrozné bludiště tady jako. Tak, tady jsme vlastně, odsaď jsme přišli, fajn. Měl bych jít nahoru. Tady dole teda byly ty dokovačky, že jo? A nedá se nikam jinam dostat. Snad možná ještě semka. Ale brokoňce s částicovým paprskem 102 až 299. Och. To je celkem podobný tomu, co mám já teďka, jestli to možná dokonce není úplně to stejný. Tak zkusím jenom vyjet nahoru, kam se dostanu. Jo, jsem se dostal jen tady takhle na ty schody. Cool, dobrý, takže máme projít asi tak nějak zhruba všecko. Snad jsem někde něco nepřehlíd. Tak, teď to prosmejčíme tady. Žádný PDAčka nevidím. A tohle bude asi safe, jo? Najdi přenosový modul, najdi řídící centrum trezoru. Aha. Přenosový modul Galbank. Máme. A co ti roboti tady? Jsou takhle jako na hadry. Jim došla šťáva, anebo se tady mydlili mezi sebou. Tak, já půjdu spíš asi nahoru, když mě to říká, ať mám jít dolů. Tady taky žádný PDA není. Dveře jsou zavřený. Přístup ke kryt tanku F5.
Kredity 3900. Žádná hitparáda. Tady mají být miliony, takže depozitář 2. To je kelímek. Já jsem myslel, že to je PDAčko. Tak, prvně to vemem tady. Tak, bezpečnostní kamera, tady taky. Jež. Doufám, že je to v klidu. Válka světů, tyjo. Takže ještě jednou, jdeme sem dolů. Datový disk a display na karty, ale nic tady není. Tablet, nezájem, za mnou. Velký prd, tady je robot, že jo. Tohle jsme sejmuli. Kredity. Digipick. Tady je jenom složka. Tady je PDAčko. Crew recording initiated. Alright, I'm recording. So, run that by me again? Okay. So, the cred tanks we're hauling are equipped with EM insulating circuits. Keeps the data from getting wiped, right? If we chain them all together and reroute that EM protection to the Legacy's shields. Holy shit, with all 2,400 of them hooked into an array, we should have enough juice to keep Bannock's EM field from lighting us up. What about all the micrometeorites and debris in Bannock's EM field? Will the shields still hold against them? They should. We fire the whole thing into the solar regenerators and we could run the system almost perpetually. Well, we'd still be trickling some gigaramps off of the reserves, but yeah, that all makes sense. I gotta tell you, this is genius. Well, don't get too excited. We still have two problems. One, it's going to take all of the ship's power to keep the array running. That means we've got almost nothing left over. And two, with the engines destroyed, we're still stuck orbiting Bannock 4. I'll set the computers to keep us in orbit, but that's all we got. Hey, it's a start. Gives us a chance to survive and time to think. Yeah, I guess you're right. I suppose we're lucky we were hauling all of these cred tanks in the first place. If we were on our way back... Yeah, we would have been dead. I mean, it would have been a problem. Anyway, let's go talk to Captain Yang and get this show on the road. Crew recording terminated. Jo, takže tady byly nějaký pokusy to se nějak savenout, ale evidentně to úplně neklaplo. Takže já se teď potřebuji dostat kam? Tady jsou dveře zamčený. Já to odemču. Pač tady se to možná i vyplatí. Takhle, a když dám 2 a 1 nějaký, třeba tohle. Jo, tak to klapne.
Ty kráso, kde ty ses tady vzal? Repair not possible. Toxický únik plynu. No, není to tu hezké. No, z těch bezpečnostních kamer se dá něco vyždímat, jo. To jsou věci. Svářečka, náboje. Já se mrknu tady. To je bez tak nastavení robotů, ne? Nebo věží. Žádný signál, no tak teď už je mi to předplatný, že jo? Aktivace jednotek. Překalibrovat. Odzbrojení. Tak, vzdálené. Reaktor záření, aha. Massive damage. Damage all systems. Jo, tohle je asi cesta, kam bych se měl dostat, ale... Já hold potřebuji jít k tomu reaktoru, no. Vím, jak dlouho vydržím tu radiaci, ale... Black mě zdá se chvilku jako šéfil, no. Poznámkový blok. Odemknout mistr. Tady by to za něco mohlo stát, když mezi tím nezařvu. Takhle, teď tyhle dvě. Ale heleme se, co pak to tady je. 173 fyzický. Epická brokovnice.
Zajímavé. No a něco special? Koukám, že ani ne. To byla asi jen ta brokovnice, no, takže zpátky do radiace. Tady taky nic nebylo. Takže pokračujeme kamsi dopředu. Tady jsou roboti schovaný, tak doufám, že na mě nevybafnou teďka. Nekecej, legendární puška 44. Poškození se zvyšuje s klesajícím zdravím, náhodně způsobuje zápalné, malá šance na sražení cíle. Mohli bychom ji vyzkoušet, že jo? Jen tak for fun. Jo, to je tohle. Nevím, no, jako 44 je docela pěkná damage, ale... Už jen čekám, kde vybafnou roboti. Tablet. Žádná další PDAčka, jo? Zbrojení teda slušně, no. Jdeme hore. Ještě se vrátím, pač se jde taky nahoru. Jo. Aha, já nemám klíč, jo? Haha, tak to je průšvih, ale dámy a pánové. Bez klíče se asi nedostanu úplně dál. Já teda doufám, že nějaký digipik najdu, no. Tady se odvírají ptákoviny všude kolem. A hlavně, že jsem říkal, že přijdu k obchodníkovi a nakoupím si nějaký digiklíče. Samozřejmě jsem to neudělal, že jo. Pak vlezete tady do nějaký lodi a 20 jich utratíte na bednách, že jo. Ty kráso. Oh. Tak teď jsem selek. Jako není to špatný, no. Jakou damage to dává. Když by se třeba potunila. Ale why not?
Tak, nějaký digi klíč. Koukám, že není potřeba. Dá se to asi evidentně vždycky všechno nějakým způsobem obejít. Tablet, hele, počítač. Na to potřebuji klíč, takže ne. Jdeme dál. Výborně, jeden klíč je a tohle je taky zamčený, nezájem. Klíč potřebuju. Kdyby náhodou. Dobře, tohle zavřu, to je velký prostor. Co máme tady? Je tady věž, jsou tady kompy, lékárna. Kdyby tady byl další digipik, tak to beru, ale... A nebo to možná otevřem tady. Dálkové ovládání, chyba ovládání dveří, selhání připojení. Obrete se na technika. Hezký. Tady jsme přišli. Savenem. Bezpečnostní kamery ne. No, teď tady přes to haraburdí. Neuvidím nic. To lavemem. No, teď mám dilemu. Jít vrchem nebo spodem? No, tady je furt ta levěž zase blbá. Ale já půjdu vrchem, pak půjdu dolů. Co zase tady je za problém? Pokročilý, OK. Kde minudy. Furt jsou tady někde 3 hrozby. Někde tímhle směrem. Tak, podíváme se tady po stolech. Samý tablety, ale žádný PDAčka s příběhem. Zdá se, že posádka se nejspíš jakoby ke svému konci uchýlila do jednoho prostoru. Tak, tady to máme všecko, takže jdem sem. Teď se nám aktivovali roboti.
Tak, otevřeno. No nekecej. Čekuj to jako. Těch beden tady. A v každý tak 3000 kreditů. Kolik jich tady je? A jde to až dozadu. To je teda prachu. Aj. Laser. Takže tady budou nějaký problémy. Pokud to nějak nedeaktivuju. Tak, co pak je tady za... To je naprč, že se to vždycky trhne. Fakt to mě štve, když se přepíná mezi tím skenerem ručním. A zase, když si dáš zbraň, tak vždycky se na, nevím, v půl vteřinu jako trhne obraz. Nevím, proč to dělá, to je... Dobrá, já mám jít tam do toho trezoru, ale... Zajímá, co je tady. Věžička. Tak to prvně vemem vlevo. Aha, dobře. Jsem se dostal... Protože už nemůžu brát. Dále prachu, je to úplně jako brutál. Wow. Ale bych to mohl sejmout, ne? Nemohl. Granátek? Jo, a věše na hadry asi? Nevím. Možná. Tak. Nahoře jsme byli, nic jiného tady není. Jsou hrozný pazvuky. Můžeme si je vzít, jako bylo by to fajn, no. A už skončila za svodidlama, jo, teda. Eleju. Řidičku. Ale tak ono se sem přece jenom... Ne, nedá. Jo, to je to dálkový ovládání dveří. Semka se prostě dostanu jen v případě, že otevřu tyhle dveře. Kolik mám klíčů? 1. Tak jo, jdeme dolů. Bude sranda. Víme, kolik robotů tady na mě nalítne. Spustí se nějaká úplně brutální ochranná fáze. Totálně mě to tady zničí. Dáme kyslík.
Kde ty se tady vzal? A je to v háji. Pryč, pryč, pryč. A já to říkal. Běží tak rychle. Takhle to asi nepůjde. Takže vezmeme si svou oblíbenou. Tak, pojďte. Tady zbývají 2 šmoulové někde, ale... Kdyby se mi je podařilo všechny deaktivovat naráz, bylo by to cool, ale... Budem čít pokročilé, ne dík. Já si tady vemu z těch robotů nějaký bordel. Tady je všeho úplně brutal, ale jen to prostě projít, no. Ale zase co za vchody? Tam se asi nedostanu. Ale neřeším, tak tady asi něco nechám, no. To je fakt obrovitánský sklad. Jo. Tady je kamera. Ještě zbývá jeden. Nějaký. Kde tady? To je asi jedno. Ten už je na hadry. A digipiky. Že bych chtěl odevírat tenhle safe. To jako asi ne. Výzkumná laboratoř.
Myslíte, že něco vyzkoumám? Že tady mám něco novýho. To víte, že jo, hele. Generování energie, tau stupeň rheostatu a supravodiče mi chybí a roticitový magnet. Prvně mrknu na zbraně. Titán, ten jsem kupoval. Výborně. Tak zbraně budu mít komplet asi. Až dodělám i ten přijímač. Dvojkovej chce. Izotopové chladivo máme. Mikrosekundiáku máme dost. Iterbia, no něco jsem nakoupil. Lubrikant 11. Tyjo, mě chybí jeden lubrikant, to si děláš srandu. To tam nemohlo naskočit. OK, no. Tak. Dáme dekorace, lepidlo. Farmeno, luxusní textil, to teda nevím, kde se beru. Jestli se někde kraftí, nebo... Jo, tamhle naproti jsem byl, to si vzpomínám. Hej, já už budu přetížený. Epický boj zblízka. Schválně, kolik mám? 446, to ještě není tak zlý, už jsem měl i 600. 650, možná kolem 670 maximálně, ale to už je přepál, no. Tak, knížka, tohle je co? Jsem myslel, že to můžu nahodit a ono ne. Chladící box nic. Tady týpeček tuhej. A PDAčko. External communication detected. Automated recording system activated. Legacy, come in. This is Issa Meland. Are you there, Legacy? Holy shit. Issa, is that you? Issa, I'm here. Yes, I can read you. Jasper Creeks. You're still alive? You always were one tough son of a bitch. Těch kreditů tady, lol. I'm alive. No thanks to you. To je on. A month? Really? You left me to sit here and panic for a month. We said you'd wait a week, tops. Wait a moment. I think broadcasting from outside the EM field is interfering with my comms. Did I just hear Jasper Creeks the Great admit that he was panicking about something? Yeah. Revenant. Oh. You get my ass out of here. Come on, there has to be millions of credits here. We're rich. You know what? I think I'm going to pass. Right before you left, remember how you temporarily placed me in charge of the fleet? Well, right then I decided to make the job permanent. Oh. All I had to do was make some alterations to your sheeting plans. Mainly the footnotes where the lead technician mentions it needs more work. I even paid a tech to ensure a few of your ship's power connections were dodgy, just in case. Yet, look at you now. Frankly, I'm surprised those shields held long enough for you to make it through the storm. What the hell? You can't do this to me. I'm in charge of the fleet. How dare you? Blah, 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 blah. Yeah, see, I thought that blah, blah, blah. I'm in charge. You're dead. Well, I won't tell everyone that. I'll spin some story about you running off into the sunset with loot in hand. Oh, very romantic. The fleet will eat it up. You don't care about the credits? Isn't that what this is all about? Fleet is family, remember? If we can't depend on each other, then what the fuck is the
chance to say goodbye. So, goodbye? There. All done. Issa? Issa? Are you still there? Answer me. Crew recording terminated. Takže takhle on nakonec dopadl. On utekl, dostal se sem a oni ho zradili a nechali ho tady. OK. Miliarda kreditů. Legendární zbraň. Ten počítač tady. Stav trezoru. Zrušení uzamčení. Nouzové postupy. Přenos kreditů. Dobrá, takže prvně si vem tu bouchačku. Ta má teda jen fyzik 26, v zásobníku má ale 150 a rychlost střelby 375. Zásobník zdvojnásobuje kapacitu základního, díky premium stavebním materiálům je tato zbraň lehká jako pírko. Hromada kreditů, to si prostě poberu. Zároveň jsem vzal nějaký klíč. A ještě tady máme důkaz. Well, now, let's see. Another day's gone by. What's it been now? 6 weeks? Who the hell knows? Food packs from my ship are gone, so it looks like the clock's running down for me, and Issa wins. What a clever woman. I never saw it coming. I mean, I can't blame her. I was stupid enough to hand her the opportunity. Now the fleet's resting on her shoulders. I only hope she doesn't run the whole operation right into the ground. Anyway. Nejlepší výhled, jo. Jsou bezcenný, no. Taková ironie prostě. Největší. Hopefully, someone with at least half a brain will follow in my footsteps and bring the score home to the Crimson Fleet. If anyone finds this message, tell Issa that I don't blame her for what she's done. Most important, tell her to keep the fleet strong. Crew recording terminated. Ironie, no, prostě. Konečně se dostal, má největší bohatství ve vesmíru, ale prostě stane se jeho hrobem, že jo, protože se odsud nemůže dostat. OK. Tak, a jelikož jsem získal nějakou tu kartu, tak to použiju. Ještě mrknu teda na tu krásku, co jsem tady dostal. Zkusím si ji nahodit. Hezký. Tak ta bude ostrá, kolikže má těch? 4 z 5 módů, takže ještě jeden by se tam dal dát. Jako nevím, jestli je damageově na tom tak dobře. Jsem tady možná nějakýho toho revenanta měl taky. Teda revenanta. To byl ten Max něco, ne? Kde to je regulátor, velký zákonodárce, blablabla, Max Storm, tady. Jo, to má damage 16. To jsem zkoušel, že jo.
Tenhle má 26. Jako pěkný. Asi si tuhle hračku chvilku nechám. A... dám si ji sem. Tak, tady je další záznam. Crew recording initiated. Son of a bitch! Nothing. Complete waste of time. I've tried everything I can possibly think of, and I end up right where I started. Oh, here I thought I was so clever. Thought I had it all figured out. First, fix my ship and get the prototype shielding back online. Second, shunt the power from the cred tank array back to the system to drain the credits. And then third, haul ass back to my ship before the EM field rips apart the legacy. 3 easy steps, right? Only problem is, I'm stuck at step 1. Every system on my ship is dead, and there's nothing aboard this ship to use for repairs. I can't believe I came all this way, just to end up stuck here like the poor bastards who ran this ship. Actually, wait a second. Issa will figure it out. I told her where I was going for a reason. She's smart. She'll know something's up when I miss the rendezvous. After all, we're supposed to split the loot. All I have to do is sit tight and wait until she figures out that something's gone wrong. And she'll come here looking for me. No, taky přišla, no. Spíš se rozloučit. Start rationing my food. I could be waiting for a while. Crew recording terminated. Tak, a my jdem co? Modulovat? Asi jo. Přesměrovat energii lodi. Aha, takže to je moje jízdenka jako pryč, nebo... Datové jádro. A jdeme na to. Stáhněte kreditní rezervy. Aha, takže vlastně tady jsou všechny ty kredity. Asi v datech, nevím, a my to vycucneme sem. Hezká show. Už to mizí. Tady se to plní. Hezký. Tak, a co se stane, až to vytáhnu? Datové jádro je zamčeno na místě. No, takže takhle. Takhle. Co ještě musím províst? Tak. Jo, přesně, protože ono z tohohle se napájela ta loď, jo. Narušení trupu, tohle není dobrý. Takže když dám F5... přesně, že ty kredity držely tu loď pohromadě, nebo ta energie z toho, že jo. Teď záleží, jestli to Crimson Fleet věděli. Vidím si, že mě tohle nezabilo už dávno. Ale tak já mám skafandr, že jo. Otázka je, kam mám běžet, že jo. Toxický plyn, prolomení trupu.
Tak, vyzkoušíme. Massive damage. Těmhle neřádům je to jedno, že jo? Tohle chci vyzkoušet. Oh. Doporučujeme okamžitou evakuaci, jo? O co si myslíš, že se asi snažím. Sensors had detected. I am unable. Repair not possible. Neříkej mi, že se nedostanu teďka pryč. Jako je ostrá ta zbraň. Po oblek mě trošku chrání, ale je to mazec. Všechny dveře zavřený, jo. OK. Vůbec nevím, kam jdu. Tak to nepřeskočím. Možná jo. Tady málem mám jít. Ne, tady. Jo, nebo jsem měl se skočit sem. OK. Dragonfire. Oh. Sláva. Rychle pryč odtud. Výběr místa skoku určí tvou konečnou příslušnost buď v UC SysDev, anebo karmínové flotile. Oh my. Tak já myslím, že je asi jasný, kam to hodíme, že jo? Dobře, loď nám explodovala. Tak, a já taky musím někam jumpnout, nebo mě to roztrhá za chvilku.
Takže tady je Krix a nebo Sagan. A tady už je bitka, OK. Proč mě ale nestřílej lasery? Takže teď ještě určitě poletíme zničit Karminovou flotilu. Cestuj do soustavy Krix, jasný. To byl mazec, kdybych se přidal k ním. A mohl jsem to udělat pro příběh, že v New Game Plus bych se mohl zase přidat k US, že jo. Mám poškozený plíce, ale... You'll get another shot. Good work securing the legacy. All that's left now is to eliminate the fleet. Padej, šmoulo. Time to show the... Let's put an end to this pirate scum. Once... My God. Is that it? Is that Krix's legacy? Amazing. Ensign, take this and enter it into the data core analyzer. I'm on it, sir. You see, Lieutenant? I told you he wouldn't let us down. I have to admit, I'm impressed. Encrypted or not, that's quite a lot of money to be carrying around. The temptation must have been excruciating. Založil proti mě někdo z bělosti sázku. It just so happens we did. And with all that money you're carrying, can you really blame us? You could have set yourself up for life, but instead, you chose to do the right thing. It's incredible. Of course, I have a team of decryption experts from Galbank itself on standby. If they can't decrypt that currency, to je pravda. No one can. Když oni si to zašifrovali, tak si to i odšifrujou, že? Every contingency completely covered. Well, you came through. Now, on to other more pressing matters. Velká vesmírná We've bitka. received confirmation that the fleet ships were scouts sent to probe our defenses. Unfortunately, one of them jumped away before you arrived. Which means that Delgado will have the Crimson Fleet prepping defenses of its own. I've spent years studying the Crimson Fleet's tactics. Their decision to sacrifice those smaller ships told me everything I needed to know. That's the plan. Lieutenant, if you wouldn't mind explaining our strategy. Yes, sir. The Vigilance is equipped with the latest in hyper-resistant shielding, making it the only ship that can safely approach the key. The catch is that the key has access to 3 orbital defensive batteries that can fire electromagnetic energy. One hit, and we lose those fancy shields. Oh. Our mission is to take out those batteries. In fact, I'll be personally leading the assault on Battery Alpha. I need you to be my support. Sadly, we didn't get as much support for this mission as I would have liked. There just wasn't enough evidence gathered.
We weren't able to convince MAS to lend us additional squadrons. They feel like they've committed too many resources already. That means we'll have to take out all 3 batteries ourselves. It's unfortunate, yes. But we wouldn't be here if I didn't believe you could do it. We've also given you a call sign, Renegade, to help coordinate our movements during the attack. Once those batteries are destroyed, you board the key and bring Delgado to justice. You won't come quietly. You do what you have to do. I knew we could count on your support. Well, this is it. After years of planning, it all comes down to this moment. All my hopes and my best wishes go with you. Good luck. Teď mě ale nefachali lasery, nevím proč. Tak jo, jdeme na to. Karmínovka čeká. Tak, semka přesunem veškerý bordel. Hlavně zdroje, že jo, ty jsou těžký, jak cip. 200 kg dolů. Příslušenství. Jak jinak, batohy, přilby. To je ta největší váha. A oděvy, no, ani tak moc ne, ale obleky tady. Hop. A pak už jen zbraně, no. Ale je zajímavá. To 299, takže jo. Je to v podstatě to samý. ...49 laserová. Tak. Super, aspoň něco. Free and clear. Hurá na Krix. Tak, štíty, všechno dobrý. Teď to bude bolet. Proč mi nestřílej lasery? Obecně nefachají lasery, proč? Zbraná baterie alfa.
Proč nestřílej moje baterie? Pár. Aha, počkej, já už vím, kde je asi chyba. Já je mám blbě přiřazený. Dá se to nějak to? Já mám teď všechno jakoby asi to. Takhle, zkusíme loď. Já teď upravovat nemůžu, no. Ne, jsou to ony. Tak proč nefungujou? Já nevím, prostě někdy ty automatiky nestřílej, nevím proč. Co tomu hrabe? Plovo části lodi. Obraná baterie beta. Prvně lodě. Prvně lodě.
Štíty se mi nějak nedobíjejí. Aha, protože je mám takhle stažený. Jo, už to jde trochu. 58. Tak, kredity a teď můžu v klídku skákat. Ale, tak. A nevím, proč mi najdou primární zbraně. Ale co to je zase za ptákoviny? Zapoj se do bitvy o key. Budiš. Flagship as we speak. I wouldn't expect backup anytime soon. Gives me plenty of time to blow your ships out of the void. All right, fleet. Triple share to whoever takes the traitor down. All ships, defensive formations. You're mine. We've blown out their ground line. Osmičky, no. Já nevím, jako prostě ty primární zbraně, co s tím, jako co tomu hrabe. Štíty držej ještě nějakou chvíli, jo, ale...
Naloď se na key. Proč nalodit? Mají to zničit. Obraná baterie gamma ještě, jo. Tři. 2. 3. 3. To je nejbližší asi. Tohle dělal ve Frontieru asi hodinu, jo. Že mě prostě zajímá, proč nejdou tady ty primární automatický lasery. Nevím, jako v čem je problém. Je pravda, že mám úplně stejně pojmenovaný pár jako to. Jako tyhle ty kanóny. Ale prostě já nevím, no. Víš co, ono to má prostě automaticky bombit všechny kolem a nic se neděje. Ty kanóny prostě nestřílej, že jo. A to není poprvé, co se mi tohle stalo. Já nevím, jestli nemám třeba něco deaktivovaný, nebo... Zdravíčko Franku, právě ničíme Karminovou flotilu. Takže jako jde to no. Je to zajímavý. Akorát mi nestřílí hlavní zbraně, no, tak to není taková švanda, že musím prostě zabíjet jenom kanonama pomalejma, no. Nevím, proč mi ty automaticky nestřílej. Nějaký nápady? Sedm tisíc, 6900. To je všechno na stejno. Skoro teda. Ani nestihnu vybrat, jak valím rychle. Možná musíš mít ten perk, až teď ho mám a ty zbraně střílely celou dobu, hele. Přesně, mě už střílely kanony, prostě teď nejdou. Akorát je pravda, že jak teď střílím pravým, což teď to je to prostřední, jak to mám označený jako par. A mám tam jen těch 6, 1, 2, 3, 4, 6 čárek. Tak stejně mám označený i to levý. A já si myslím, že tam bylo dvojité V1. To je to, jak jsem vlastně tady ukazoval, jak se přepínají ty zbraně, tak mám pocit, že mám navolený teďka v oboje dvoje prostě jen tady tuhle zbraň, chápeš? Tím pádem mám... Jo, mám špatně navolenou zbraň, tady by mělo být dvojité V1. Úplně vlevo.
Takže teďka se nalodím a pokusím se to předělat. A pokud to půjde, tak je to škoda, no. Prostě s těma kanónama je to větší sranda. Já si myslím, že tady mají nějakýho jakoby loďaře, který prostě mi to zařídí, no. A nebo mě napadlo ještě něco jiného. Že vlastně já nutně nemusím být tady, že jo. Já si skočím do Narionu. Na svoji základnu. A tam si to předělám, že jo. Jde to, hele, koukám. A jestli jdem na nějakou finální bitvu, tak tam to fakt potřebuju, že jo, protože ty lodě jsou tam 40 a kanony jak bejk a nemůžu s tím střílet, to je děs. Takže upravit lodě. Aktualizace lodě, ne. Stavitel. Zbraně. Hele, V0 alfa. Je to tady? Tady je 300 alfa paprsek a tady je supresor. Tak v čem je problém? Proč je tady furt pár? Už tady má být. Zbraň, auto alfa turret. Tady je alfa paprsek a tady mám prostě konstrukci, všechno je v pořádku úplně. Jo, a i kdyby, tak na to nemusíš mít nutně to. Tady je prostě automatizované zbraňové systémy prostě dávají. To je jenom, že zvyšují damage, to nutně nemusíš mít vylepšený, že jo. Já nevím, takhle to vypadá, že je to v pořádku, tak je odeber a dej je znova, jo. Jo, jasný. Rozumím. Tak, vyloženě nepřiřazeno. A teď auto alfa turret. Boom. Třeba si to nespotřebovává nějak moc energie, jo, ale... Jo, a je tady pár EM, tak mě řekni jako. Když je takhle jako odeberu a dám je tam znova, tak zbytečně za to zaplatím, že jo, to je blbost. Auto. Tady je alfa a tady vzadu je auto. Naprosto v pořádku. To, že tady mám ten modul, ten by tomu neměl vadit, že jo, té střelbě. Tady jsou minimálně ještě ty zadní, který můžou střílet všude kolem, že jo. Takže V0 je prostě auto alfa turret. Tady je. Tak dám třeba fulminátor sem. Ne, to je blbost, to nemůžu dát.
Tam alfa paprsek. Tady fulminátora, equip 54. Sally, zdravíčko, vítej na streamu na Pařánským ráji. pařanskýráj.cz. Ale tak zkusím teda jumpnout znovu. Na místo dění. Legacy N, dostaňte se do operačního centra. Hop, skok. To vypne trofeje. Jaký trofeje myslíš? A co je to za mod, když s někým mluvíš a tam vidíš odpověď? To není mod, to je schopnost tvý postavy. Ne, s tím achievementy normálně fungujou, úplně v pohodě. Koukej, normálně tady mám dneska the best there is. Tady mám hotový 22 hotových, tady mi ještě něco málinko zbývá, 5 skrytých, takže... Neboj se, čeština není jakoby něco, co ti může ty. Když dáš příkazový řádek a budeš cheatovat, tak tam hrozí, že to nedostaneš. Starfield 045CZ. Jo, ano, myslím, že to je teďka nejnovější. Tu mám, myslím, zrovna nainstalovanou. Počkat, tady je co? Přepadovka? Jo, já jsem vlastně na té stanici ty Karminovky, no. Jo, to je ostrý, ta 32, hele, jak zařvala úplně rychle. To je hustá zbraň toto. Ne, nebudu odmykat nic, ani náhodou, dej to pryč. Tak šéfová mi asi teď už nic neopraví, no. Zdá se. Počkej, neměl jsem jít na Vigilance? Jo, já jsem se měl dostat do operačního centra, co dělám tady? Tak znovu a lépe, hele. Lko. R. Klíč. Počkej, jestli není myšlený operační centrum jako tady. Jo, aha, je asi. OK. Takže jdeme. Dokovací přístav, bla bla bla. Jo, já jsem přišel tadma, OK. Nepřístupný. Moment, jsem trošku zmatený. Já tady nemám co dělat, že jo? Aha, dobrý. OK. V pořádku. Jen jsem se malinko ztratil. Hello everyone, I'm Gail Dunnigan of SSNN, and this is Galactalk. My guest tonight is one of the most notorious criminals in the settled systems. His ruthlessness and desire for wealth has landed him squarely at the top. Neuvlně ty zbraně reaktor, no to jsem si taky myslel. Jako jo, ty nemůžeš mít třeba zase hodně motorů.
Že ti to řekne, že to prostě ten reaktor neutáhne, že jo. Good evening, Mr. Criggs. Good evening, Gale. Thank you for accepting my invitation. Yes, well, being blindfolded and then Graf jumped to what appears to be an abandoned mining facility isn't exactly what I call an invitation. A tady je sklo. I'm sure you're not surprised that your request for an interview would come with some very specific conditions. Frankly, I was a bit surprised to receive any type of response at all. Would you mind telling me why you decided to do this interview? Because there comes a time in every pirate's life where they have to make an extremely important decision. Do they take a leap and become one of the most legendary pirates in history? Or do they simply sputter on, subsisting on freighters and deep space privateers? A počkám, až dokecaj. Pak vlezu do toho počítače. That Jasper Criggs is moving on to bigger and better things in his life. That's spot on, Gale. That's exactly why you're here. Interesting. Well then, would you mind sharing with us exactly what your particular leap entails? In due time. There's no rush. In fact, I'd say we have at least 12 hours before the authorities trace this broadcast. Plenty of time to discuss. Povím hned tu zbraň, jak dokecaj. Oh, all right then. Perhaps the best place to start this interview would be at the beginning of your career. Please, proceed. Tu zbraň dostaneš právě, že teďka ke konci, jak jsem, no ty jsi tady nebyl asi, jak jsem vyzvedával, jak to říct, ty kredity, které byly uvíznutý, no prostě na konci téhle dějové linky, tečka. Ty kredity, co byly uvíznutý v tom mraku, té elektrické bouře ve vesmíru, tam, kde jsme to vyzvedávali, tak vlastně ten hlavní záporák, nakonec jsme zjistili, že ho zradili, že jo, tady nějaká šéfová, on tam umřel a to byla jeho zbraň tohle, že jo. Ale ta je ostrá, no, jako. Ta je hodně ostrá. Astrea, vzdálené ovládání. Tak, žádný signál. Dálkové ovládání všech dveří, otevřít. Tak, to je přesně ončo. To potřebujeme. A teď já bych mohl jít i vrchem, ne? To bylo zavřený. Jako šlo by to, no. To je jedno, kudy půjdu. Důležitý je, že se tam dostanu. To nemusím ani takhle přebíjet, jo. Prostě ono to má 150 nábojů v zásobníku, jo. To je... Dobře, no. Tak ten dostal pěkně bídu, chlapec. Jsme mu to vysvětlili, jak to je. Všichni obchodníci, no. Nějaký kredity z nich taky jsou, takže dobrý. Skřínka na zbraně prázdná, ale tady si něco poberu z těch jejich shopů. Jako jo, ono ve výsledku to tady můžete vyčořit pořádně, že jo, ale já nevím, proč bych to asi tak nějak jako teď dělal. Tohle jsem vybral, že jo. Dobrý, pokračujeme dál. Čuky, je někdo doma? Je to žrout nábojů? Ani ne, hele. Ono ve výsledku... Ty náboje, který rychle do nich vystřílíš, tak... S jinou zbraní musíš dávkovat, nesmíš to vyloženě držet úplně, že jo? Kde ty ses tady vzal? To je pravda,